Good morning, everybody, ladies and gentlemen, ministers, ambassadors, distinguished guests. It's my pleasure to welcome you at the Aspen Annual Conference. A year ago, I was here as a mere guest. This year, I'm part of the Aspen family. It feels great to be here again. And many things happened in that last year. And there is one that stands out, and that's the result of the US elections. I was in the United States when it happened. I had to learn the new word, trifecta. The American people spoke decisively, and now we are all in waiting what's going to happen next. But there is one thing that can be said is slightly upsetting. But it's not upsetting for us. It's upsetting for Kremlin, it's upsetting for Tehran, it's upsetting for Pyongyang. And that upsetting thing is that the day of the elections was just a normal day in America. The message is that the Constitution, now being almost quarter a millennia old, works well, and democracy can bring change within the democratic means. And next year, Aspen will celebrate 75th anniversary.
And I can think about one more thing that can make Tehran, Moscow, and Pyongyang slightly upset. And that's the Western unity. Because they are violating our peace every day. Russia is an aggressor, and those who are helping. And we should not shy away from making them a little worried, because we will maintain our transatlantic unity at the occasion of celebration of 75 years of Aspen, and 1 year after the celebration of 75 years of NATO. With that said, I'd like to welcome here on the podium our founder. Without him, nothing will happen. And please, ladies and gentlemen, welcome Mr. Ivan Hodáč. Thank you very much. Thank you, Jakub, and welcome everybody. It's great to see you here again. It's the 13th annual conference of Aspen in these beautiful surroundings, is, I think, for the 5th time. Aspen has been founded, for the ones who don't remember, in 2012, and in 2016 we became Aspen Central Europe. That means that we are operating and we are active not only in the Czech Republic, but also in other Central European countries, and especially in Poland. I think it's important to stress that we have opened very recently a new office in Poland. Aspen, as such, is standing for values of liberal democratic society. We have been defending these values and will continue. We defend also, and we try to build and strengthen the transatlantic relations, which are extremely important and which Jakub has mentioned. Obviously, we are working with young people through our young leaders program. So I'm not going to go through everything that Aspen is doing. We will continue doing it, I think, because of the latest developments, both in Europe and globally. It's important that Aspen even puts more stress on the values that we are standing for. We hope that you will be here with us. Now, the last thing I would like to do, or maybe I should do it at the beginning, I would like to thank and welcome our sponsors and partners, because without you, the conference will not be possible and Aspen would not exist. And I would like to also thank our team, our Aspen team, who has put this whole thing together, the whole conference together, and who has really done a great job. So welcome, enjoy the day, and thank you for being with us. Thank you. And now I will pass the floor to a true professional who has on her shoulders the burden of moderating the whole conference. And he's doing it for a long time and doing it very well. So, ladies and gentlemen, please welcome Michala Hergetova. Jakub, thank you. Thank you very much for having me here again. It's great to be part of another Aspen Annual Conference with the year 2024. So great to see you all here. Great to see you all who are with us remotely. And the main theme of this year is values and ethics. Are we ready for the future? I believe that the topic of values is becoming increasingly important. Conflicts in Ukraine and the Middle East are escalating rather than calming down, and recent elections in the Western world show that people are somehow seeking new, perhaps more assertive response and solutions compared to what we've been used to previously in the recent decades. So this morning we will focus on values, democracy, and how we can defend them. The morning session will be international, so will be held in English. In the afternoon, we'll build on last year's discussions and recent studies to explore ways to improve governance in Czech education, the role of small and micro enterprises, and the future of the Czech labor market. I hope you will again take part in our discussion, and we use Slido to connect us
again. So when you just look at the chair in front of you, you'll find a QR code. So it's very simple. You just scan the QR code and you get to Slido of our event, Aspen Annual 2024. And you may ask questions, and I'll be more than happy to ask them in your name here on the stage. And now we begin with our first topic, transatlantic and geopolitical challenges. Is Europe ready for the future? Important elections have taken place in Europe and America this year, and more are scheduled for the next one. The results so far show that people are afraid of the future, worried about their well-being, and looking for someone to tell them everything will be okay. What challenges does it present for leaders, for political leaders, and what implications does this have for the crucial transatlantic relations? That's a topic for our special guest. Let me welcome to the stage Jan Lipavský, Minister of Foreign Affairs of the Czech Republic. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, thank you for your kind introduction. It is always a pleasure to speak at events organized by Aspen Institute. Earlier this year, I had the opportunity to address the 12th anniversary of the Aspen Institute, Central Europe. Back then I spoke about the geopolitics and the pressing impact of Russia's war of aggression on European security. Today, I would like to revisit some of these critical issues in my opening remarks. First, I will discuss the outcome of the US presidential elections. I want to explore what the anticipated changes in the White House political direction may mean for Europe. And I will also address the steps Europe must take to ensure its security in the foreseeable future. I will highlight initiatives already undertaken by Czechia, and finally I will discuss populism and hybrid warfare, emphasizing why, if we are serious about security, we must not neglect the fundamental pillars of our democracies. So, a few days ago, the United States chose its leader for the next 4 years. The American people elected Donald Trump, a candidate committed to a peace through strength approach in global affairs. What can we expect? Well, the turbulent history of the 20th century, including 2 world wars, has firmly established the importance of transatlantic bond. In the darkest time, the United States has been Europe's closest ally. Regardless of who leads in the White House, our shared interests and values endure. The United States is and will remain Europeans' closest ally. As the main leader in NATO, it is our guarantor of security. In recent years, we have witnessed shifts in the geopolitical landscape and growing instability in the international environment. China's influence is rising, along with its ambitions to reshape the international order. The Kremlin is trying to dismantle the Euro-Atlantic structure by joining forces with Iran and Kim Jong-un's dictatorland. With North Korean boots already on European soil, the axis of evil has definitively revived. At this point, it is fair to say that Russian aggression is not only an assault on Ukraine anymore, not only on the West. It is an assault on the entire democratic world. We share core values with the United States, but even a brief look at the geopolitical map reminds us to set clear priorities. The United States will focus on containing China and protecting the Taiwan Strait. Meanwhile, Europe must concentrate on what is happening closer to home. If we want a strong commitment from the United States to help contain Russia,
we need to be ready to support them. This includes helping to address the challenges posed by China. As Europe, we should perceive the change of the leadership in the White House as an opportunity to take more responsibility for our own security. It is clear that the United States cannot continue policing the world on its own anymore. To ensure mutual advantage, security and prosperity, the transatlantic bond must be a two-way relationship, not a one-way one. Everywhere I go, I hear that the second Trump administration will push its allies to increase defense spending, and rightly so. Fair burden sharing is essential to boost Europe's readiness. Keep the United States engaged, ensure NATO's Article 5 remains ironclad, but fair burden sharing is the only first step. You see, Trump is a tough guy. He watches MMA. He respects those who step into the ring, those who don't shy away from the fight. Europe is not standing on the sidelines. We are in the arena. We are supporting Ukraine, facing threats and taking real steps to secure our future. If Europe wants respect from someone who values courage and resilience, then we need to keep proving that we are in this fight, that we are brave and determined, like a true competitor. We shouldn't back down. And we shouldn't wait for others to lead. Ladies and gentlemen, I always like this one quote from the very first speech delivered by President Eisenhower. I will paraphrase it. He said, "History doesn't trust people who are weak or afraid to protect freedom." Our freedom and security is our priority. It simply has to be. Ensuring security is essential for our societies to grow and prosper. It is a task for us politicians to be able to communicate these basics to the public. In Ukraine, a war is fought for the security of Europe. This is why supporting Ukraine against the Russian aggression is our core interest. As Czechia, we have taken responsibility for our own security. We act accordingly. We are part of the Euro-Atlantic community, actively shaping its future. Our government has increased defense spending to 2% GDP. In May, we hosted an informal NATO ministerial summit at the Chernin Palace. When it comes to our security, we are no longer just bystanders. Czechia has also launched its own ammunition initiative to help Ukraine obtain the supplies it needs. We are on track to deliver the promised 500,000 shells by the end of this year. Additionally, we have identified a substantial supply of artillery ammunition, which we can provide further funding if further funding is available. We have not bowed to Russian blackmail. Instead, we have taken decisive action. To date, we have enforced 15 rounds of sanctions against Russia. We freed ourselves from reliance on Russian gas. We will no longer be needing it. Today, in these days, we are also completing the TAL pipeline, a project that will fully supply us with oil from non-Russian sources. Each of these steps directly weakens Russia's ability to wage war. Our commitment goes beyond mere resistance. We are setting a standard to prevent dangerous precedents from regimes with aggressive ambitions. We stand for a war where borders are respected, not withdrawn by force. And we reject the false idea of appeasement. History has shown us where that leads. Instead, we stand strong in support of international systems based on the UN Charter and international law. Please make no mistake, Europe will not be intimidated. We will continue to stand up, to take action. This is our commitment, and we are ready to face whatever comes next. Ladies and gentlemen, a few final words.
Russia is waging a hybrid war against us, a war that is not fought by the missiles and guns, but whose effects are no less damaging. Hybrid warfare is a reality we must face. The Kremlin's ambition is to discourage us from supporting Ukraine, to undermine the unity of the European Union and NATO. The tactics are different. The ultimate goals are no different from those Russia pursues with conventional warfare. The strategy often involves targeting the single elements of our societies, the citizens themselves. By waging information war, Russia is abusing our democratic freedoms to promote authoritarian ideologies, to promote hatred. The Kremlin profits from divided societies. It feeds on them. The rhetoric of hatred is the very essence of the populist strategy. This is why populism goes hand in hand with Russian propaganda. Populism has become the Kremlin's outstretched hands, its useful idiot, working to erode our unity from within. We often hear populists say, look at Russia's power, don't provoke it. Look at China's rising influence, don't criticize it. Look at the BRICS. But there is a contradiction. The same voices are doing everything to stop us from building a strong, secure and confident Europe. They would have us cut back on military spending, avoiding taking responsibility for our own security, and therefore keep us vulnerable. We must not allow this. For that we have to work to do. We must stand up for the democratic world. Maintaining a strong transatlantic bond is essential, but we also need to invest in our own security. And finally, we must protect the democratic foundations of our societies. We need to engage with our citizens before the Kremlin does, so that everyone knows that the Russian world is not an alternative. It is a shadow that grows only where democracy falters. Ladies and gentlemen, let us make sure that light, not shadow, shapes Europe's future. Thank you very much. Jan Lipavsky, the Minister of Foreign Affairs, thank you very much. And it is also my pleasure to give the stage now to award-winning journalist with rich background in cybersecurity, geopolitics and criminology, author of a non-fiction book, Mafia, about the globalization of organized crime, and Black Market, about the cyber scene. Let me welcome here the rector of the Institute for Human Sciences in Vienna, Misha Glenny. Dobrý den, good morning. It's a great pleasure to be here at the Aspen Conference. Thank you very much for the invitation, but let me go straight on to my remarks. Playing the young teenager, Dorothy Gale, Judy Garland spoke one of Hollywood's most memorable lines when she realized she had landed at the start of the yellow brick road, situated in a new, magical, but very unpredictable land. Toto, she addresses her pet Schnauzer dog, I have a feeling we're not in Kansas anymore. In other words, she has left the normal world behind. Well, friends, there's no question in my mind, last Wednesday morning, we entered a different world. Maybe not forever, but for 4 whole years at the very least. Like Dorothy, we have traveled over the rainbow, and we have only the vaguest idea what awaits us in this new land. In the film, The Wizard of Oz, everything works out well in the end, despite some dark threats along the way. It's a Hollywood movie, after all. But in our land of Oz, things are looking much less certain. Let's start with a country where right-wing populists scored an early major victory, the United Kingdom.
Brexit is likely to go down as perhaps the most damaging self-inflicted wound ever undertaken on an advanced industrial state. Some leading Brexiters orchestrated this as a way of furthering their own political or financial interests. Some because of lost dreams of empire. Some because they thought it would limit immigration into the country. In fact, the opposite has happened. Some on the left believed this would deliver a fatal blow to neoliberalism, and some were caught up in wacky conspiracy theories propagated on social media channels, and in the case of the United Kingdom, some of the mainstream media as well. What joined them together was the idea that Brexit would restore the sovereignty of the United Kingdom. The bitter experience of a hugely expensive disengagement from 40 years of regulatory alignment should have taught Brexiters by now of the illusion of their dreams. Some have clearly seen the light, as polls now register consistently that over 65% of Britons consider Brexit to have been a mistake. But such is the irrational world of British politics these days that Sir Keir Starmer, the Prime Minister, and his government are terrified of ever mentioning any reform of the Brexit agreement, despite his overwhelming parliamentary majority. Once Donald Trump, during his first term, announced his first set of tariffs, followed up by Joe Biden's Inflation Reduction Act and the CHIPS legislation, the EU had little choice but to respond by increasing subsidies for its own industries. The war that has broken out over electric vehicles has further exacerbated this rush towards protectionism. The financial might of the US, the EU, and China means they are still in the game. But Britain, squeezed between all three, now faces a choice. Either it returns as a supplicant to the EU with its tail between its legs, prepared to give up all those special derogations it once enjoyed, or it signs a free trade deal with Trump's America. During his last administration, the president-elect made it crystal clear to London, you want a trade deal? Then you have to let American health corporates chew up your national health service, and we want unfettered access to your market with our hormone-driven agricultural produce. Outside the European Union, Britain simply doesn't possess the financial firepower required to compete with any of the big three. But this is no time for the European Union to feel smug about the UK. Germany is suffering from a political and economic crisis that is unprecedented since the Second World War. If Donald Trump carries out his threat to impose 10 or 20% tariffs on EU imports, this will deepen the German crisis, especially since Germany's two largest export markets for its car manufacturers are China and the US. On top of this, we now have German elections to contend with after the collapse of Germany's most dysfunctional post-war coalition. Europe is thus facing severe external pressures on the trade front, but it's also likely to face a significant challenge in the area of security. With the early appointment of Marco Rubio, some worrying social media messages from Donald Trump Jr., and a steadily weakening position of its forces on the front line, Ukraine's future is looking uncertain. We must face this fact and respond. NATO's future also could be uncertain, who knows? People will point out, fairly I add, that Donald Trump's bark was worse than his bite during his first term in power. And with regard to NATO, one might even argue that he encouraged Europe to take more responsibility for its own security by demanding an increase in European spending for the alliance. But in other areas, he inflicted serious damage on the world, notably his decision to pull out of the JCPOA, the Iran nuclear deal. But although nobody really knows what Trump's policy from January of next year is likely to be, there is already evidence that he is surrounding himself with less experienced political actors driven by some of the more
extreme ideas which the president has been flirting with over several years. Don't bank on him being pragmatic in power. The safer money is on him looking for revenge and applying international pressure to those he doesn't like, whether they are allies of the US or not. Of course, he won't have everything his own way. The Middle East is not the same Middle East that he left when in office. Although his power is virtually unchallenged in Saudi Arabia, Mohammed bin Salman is fully aware that developing the relationship with Israel, which Jared Kushner and Trump embraced in the first term, is now impossible. Even MBS feels the pressure as an Arab of what Israel has done in Gaza, and of course, earlier in this week, he declared it to be a genocide. His government has even been involved in tentative talks with Tehran. And then there is China. The tech war is fully underway. Both sides hold some major cards. The United States, and this is generally a bipartisan policy, has successfully prevented the export of 3-nanometer microchips to China, and China has yet to develop the technology to compete with the most advanced chips. On the other hand, China dominates the processing of many of the 51 raw materials that the US Geological Survey deems critical. This is particularly important when it comes to the key component for batteries, lithium, as well as certain rare earth metals such as neodymium, vital for the magnets which power much of our green energy technologies. So what does Europe do to meet the challenges of what looks increasingly like a dog-eat-dog world? Rationally, it would need to A, expand into the Western Balkans sooner rather than later, B, start the process of investing its defensive capability and integrating its military capacity, C, unify its capital markets ASAP, and D, listen to what Mario Draghi has been saying. None of this is likely to happen, but it could. And because the EU is likely to dither and hesitate in the face of these threats, this opens the opportunity for Viktor Orban and his neighboring acolytes to strengthen their position within the EU. Brexit made it clear, even to some of the more extreme populists, that leaving the EU is not in their interests. Instead, the plan is not to reform the EU, the plan is to reform the EU politically while retaining the single market for goods and, where possible, services. Andrej Babiš is likely to win here in Czechia next year, joining his erstwhile compatriot Roberto Fico and Orban. It's also possible that Herbert Kickl might yet lead Austria's next government. The AfD is likely to come in as the second largest party in Germany's forthcoming elections, and Marine Le Pen is odds-on favourite at the moment to be France's next president. Triumphant though they will be, the populists are going to face the same problem as the centrists: demographic crisis, collapse of the social welfare system, chronic labour shortages coupled with a refusal to accept migration, climate change, and the list goes on. Do they have the answers? Well, if the munchkins of Brexit land, May, Johnson, Truss, Sunak and the rest are anything to go by, they live in a world of fantasy politics. But I must confess I have a positive word to finish about one of Europe's most controversial politicians, Viktor Orban. He has developed a much more strategic vision than anyone else in Europe. I don't happen to share it with him, but you have to credit him with possessing remarkable political skills and intuition. He maintains the warmest relations with Trump and his crew, but also cultivates a close friendship with China. He is acting as the aircraft carrier for Chinese electric vehicles in the EU. BYD is building a big factory near Szeged, and the Chinese will also be manufacturing its batteries in Hungary. My own suspicion, Orban has dreams of grandeur. I think he would like to be the man
who brings Xi Jinping and Trump together in the hope of a golden age of autocracy. I wouldn't put it past him. After all, we are now in Oz, a land where anything but anything can happen. Thank you very much. Misha Glenny, thank you very much for taking us to the land of Oz. But as Misha mentioned, if we stay or remain faithful to the spirit of the story, everything works out well at the end. So let's hope for that. And we'll definitely discuss under what circumstances it may come out well. But before that, we promised you a special guest. And this one really is special. Media call her Variety Princess, but she is also a poet. A young lady who wanted to become primary school teacher, then changed the course of her career and started pursuing a degree in public administration. But the Russian invasion put all her plans and dreams on hold. She immediately enlisted in the army, was seriously wounded, but came back to the war just a few months after. Now, again, platoon commander of the Armed Forces of Ukraine and an author of Ornaments of Fate and Toward Death books, accepted the invitation to be here with us today. So welcome here, Oksana Rubaniak. With Oksana, I also invite Lenka Výchová, the interpreter from Ukrainian to Czech. English will be in your headsets. Also, for those of you who speak only English, I recommend to have headsets ready. And we are bringing some. Welcome, Oksana Rubaniak. Я щиро рада бути тут і присутня з вами. Вітаю, шановні гості, дякую організаторам за запрошення. Дякую, що ви приймаєте Україну в себе і мене як представника України на цьому заході. Dobrý den, moc děkuji za to a jsem velmi šťastná, že mohu být mezi váma. Děkuji organizátorům za to, že jsem byla pozvána na tuto úžasnou akci a rovněž vám chci poděkovat za to, že přijímáte Ukrajinu a že ji podporujete i v mé osobě. У мене немає підготовленої виступу, у мене немає підготовленої доповіді. Проте в кожному з українців існує тільки одне, і що я сьогодні хочу вам донести. В нашому серці існує вже понад 10 років, понад століття одне слово – боротьба. Já jsem si nepřipravila speciální vstup, nemám nic napsaného, ale chci vám říct jenom velmi krátce, že každý Ukrajinec vlastně už 10 let přemýšlí pouze nad jednou věcí, jedním slovem. A to slovo je vlastně ne válka, ale boj. Наш український поет Іван Франко казав, боротися значить жити. Зараз в Україні триває боротьба не просто на існування, а на життя. І доки я говорю ці слова, кожної хвилини в Україні гине хтось із воїнів, хтось із цивільних, тому що жертвами є не тільки військовослужбовці Збройних сил України, не тільки представники інших країн, які долучилися до лав наших сил оборони, але й також цивільні люди, такі само, як кожен з вас, хто на мене зараз дивиться, і кожного дня вони гинуть через агресію Росії. Ukrajinský básník Ivan Franko kdysi říkal, že boj je vlastně život a u nás to vlastně odpovídá pravdě. Každou chvíli během i mého výstupu tady, během toho času, který já strávím s vámi na Ukrajině, umírá spousta lidí. Nejsou to pouze vojáci, mí přátelé, ale jsou to také civilisté, lidé, kteří vypadají přesně jako vy. Коли почалося повномасштабне вторгнення, мені справді було 19 років, і про військо я ніколи не думала, як і не думали мільйони українців, які стали того дня на боротьбу, коли Росія напала на нас. Když začala invaze ruské armády na Ukrajinu, mě bylo teprve 19 let a já jsem do té doby vůbec nikdy nepřemýšlela o armádě jako takové. Я не знала, ким я буду в війську, не знала, що я робитиму, проте я хотіла бути до боротьби. І тоді вступила в одну з бригад
наших Збройних сил України, де стала кулеметницею. Я зі своїм зростом 155 сантиметрів стала представником Збройних сил України і стала солдатом кулеметного взводу. Tehdy mi bylo jasné, že musím vstoupit do armády i já. Vůbec jsem netušila, co budu dělat, ale rozhodla jsem se teda vstoupit do armády. Přijali mě do jedné brigády a vlastně udělili mi místo kulemetčice. Takže já se svým vzrůstem 155 cm jsem se stala kulometčicí. Мені було так страшно і важко, як і моїм побратимам, проте в жодному з нас не було сумнівів, що нам не потрібно виконувати свою роботу і захищати країну, не тільки свою, але також і Європу, тому що Україна наразі є тим форпостом, є тою обороною для всіх інших західних країн, і як сьогодні було озвучено, так само і для демократії. Tehdy jsem se bála a měla jsem strach stejný, jaký strach měli i mý kamarádi muži, ale nikdy jsme neměli pochybnosti o tom, že bojovat přeci jenom musíme a že budeme bojovat nejenom za svoji zemi, za Ukrajinu, ale vlastně byli jsme si vědomí toho, že Ukrajina je vlastně tím štítem Evropy. Зараз я є командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Ми існуємо завдяки забезпеченню Збройних сил України і завдяки допомозі цивільних людей, і також допомозі вашої. Я щиро вдячна кожному, хто допомагає тим чи іншим чином війську, цивільному населенню України, за те, що ви їх приймаєте в себе як біженців, як людей, які втратили свої домівки, які втратили свою сім'ю, але оселилися у вас в країні, і ви є для них прихистком, ви є для них домом наразі, допоки в моєму домі іде війна. V dnešní době já velím vlastně četě dronovodů a my existujeme kvůli vlastně tím způsobem, že nám pomáhá jak teda ukrajinský stát, tak i civilisté, dobrovolníci, kteří nám dodávají spoustu věcí. A vám bych chtěla poděkovat jak za vaši pomoc ukrajinské armádě, tak i za to, že jste přijali spoustu našich občanů na svém území a vlastně zajistili jste jim klid a v té době, kdy my musíme ještě bojovat. Я щиро дякую за те, що ви є нашим союзником у цій боротьбі. В Росії дуже багато помічників і ті країни, які допомагають їй матеріальними засобами, забезпеченнями, зброєю, людьми, адже зараз з нами воюють не тільки представники Російської Федерації, а й інших країн. Можливо, ви бачили, що в Україну направили свої війська з Кореї, але в нас також багато і представників з різних країн, в тому числі і вашої, і ці люди надзвичайно відважні, надзвичайно мужні, такі самі, як і українці, і в нас одна з ними ціль, в нас одна з ними мета – це приблизити перемогу і забезпечити мир в моїй країні, і також в кожній з ваших. Takže chtěla bych vlastně říct, že Ruská federace, která bojuje s Ukrajinou, má své spojence. Já vám chci poděkovat za to, že vás můžu nazvat svými spojenci, protože Ruská federace má rovněž velmi silné spojence. Jistě jste si všimli, všichni určitě dobře víte, že vlastně už byli zapojeni do bojů i vojáci Severní Koreji a proto bych vám chtěla poděkovat za tu pomoc a ještě i zdůraznit, že samozřejmě, že v ukrajinské armádě, ve zbrojných silách Ukrajiny jsou i příslušníci vašich zemí, kteří bojují také velmi chrabře po našem boku a jsou si vědomí z toho, čeho jsme si vědomí i my, že chráníme nejenom Ukrajinu, ale vlastně i Evropu. Наша боротьба триває, і доки я говорю ці слова, вона також продовжується. Мільйони українців і представників інших країн захищають Європу, захищають світ від агресії, від жертв, від смертей, які зараз тривають на території України. І я надіюся, як наша боротьба триває там, так само і ваша підтримка буде тривати, допоки ми не закінчимо цю боротьбу, допоки ми не закінчимо цю війну. Дякую.
A také bych chtěla říct, že vlastně v té době, kdy naši vojáci brání Ukrajinu a nejenom Ukrajinu a za pomocí i občanů vašich zemí, tak vlastně tím chci říct, že my neustaneme v této válce a že doufáme, že i vy neustanete v té pomoci nám, za což vám všem velmi děkuji. Дякую. Oksana Rubaniak, thank you very much. Important to see that those are people like us. I think that was a great kickoff for our next discussion. We got plenty of information, we know where we stand, and we should know what to do next. And that's exactly what we will talk about at the first panel of today, Innovation in Defense, Capabilities for Space and Cyberspace. This panel is based on Aspen Institute CE and Daniel Kostoval research or study. Daniel Kostoval is from Prague Center for Transatlantic Relations. So let us start with a video summing up their conclusions. Jsme v éře mezistátních konfliktů na strategické úrovni. Hlavní hrozbou je mocenské soupeření a vojenské konflikty velkého rozsahu a intenzity. Multipolární svět bude příštích 20 let přinášet řadu střetů. Mocnosti jako Rusko, Čína či Írán chtějí změnit globální poměry na úkor zemí západu. Obrana teritoria a suverenity je proto prioritou. Vedení obranné války proti technologicky vyspělému a průmyslově silnému protivníkovi vyžaduje silný obranný průmysl, který technologicky i kvantitativně zajistí potřeby armády. Země NATO a EU nejsou v tomto ohledu v dobré kondici. V důsledku nízkých obranných rozpočtů a ignorování potřeb pro obranu, teritoria a suverenity je obranný průmysl v zemích západu atrofovaný. Není schopen v potřebném čase vyrobit potřebné množství zbraňových systémů ani munice, ani obranné potřeby Ukrajiny. A obrana NATO vyžaduje mnohem více. Yes, there is clearly a new space race going on, and we can see that by the number of launches, the number of satellites, the number of services. Now, Europe is very well prepared for that in some sectors. Certainly, we have unique capabilities in Europe, as we demonstrate with our navigation program Galileo, the best in the world, or our Copernicus program, the most comprehensive Earth observation program that there is. And these are the result of four things: technological excellence, programmatic decision-making, political ambition, and of course, the appropriate financing. So certainly, if these things remain together, Europe will have a great place in the future of space race. Největší výzvou současnosti, které čelí naše armáda, ale nejenom ta naše, ale i ty velké, jako například americká, britská nebo francouzská, je opravdu integrace nových technologií do vojenských schopností. Dnešní technologický vývoj je natolik rychlý, že vlastně na něj nemůžeme ani aplikovat současné tradiční akviziční postupy a vlastně rychlá adopce nových technologií do vojenských schopností je i jedno z témat, které velmi intenzivně řešíme v rámci aliančního akcelerátoru Diana. Dialog se soukromým sektorem mimo tradiční obranný průmysl je absolutně klíčový. To se týká i kosmického průmyslu, kde Česká republika jednoznačně navazuje na svoji dlouhou a tradiční historii leteckého průmyslu a rozhodně má místo na světové mapě. Ve vesmíru se Česká republika rozhodně nestratí. Investiční společnost Rokovej se rozhodla rozšířit své portfolio investic do oblasti obranného průmyslu s tím, že v červnu letošního roku akvírovala společnost URC Systems, brněnskou firmu zabývající se elektronickým bojem. Cílem Rokovej je posílit pozici URC jako lídra středoevropského trhu
a podpořit internacionalizaci v rámci NATO zemí a případně i dalších zemí mimo Evropskou unii. Je velkou výzvou nastartovat inovační a výrobní schopnosti obranného průmyslu. Máme 7 let. Neobejde se to bez jasných cílů, politik a financování ze strany vlád, ani bez financování od komerčních bank. Politiky na úrovni státu a EU musí koherentním způsobem prioritizovat rozvoj obranného průmyslu, který je základem pro udržitelný rozvoj států a společností. Je třeba ctít principy svobody podnikání a tržních sil a vyžadovat konkurenceschopnost. Podpora kosmického průmyslu v důsledku jeho pozitivního vnímání je inspirací pro přístup k obrannému průmyslu. Video by David Koštoval, and following the video highlighting the insufficient spending in Europe for our defense, it is crucial to acknowledge how our world is rapidly changing. NATO has expanded its focus to 2 more domains, now also addressing space and cyberspace, areas where modern conflicts evolve even more than ever before. As threats evolve, so do the strategies that NATO has to fulfill, but also evolve the strategies of our adversaries. So, how prepared is NATO for these challenges? What strategies do opposing forces employ, and how does Europe fare in comparison? Let's explore these questions with our panel of experts. Let me welcome here Air Chief Marshal the Lord Stuart Peach, former chair of the NATO Military Committee and former UK Chief of Defence Staff. Also, Jakub Landowski, Executive Director of Aspen Institute Centre Europe. He served as the ambassador and permanent representative of the Czech Republic to NATO. I also welcome Jan Lukačevič, space engineer and science communicator who works at the Prague Innovation Institute. He also served as a NATO 2030 Young Leader, external advisor to the Secretary General, focused on innovation and disruptive technologies. We also have Jerry Javornický here, a co-founder of Space Now that specializes in AI-powered satellite imagery products that track various activities on planet Earth. And Ben Crampton, Director for European Government Affairs in Microsoft with a 20-year career as a diplomat, worked for UK Foreign Office or the Organization for Security and Cooperation in Europe and the United Nations. Welcome, gentlemen. After what we've heard here, we were taken to a trip to the land of Oz. And we all hope we'll stay with everything coming out well, working out well. But when we look at nowadays situation, how has the war in Ukraine, Stuart, reshaped NATO's defense strategies, especially regarding readiness and adapting to the new threats that we see? Dobry den, and thank you for this invitation. Can I first of all pay tribute to the creativity of my friend, Ambassador Landowski, in inviting you to talk to us this morning. And thank you for your service, thank you for your bravery, and thank you to all Ukrainians who are fighting. And rather than give a speech, I think you have told us what we need to do. And I have one message for this conference. I have one message for our alliance, which has survived 75 years by adapting. Whatever we're doing, we have to do it faster. We have to do it quicker. We have to learn with and from our Ukrainian friends, and we have to change the way we adopt new capabilities. I work in small ways with UK companies starting up in space, and we're not fast enough. I work with other companies using data derived from space, expertise is on the panel, and we're not fast enough. We're in a data-driven world, but we still do everything sector by sector. We're in a world where you hear from the bravery of the front line how much has changed, and we still do everything by doctrine, by committee. NATO has 450 committees. We have to speed up. Now, I've been saying this for a long time, so I'm part of the problem. But equally, I know in this beautiful church,
You are a creative people. And data is data. Whether it's derived from space, I think a big sin in the military, and I was part of the military for 50 years, so I'm part of the sin, was neglecting electronic warfare. The country we're in today did not neglect electronic warfare, neither did our friends in Ukraine. And electronic warfare, the spectrum in which we operate, is vital. So in the innovation that we just heard from the video, we have to do more on electronic warfare, in which space fits, in which cyber fits. And we have a tendency in our way we organize ourselves in governments, in the military, to see everything as separate. Maritime, land, air, now space, now cyber. Actually, as our friends in Ukraine show us, it's integrated. We then need to bring small industries, good ideas, creative people into defense. And simply put, my life that I remember in the military is upside down. It is young people, Generation Z, who are the technologists, who are having the ideas. It has never been, ladies and gentlemen, the generals who create capabilities. It's the corporals, it's the soldiers, the sailors and the airmen who create capabilities. We need to unleash them through small companies, through innovation labs, through different ways, at speed, and then change the way we operate. It is a tall order for some. NATO can move at the speed of relevance. The ambassador and I have seen it. It can move quickly when it needs to, and it needs to move quickly now. There is no monopoly on good ideas, and the land of Oz may teach us that. The country I would add to the geopolitical list of concerns isn't just Russia and China, and I think, Misha, you brought that to life so well. It's also Iran. Iran is now a major supplier of Russian weaponry, not a small supplier. There's huge factories being built inside Russia. Those devices, those UAVs that you face on a daily basis are often stuffed with Western equipment despite 15 rounds of sanctions. Are often dual use is proliferating on the battlefield despite the sanctions. And we can't really stop it, nor can we stop, as the US National Security Advisor challenged China on a recent visit. And the Chinese response was, we export so much, we don't know where it all goes. But they do know what they're doing with the materials that we need for the wars we face now and in the future, and they are hoarding them. And so suddenly, and I'll stop here, but our whole definition of what constitutes defense, what constitutes national security, whether they're sitting in Czechia, the UK, or in NATO, has to be broader. We need a broader view. We have to embrace energy, climate, food security. We have to really make sure that space is enabled for the world we are in and the world we need to respond to, the threats we face. Not as esoteric projects launching occasionally, launching at the speed of which Elon Musk would be proud of. It's 100, I'll just close on one fun fact. I was responsible for space in the UK 20 years ago. It's now 100 times cheaper to put something in orbit than it was 20 years ago. Do we really take advantage of the technological edge we have, is my thought for this conference. I don't believe we are, I don't believe we do, and you have told us we have to do it quicker. Jan, are we taking the advantage of the world provides us with today when it comes to space and cyber from your very young point of view and the experience with working with NATO? What can we do to be faster? What are the strategies? What are the tactics that we are using? What role does AI play in NATO strategies? Hello from the Young Token here. I feel like these are the big words, but we're missing the components beneath, meaning we actually don't look into the processes, how to implement things. We don't look into the facts that we do have the
administration, we do have the departments, but they are severely understaffed. We don't have the subject or technical experts, and we are not able to even provide them with competitive salary. So when they are available, we are not able to attract them towards the public and military sector. When I connected, it sounds like we have loads of committees and people sitting in the offices, but no those who are doing the real job. So expecting different outcomes from the old rusty pipelines in terms of the way we design things, the way we require solutions, cannot provide us with different solutions. So I would go a few steps back and I would actually look into how we acquire technologies, how we support the smaller companies and academic teams, because there's plenty of different obstacles, and I'm in daily touch with small companies, startups, and spin-offs, and they often run into issues like, oh, we were founded 2 years ago, and this way we're not relevant for the military or for the Ministry of Defense or for any of the ministries. They just don't talk to us because we don't have the track of records, even though they possess the solution. So that's one thing to consider. And the other thing is, my experience in NATO was that very often generals and people in the political leadership lack the actual knowledge of what are the possibilities, what are the solutions we can use. And they are not really problem-driven, they are solution-driven. They really look into very specific solutions they want to acquire, even though that's the solution they learned about 15 years ago. So they're not looking to solve the problem, just to reach some goal. Yeah, in a sense that you better spend 5 months defining what specific machine gun do you want to take down a drone, the length of the weapon, the weight of the weapon, and so on, instead of asking the academia or the private companies, please provide us with a solution, any solution that can help us deal with the problem of taking down the drones. So we need to switch towards this mindset, to look more into the problem solving rather than solution, or problem definition rather than solution definition approach. I would ask probably Jerry how he sees it from his point of view. You work with them, you provide the modern technology, you work with data, AI. Are you fighting with this approach, not solving the problem, just wanting to reach some goal set probably, which is not really up to date anymore? Well, I'm going to start with a personal story that I would not be able to share just probably a year ago, right? So when the war started, we were approached by Ukrainian Ministry of Defense. And back then, you know, no one knew what's going to happen, right? Literally, this was first weeks into the war, and the whole Ukraine and indeed Russia was covered with clouds. And then Space now has some unique capabilities where we are able to task satellites that can see through the clouds and obviously detect changes and make sure that we collect everything from the commercial providers and provide it to somebody in need, right? So back then we made a swift decision, you know, and within weeks we were able to deliver a portal that would ingest every single provider that is available, that was willing to join this program, and provide it to the Ministry of Defense. Indeed, you know, people fighting for their lives, and the AI served, you know, for good, right? And when you think about it, you know, after a month or two, obviously, the support from, you know, NATO and obviously United States started to pick up. You know, they provided Ukraine what they needed. They provided them with, obviously, their satellite imagery, which is not commercial, but state-owned sensors. And then things were getting better. When I look back, obviously, it was massive effort. Everything stopped in space now for literally months. And then we have to work with things that we've never done before. Like, we were not a defense company, indeed. And when I look back, you know, 2 years into the conflict, you know, NATO or many of countries that are supposed to support Ukraine still don't have this kind of portal, right? Which just gives you an idea how slow and painful things are, right? Like, NATO doesn't have a capability where they would
be able to task commercial constellation, work with radar satellites, work with commercial Earth observation satellites in a very easy, meaningful way that would be sort of able to transfer anywhere where it's necessary, right? And then for me, it was a lesson learned indeed, but you know, commercial world, small startups have massive advantage over any military, any program that is being created by the government or by massive organization, right? We can do what we want, we can decide on our own, we can risk everything, and then deliver what is necessary, right? That's why it's going to be harder and harder for any of these organizations to stay relevant, right? I mean, the brutal force is still there, but with AI, and cyber and all these commercial activities, a lot of these institutions will simply be very outdated very, very soon. Thank you. Now I don't know, but probably Ben could add, because it was about the technology, about how fast it is possible to react when something happens. But from perspective of Microsoft, how do you see the nowadays situation? Are we using all the possibilities we have when it comes to cyber attacks, for example? Are we fast enough, or do we need to change it again to act really now? So and now I don't mean the normal cyber attacks like phishing ones, but the serious ones that are going there every day. So I'm not sure. Yes, it is working. Thank you. Thank you very much for the question. Thank you for inviting me. I think we're very honoured to be sponsoring the conference. So thank you for having me here. I mean, it's both a very broad and a very narrow question. I think I'd return to what Stuart was saying. I mean, the first thing to say is that cyber is defined as a new domain for defense. I think that's a wonderful thing. It's appropriate. It, of course, is the primary domain for hybrid operations at the moment, and that's a big issue that we're focusing on a great deal. At the same time, there's a risk in defining cyber separately, in as much as the digital underpinning of modern defense covers everything. So defining cyber separately potentially leads us into a trap where we think about it as a separate domain and neglect the fact that we need to think about digital underpinnings of all defense activities, not only within countries, but between countries too. So are we moving fast enough in that domain? The answer is definitely no. We have quite long processes. The kind of procurement issues that Stuart and Jan have talked about are the same in the digital domain. By the time procurement processes are finished, for cloud acquisition, for instance, for defense purposes, the technology has usually moved on. So there is a huge problem in terms of speed in the adoption of digital technology in general in defense, but I think a bigger problem in integration of digital technology in the defense domain. Now that requires both the fast-moving smaller companies that we've talked about. It also requires, and I would argue, obviously, from the perspective I'm sitting in now, the larger companies like Microsoft. We can provide that digital backbone that underpins everything. Because in order to function properly in a defense domain, you need both high-capacity, low-latency communications, and you need high-capacity data management systems. Essentially, that's only available in the cloud domain. The problem in cloud adoption in the defense domain is it gets bogged down in a discussion in sovereignty. And the problem in that discussion is the conflation of sovereignty and security. You can have security without sovereignty, as we do now in some respects in Ukraine. Ukraine's data is well publicized, has been migrated out of the country into the public cloud, where it is both more secure from cyber threats, but is essentially also immune from physical threats. So at the cost of sovereignty, you've gained security. So I think that issue, the political imperative needs to be greater to understand that there are trade-offs here. There is a necessity of thinking about digital technology in the defense domain as a distributed function. Distributed across the domains, but distributed between allies as well. When you speak about we, us, is it us as the Western world, as NATO,
or is it us as Europe? And I'm wondering how to change it. For example, we are criticized by Donald Trump mainly for not spending enough. Jakub, I think I may connect that with a question that came from the audience. In case of withdrawal of American support to Ukraine, is the Czech Republic or Europe ready to increase its support, such as sending troops? That goes to troops really, but are we ready? Are we technologically ready? Are we whatever? In everything, what do we have and what we miss? Well, thank you very much, and I will build up on what Sir Stu said and Ben Crampton and the others, because I couldn't agree more. The simple answer is, depending on the political will, yes. Will that be enough? No, not at all, because technologically there is no way we can really supply the critical technologies that Ukraine needs right now. And I think one of the reasons that haven't been mentioned so far, and I will do my speech in Aspen/NATO fashion, which is 3 minutes or you face the penalty of being time irrelevant, which means like not moving at all. The connection or relation between you and the risk. Because those two domains, and they are always the frontier domains that tell you a lot about yourself and the previous domains, they require to take risks, to be in them, to conquer them, and to place your footprints into them. And this risk was usually handled by state, and state is very risk averse. It usually not lets you to do the things the way you want, because there are processes inside. And in NASA, the failure rate was 125. By the way, there was 50 launches of space shuttles. 2 of them blew up, so perfect counting on NASA's part. But in private domain, you can blow many more rockets to smithereens now to get ahead of others. And it's very important to leave these things, because the businesses are not risk averse if the states don't push them to be. They can be really entrepreneurial, adventurous in trying to achieve the simple goal, and their reward is money and being part of the society that's secure to enjoy the profits. The other part is accepting and facing the reality. And in this sense, I was happy to hear that Europe is ready to be a contestant in the space race. But for example, the number of space launches from EU or European Space Agency tells a different story. It's comparable to Israel, which says a lot about Israel, but also a lot about us, a large conglomerate of countries that are not being able to match it. And it's not only about quantity, it is about quality. And I will say the name that might stir some emotions, Elon Musk. It's true that there is no one else in the world that possesses the technology of reusable rocket. Of course, he had to get there through taking risks, but he's there now, and it will be very hard to catch up without supplying finances. And it's not only our defense budgets, it's also allowing the institutional investors to invest and take risks in that area, and relieving the regulation and relieving the risks, and also the last thing, get materials, rare earth metals that this industry desperately needs. I think it was mentioned here many times, we are dependent on the private sector. It used to be the other way around. We were using the military technology for civil purposes, but now it's the other way around. Is it so? Is it dangerous? Are we able to change it, or is it not necessary to change it? I think all these things can come together if the urgency is there. The urgency is clear. And the other thing I would also say, knowing where we are, is we have a history of working together between my country, the UK, and Czechia in difficult times. And we're in difficult times now. And actually, I see nothing wrong with working with Czech companies in the spirit of Anglo-Czech history to work on electronic warfare. You have a huge respect in electronic warfare, on space, on exactly, as was said, about portals and using industry to show us how to speed up. And then in NATO, you can bless things that more than one ally can do together. This is never really discussed very much, but you can get little clubs of countries together, 3 or 4, to work for Ukraine. It's not going to resolve everything overnight, but when you play to your strengths and move countries who want to work together and then move industry in quickly
to show what they can do, then I think we can speed up. I am not despondent. I think there's a big opportunity here for the UK and Czechia to work together. Any comment? Because there's another question that reacts on what you said. Cyber war is a hidden conflict, but it requires a large amount of resources. How to ensure the public sentiment stays supportive so governments can keep funding? Because we'll get to that topic later on, about the politics and public acceptance of those topics. But is there any way, in your view, Ben? Thank you. I mean, I didn't really answer your question on cyber in the first session, so I'll take advantage to do so now. Just very quickly, I think one element of gaining public acceptance of and understanding for the seriousness of the hybrid threat is better and more rapid attribution. This is something that we in Microsoft do actually quite publicly and in quite a lot of detail. So we monitor about 1,500 what we call advanced persistent threats. The number consistently goes up, I should hardly add. Many of those are nation-state actors. Some of them are what we believe to be cyber mercenaries, so these are criminal groups that are... By the way, when we say state actors, why don't we name them? We do. So if you look at the Microsoft threat taxonomy, we go not only by state, but we go by institution. So we will describe specific threat actors as working for the SVR or the FSB or the GRU in the case of Russia. We attribute specific institutional affiliations of state actors in the case of China, in the case of Iran, and in the case of North Korea. So we have a threat taxonomy which you can look at, which describes in quite a lot of detail. And we have, when we attribute to a country and when we attribute to a particular institution, we have very, very high levels of confidence in our attribution. I think what we need to see more of, though, is a cooperation between companies like Microsoft and governments in order to make sure that that is a concerted attribution. And ideally, then you would then start talking about consequences. We've recently cooperated with the FBI in the US to take down a number of websites that were affiliated to a Russian threat actor itself, we believe, attached to the GRU. We've seized, so the United States government has seized a number of websites. I think we need to start thinking, the EU has recently passed a new set of sanctions against Russia in which hybrid and cyber threats are specifically mentioned as potential triggers for sanctions against individuals or the Russian state. And I think we also need to start thinking about things like asset seizures, to break down the business model. Because some of these, there's a continuum between, if you like, a classic cyber threat, which is espionage-driven, and information operations. The Iranians do this a lot, what we call hack and leak. Go into a system, grab the data, publish it immediately, and run an information operation off that hack and leak program. So there's a continuum between cyber and hybrid. They're not separate. They're parts of each other. And so by better understanding the cyber threat, we better understand the hybrid threat, we better understand the intent of the state actor. Thank you, Jakub. I just wanted to say something about the way ahead through the functional markets, and I see the market imperfections, and I'll give you an example. If you have a critical infrastructure and you want to have it really safe, you don't let the Chinese in because they are giving you a lower price for a reason of getting to your data. It's very simple. But the normal market is defenseless against this bid. So sometimes you have to justify to pay a higher price in this circle of trusted suppliers, but how to compensate in a market, because to pay a high price is not a good business decision. And then we need to think about it from a societal perspective. Businesses and your usage of them is part of the ecosystem that needs to be secure. So there is a certain small margin that the customers should be ready to pay to keep our supply chains clear of danger, because in cyberspace, everything is dangerous because it is imperfect. It's a human creation, it's full of artifacts. And we need to be really worried, and we need to persuade the publics that the best way to achieve competition on one side and development on the other is to be able to pay a little extra to keep our critical infrastructure secure.
Thank you. Jerry. I believe part of this sort of underestimating the cyber threat is the fact that we don't see people dying, right? Or normal people don't see the real threat unless you see a dead person behind it, right? So I happen to be a co-founder of a stealth startup that is doing black hat testing, and we performed over 300 penetration tests on anything from hospital, ministries, commercial companies, past 2 years, and there were only 5 companies, commercial companies, frankly, that we were not able to penetrate, right? So that is the level of the problem. And indeed, the worst thing we saw was in a hospital that I can't name, where our hacker would be able to change remotely the guests going into a patient at an IC unit, and then switch that so that the person would effectively die, and without anyone knowing, because he would just do a slight modification of what he was breathing at the time, right? So that is the level of the problem. Most of your records in the hospital are almost public or easily accessible. So whenever you go to a hospital, think about that every single thing that has been performed on you is probably available for some amount of money to be made public. And all these kind of things are eye-openers. It was certainly an eye-opener for me when I realized that this is happening. And going back to the sovereignty problem, again, when the war started, Ukraine, all their major systems, electronic systems, ministries, and every single, important wireframe was penetrated by Russia. It was part of that, initial preparation for taking over the country, right? So they had no sovereignty at that time. The only thing, and very logical, was, to remove that from the country, to put it into the cloud, secure it with, Google, Microsoft, Amazon, with all these companies, commercial companies, that could step up immediately that effort, right? So again, you can't lose the sovereignty when you don't have one, because your capabilities are sort of very, very small. I'm just thinking, are we only reactive or are we also proactive? I think we have been reactive and far too slow. There's been I've been sat in many meetings both in NATO and elsewhere, where there's a reluctance to say how bad things are until the attribution can be, I would say, made perfect. But sometimes you have to take a risk. And I think we're in that, this conversation reveals, in the spirit of the conference for ethics and values, we have to take a risk. And we have to tell people how real the threat is, at the same time without frightening them. It's tricky stuff. But again, we've been here before in history, and I think it's just a new domain, a new way. We have to make sure people understand there's a real threat now to our way of life. And I say that whichever audience I'm in, whether it's in Prague or in London or anywhere else, is a real threat to our way of life by everything you heard in the first panel. Jakub? Ben? Response to being on a back foot. Russia and China are both testing anti-satellite weapons in the last decades, successfully showing us what they can do. At the same time, Chinese nuclear buildup is putting big question tags on a strategic balance in the world. And the Russian, I would say, very ambiguous attempt to bring the question of nuclearization of the space domain had put us in doubt what's going to follow next. It was a big step. And we already know that the space treaty, for example, is one of the last standing vestiges of order in this domain that is always a global commons. So I need to open the question how we're going to respond in the future to this advancement of autocratic regimes in the space domain. The good news is that the rise of industry shifted the number of commercial space vessels into the favor of our fast-evolving economies. But there are other military means to achieve some effects in space domain that we really need to think through and respond to, because otherwise we will remain in the defensive. Jan, I think you wanted to react on that. We have the treaty. That's from 1967. But what does it
is the point of having such a contract or such a treaty when only one side is keeping with it? Well, it's good to keep it at first, but at the same time, it's perhaps the time to revise it in a sense, and I know that in the United Nations they are working on this constantly. I think the real issue, and I'll sort of answer the previous question regarding the action and reaction, is that we are comforted with our success. We're like okay with having the technological advantage rather than doing further to increase the advantage and to sort of leave, because I remember the discussions in NATO where very often like, China is catching up. And not, we should go further no matter what China or Russia is doing. So in this sense, I see it requires a lot more initiative from our side, what we want to achieve, how to hold up to our values and to defend our lifestyle and the way we live. And I see this more as a cultural thing. Because you mentioned that the people not willing to spend money on things that are not for certain, in a sense. And that's what needs to change in society as a whole, that we will be very much risk averse. We will do things that may be redundant or not as optimized and effective, but providing us with solutions that help us defend ourselves in very fragile situations. Because right now, a lot of things we do are so optimized that a single black swan can destroy the entire supply chains. And remember a couple of years back when there was this container ship stuck in Suez Canal, a single day induced $54 million losses, a single day, and it's been there for multiple weeks. So, and that's how we are not ready for future conflicts and for future black swans and elephants. And we probably don't even accept the fact that I don't know, destroying some satellite on the orbit can destroy the GPS signal we have. It totally destroys the whole business, the world business we have, because it stops. Yeah, space is absolutely getting more congested, both because China actually is trying to catch up, and they are really launching every 3 days nowadays. But at the same time, we do have still the competitive edge thanks to private companies, and the rise of satellites is very steep. And also the mentality behind what we launched there is very different, because we shifted more towards constellations rather than single-use satellites. And that means that we have a lot higher requirements regarding how we organize the space. So those are all the factors that affect how we approach the treaties we have had, because they were written in the times that nobody thought we will have constellation as big as we have right now, and when we still had hundreds of satellites in orbit. Nowadays it's tens of thousands. So. Thank you. Yeah, but also Ben wanted to react. So if... Come on, so Stuart, and then Ben, because I have a question for you as well. So here's the thought. So that discussion is very good. But that's where you use NATO to your advantage. That's where you use the convening authority of 32 nations to say, we've got to sort out this space treaty. That's where it works best. On the technology, we have to educate, work with young people to explain that not everything they see and hear is right, not everything they see and hear is accurate, and I think we've got a lot of work to do there. Not only with the young. Not only with the young, and certainly not, and I speak as a grandfather, and saying that my grandson is probably better at this stuff than me. But wherever we draw a boundary, going back to Misha's point, wherever we draw a boundary, those who wish to destroy our way of life, those who wish us harm, will exploit it. And we need to be really careful in this discussion about drawing yet more boundaries, because then we're creating more vulnerabilities. It would be great to hear the position of the private sector. Yeah, I mean, I think to a large extent, Jan already covered it. I mean, the question you posed is, are we being too reactive? And the question is, who do we mean by we? Because I think collectively, and coming back to the point we've all been talking about, there is a sort of lethargy and a caution in the way in which institutionally
we're responding to this, whether that's at a national level or a multilateral level. But if you look at the private sector, there is a huge degree of proactivity in identifying how to get ahead of threats in multiple domains. There's a huge plethora of companies. The interesting thing about it, and it's something you mentioned yourself, is that in this case we have consumer technology that is being adapted to military use rather than military technology that's being brought into the civilian sector. So there's an inversion of the way in which the relationship has worked in the past between defense and the private sector. And what has not happened is you haven't seen a change in the way in which governments or NATO deal with that wider constellation of private companies, including technology. There is no equivalent in NATO for discussion with technology companies. Explain me. It means they still deal only what's theirs, or they don't want to cooperate enough, or they are afraid, or what? There is a long-standing relationship between governments and what we call defense primes. These are the standard established defense contractors whose only clients are governments. But for most of the new technology companies, you're talking about consumer technology with a military application. These are companies that are consumer-facing. So the process of getting to understand procurement in a defense context is time-consuming, it's difficult, it's bureaucratic, and many of these companies just simply don't have the resources or time to do it. Microsoft does, but many companies do not. There are many questions about Ukraine and our support to it. So if, Jakub, you were still looking like you wanted to comment on this topic, but then I would go for those. What can an ordinary citizen do to encourage Europe to help Ukraine even more? We don't have politicians here, actually. I can do one thing, because the political discourse about defense expenditure, which must cover Ukraine, because it's much more efficient, responsible, and moral to defend in Ukraine rather than wait for the threat to come to you, is usually seen as a zero-sum game, like we will take the money from hospitals and schools, put it to defense. That's a wrong narrative. We can see countries like Poland that can marry growth with high military spending. But it depends on the society's, let's say, request from the governments what they should do. And here comes the trouble. I am really afraid that the new administration in Washington will listen to our words, but also see through our accountancy books. And I don't want my country to be a free rider in defense. We have been a free rider, black passenger for more than 20 years. Basically, from the moment we entered the alliance, we started to take the so-called peace dividend, at the time I hate the term, with both hands. This is very irresponsible, but the governments can only do that if the society allows them to, and is so short-sighted that it doesn't see that the true foundation of any society is not its economy and progress. It is the defense that creates a safe space for the economic activity and pursuit of happiness and whatnot. And this is a change of thinking, it's a change of paradigm, which any one of us can do. I was feeling like a small member of a very small group that thinks this way. I hope there is more of us every day, but the price we pay and price of our Ukrainian friends are paying in blood is tremendous. So we should move faster. Jan? Well, there are multiple ways what each one of us can do. First, get your hands on actual help. There are charities and various initiatives to really help and to show the support, both in practical and symbolical way. Second thing is to demand better explanation how the system works, because I've seen a recent unpublished study how people perceive the recent flood response of the government, and there's 61% who find a plausible narrative that the government could use the money on people better, but it used it on Ukraine. And it's all across the segments of our society, even the people on the stage. Plenty of them would say, oh, well, we spend the money elsewhere, so we couldn't help our own people. And
it's on each one of us to A, demand better explanation how the money is spent, and B, explain to people around ourselves, once we have the explanation, in our own terms, in our own words, in simple language, how this works. Because it's a lot more about the dialogue. It's less about the claims and public speeches. It's more about the hands-on work and seeing people like yourself and talking to them and explaining. Because you know what? I hate when we talk about values, because people outside this room don't understand them. And value, yeah. And like saying we support Ukraine because of values doesn't mean anything to people in Česká Ves who were flooded and they don't have homes. So, and it's gonna get worse with the climate change, and it's gonna, the fragile world and polycrisis, the Kostoval mentioned, will only incur more and more often. So we do have to work a lot better on explaining these things, and we do have to drop the big words and get things done and really look a lot lower than when we look right now when we talk about these things. Very important point. Thank you for that one. So, because we are nearly at the end, I would like to know from you, looking to the future, what do each of you see as the most urgent next step for NATO and its allies to build resilience in these rapidly evolving domains we were talking about? What is... We have to accept there's a real threat, and defending Ukraine is part of our collective security in Europe. We have to accept our responsibility, whether we're old like me or young like you, is to explain it better. I push back all the time, as my ambassador friend will hopefully agree, at the North Atlantic Council in asking generals and admirals to use plain language. We have to explain defense better in ways that people understand. We have to explain why collective security works. Maybe we should drop the term collective security and just say, you're stronger because you're in NATO. But then we have to make the case for defense in a way people understand and support. Instead of saying, it's very cynical in my country sometimes, I'm sorry, Ambassador, but they say things like, there's no votes in defense, therefore we're not interested in defense. Well, as they used to say, Russia's still interested in you. Thank you. Jakub. Of course, I agree, and I just add one more thing to it, because since we had so many conversations about the matching speeds of the military adaptation and political adaptation of NATO, which eventually will lead to the question of Ukrainian membership in NATO, I would like to say that your words should be matched by your credibility, which is done by your capabilities and deeds. And we need to find a matching speed of development inside NATO to both, because the idea of peace through strength is not foreign to my thinking. I think it worked in the 80s and brought a situation where, for example, intermediate rockets were expelled from the European theater, but it needed for Ronald Reagan to have the courage to persuade the populations inside the Western countries who were really against it, that they should deploy Pershing missiles. But the ultimate goal was de-escalation through bold statement of strength. Thank you. Jan. I feel like our current system doesn't yield the desired results. So the immediate step is to rethink the approach as a whole, in a sense how we cooperate, in a sense what are the pipelines we use, and if they are not obsolete, if we should build up new ones to cooperate better with the private sector, to create more effective public-private partnerships. I absolutely agree with, we have to explain the defense better per se, so don't leave up to the military-industrial complex guys who provide us with images of tanks, and so it seeps into studies like we need more heavy armor. No, we are not. We don't. We actually do need more effective technologies. We need to provide our militaries and civil society with dual-use solutions that build up our resilience. A tank is pointless when you use FPV drone for $200 and destroy it within a couple of seconds by a guy who trained a week with the FPV. So in that sense, we really need to rethink how we
approach defense as a whole. And that defense is also about creating more informed society and creating more uniform society in a sense that people in the society understand their role and they want to build it together rather than, oh, these are the defense guys, these are the big tech guys, these are the private companies guys, and we are the citizens. We need to learn that one not only in defense, it's everywhere. So how about the tech guys from the private sector? Look, I don't know how to fix NATO, but what you need to understand is NATO is the best thing that happened to us, at least in my time, right? And then just accepting that as a fact and accepting that NATO is the thing that is preventing Russia from, coming to Czech Republic if they decide to go through Ukraine, or if they unfortunately they're going to take over. Just accepting that fact and then supporting NATO as an organization, supporting the sort of narrative that NATO is sort of a defense organization indeed is what we should all do, and then just embrace that idea. Thank you, Jerry and Ben. So very quickly, resilience is a whole of society endeavor, and private companies are part of society. Companies want to make money, but that doesn't mean that we're not interested in the societal benefits of the products we offer. We want NATO to be stronger. We identify threat actors according to the hierarchy or the taxonomy that NATO uses. So we're in this together. I mean, we can provide digital services, companies can provide digital services to NATO, but I think one thing I would say, just narrowly in that digital domain, is there's been a lot of focus on interoperability of physical weaponry, but there has not been very much emphasis or thought about interoperability of digital systems across the alliance. It has to be thought about before countries start adopting sovereign clouds that turn out to be incompatible with each other. Thank you. Thank you, Ben Crampton, Jerry Javornický, Jan Lukačevič, Jakub Landowski, and Lord Stuart Peach. Thank you very much. And about your question, if the defense is only a man thing, definitely not. But unfortunately, even though we always try to invite ladies as well, they don't want to spend that much time on the stages. So I hope this will change, but believe me, in the next panels you'll see some. But for now, we have a 10 minutes break, so we continue, it's 12 minutes break. We continue at 10 to 11, and we'll continue with this topic. Just we'll focus on the democracy in Europe and North America. So meet you back here at 10 to 11. Thank you. Přidávám přes ten mikrofon.
Welcome back to Aspen Annual 2024. Aspen Annual Conference is ready to continue, so I would like to ask you to join us here. I know the break was very short, but actually you will have more of them, and the next one will be for a lunch. So there you will have a lot of time for networking and meeting with the others. But for now, I would like to invite you here in front of the stage so that we can continue. I know we already have some questions for the next panel because you're already asking about the role of new administration, the US administration, and its influence on democracy. So we'll be more than happy to receive more questions. But for now, I would like to ask you to move here because otherwise we wouldn't hear ourselves on the stage, even though it seems you are quite far from us. But as I can see, nobody can hear me in the back as there is a really lively discussion. So I need to ask my colleagues here to help me and meet you personally in the back of the room. This is when the company is too good. And then you don't want to miss anything. But definitely you will not miss anything when you'll be sitting down here in front of the stage. So take a coffee, take water, drink, or even anything yummy. You may take it with you and enjoy it while sitting and listening to some interesting information. But I would like to start and invite our special guests to the stage when it's so loud in the room. So now I ask all of you who are ready here to hide your ears. I also ask the sound master to cut it from the broadcasting because I'll use a stronger voice. Are you ready? Ladies and gentlemen, let me welcome you all here at Aspen Annual. I would like to continue with our next topic, which is the future of democracy in Europe and North America. And for that, I would like to invite you to take your seats so that we may continue with another panel discussion. Thank you very much. And sorry for all of you here who had to listen to it. You can imagine how it looks at home where I have 3 small boys. So,
I was once discussing it, actually, with a teacher of my boys, how difficult it is to calm down a classroom full of small kids. And I just told her, and imagine how difficult it is to calm down a room full of adults. You see? But I think now we are doing quite well because a big group is moving in the front. So I may start, and I will just believe that it will give us enough time for calming down the whole room. So I already welcomed you twice or 3 times back to Aspen Annual. I don't need to do that anymore. But we will now focus on what was already mentioned here, the future of democracy in Europe and North America with a focus on recent election results in both regions. As we see rising populism and increasing disinformation campaigns, we must consider the impact on democratic values and stability. Key elections, including potential early elections in Germany, will shape not only national policies, but also broader European direction. And with advancements in AI and the powerful influence of media, the way voters receive and process information is evolving, raising questions about transparency, neutrality, and even manipulation. And more we are going to discuss with our guests. So let me now ask to join me on the stage Benjamin Haddad, French Minister Delegate for Europe, attached to the Prime Minister and Minister for Europe and Foreign Affairs. Welcome. It's also my pleasure to welcome here His Excellence Matt Field, British Ambassador to the Czech Republic, who previously served in a number of overseas political and policy service, e.g. in Brussels. Vivian Schiller, renowned journalist and executive director of Aspen Digital. She held executive roles at some of the most respected media as the New York Times, NBC News, but also as global chair of news at Twitter. So she has both views. Let me welcome here Jacques Rupnik, Director of Research and Professor at Sciences Po, a famous French political scientist who was born in Prague, so he's fluent in Czech. We also have Matyáš Boháček, student researcher at Stanford University. His work focuses on combating deepfakes and is exploring how AI can undermine itself if it learns from its own creations. And Alexander Brown, Managing Director and President of Research and International Political Practices at SKDK. He creates communication campaigns based on research and analytics, worked e.g. on Joe Biden's campaign. So, welcome. And I start with the lady here, but I have the same question for every one of you. Should we be worried about democracy? Is any of you personally concerned about the future and the developments in the US and Europe? Vivian. Okay, hello everybody, thank you. Sorry, thank you thank you for having me. It's delightful to be here. I can keep my answer very short. Am I worried about democracy? Absolutely. Am I hopeless? Absolutely not. Great. I'll ask about hope later on, but is here anyone who is worried as well, but probably not that optimistic with the hope? Hopefully not. Okay, so what should we be afraid the most, or what is the thing that scares you? Jacques, if I may ask. Good morning, everybody. Am I worried? Well, if half of what I've heard in the American campaign comes true, there is reason to be worried. If the war in Ukraine is a war which also concerns a clash between a democracy and a dictatorship, then I am worried, given what I've heard about what may follow. And if I consider the boost the victory of Donald Trump in America gave to the European Trumpists, led by Viktor Orban,
Well, then I am worried. So I have also reasons not to despair, and therefore but I must keep it brief, you told us, so I will not go into that. But these are at least 3 reasons to be seriously concerned. And we'll definitely go more into detail. Matt. Again, it's been well put already. Are there reasons to be worried? Yes, absolutely. To elaborate a little bit on that, it does feel as though, I mean, the worry didn't start a week ago. I mean, the worry has been there for some time, not only because of the clear attack on European democracies through Ukraine, but also I think what we've experienced at home increasingly over recent years are attacks on democracies and what in democracies are critical infrastructure. So we tend to think about critical infrastructure in terms of the IT systems and so on, but in democracies, critical infrastructure includes independent media, the judiciary, and of course the election process itself. And there's been a sustained attack on those attempts to use our openness, our transparency against us. And that continues, and if anything, that is getting stronger. So there's more and more reason to be worried, but slightly channeling the spirit of Václav and Olga Havel in this building, this very special building, there are plenty of reasons to be optimistic, not least because I think we have many who are determined to fight for those same democratic values. We heard it from the foreign minister at the start of today. It's not just that democracy is worth fighting for, it's that there are people who are ready to do that. So another reason maybe to be slightly optimistic. Thank you. Matthias, obviously, a young generation, it's important how you perceive the situation, how you see the future. So how do you? Yeah, to your question, I am concerned about democracy. At the same time, I'm very optimistic that our generation is ready to take up the fight with all the challenges, starting from the attacks of democracy to climate change and many other things that are becoming more and more pressing every single day. I want to say that most of my friends and people that I talk to who are similar age like me, like I'm 20, are very much attuned to those things, and I think that they have a sense of agency. I think that while many other people, say that we're lazy or that we don't care, or we're always on social media. I mean, sure, we may be on social media quite a bit, but I do think that the sense of urgency and of the importance of these things is there. I think that Ukraine very much reminded us of the amazing things that we have here, and I think most of my peers are ready to fight for those. So I'm very optimistic. But yes, to your question, there are many reasons to be worried, and I think we have to discuss them and work on them every day. Thank you. As a representative of European politics, is democracy still a European priority? Is democracy? Yes, of course. And first, let me say, it feels so appropriate to be talking about democracy and freedom here in Prague, in this beautiful building. It's really quite remarkable under the authority of Václav Havel. I am worried because we see the assault within our democracies and outside of our democracies. But I share what was just said. We have a sense of agency, and we have to treat this as a wake-up call and act urgently. There's an internal and an external challenge. And I lived in the United States when President Trump was elected the first time. And to be honest, I think there was a sense of denial over the issues that he touched upon and that made him successful and that made it successful again. And if our liberal democracies are not able to deliver and also answer the needs of our populations, then we'll see the backlash on issues, if we're frank, of disindustrialization, the backlash against some of the free trade arrangements that we've had in the past, on, do our societies deliver on the economic well-being, on prosperity? Can they tackle global challenges like climate change? Can we control immigration? All of these issues, I think that us pro-Europeans in our societies need to have an answer to. And then you have the external challenge. And of course, it starts with the Russian aggression on Ukraine. When you see North Korean troops being deployed today
against Ukrainians, when you see Iranian drones and missiles being used against Ukrainian cities, you understand that this is not a local conflict. This is a broader assault against European democracies and against the global assault against democracies in general. So of course it touches first and foremost our own security as Europeans. And this is what, you know, when you look at what happened, the US election, the only answer we can have is that we need to take ownership for our fate, for our security, invest and cooperate together as Europeans, and be able to defend our values at home and, of course, abroad. Thank you. I think many from what you said, Alex can comment on, because how do you see it from the perspective of knowing the US as such, knowing how the campaigns work, but seeing that the result is a bit different from what we expected? So, where's the risk for democracy in your point of view? And then, Matthias, I have a question from you from the audience. Very good one, thank you. So look, I think we are witnessing sort of a realignment on many fronts, right? So for example, politically, the left and right division is not that useful, right? Where is left and right in France? Where is it in this country? Where is it, you know, in the US? We see less trust in the traditional institutions, in traditional media. Okay, can you hear me now? And so that brings uncertainty with that, right? Less predictability, less central kind of decisions and predictions. So I think we just have to learn how to live with that and adapt to that, right? And then a lot of this is what Benjamin just said, like delivery, for example, as opposed to lofty ideas, right? And kind of where you put the focus. Where I do see a challenge is polarization of our society, where we're getting closed off in our own bubbles and we don't talk to each other. We don't understand each other. And we are growing apart, and that tears the societies apart. And we saw it in the US in the elections, where there's two completely separate worlds that just don't talk to each other, don't understand each other, don't like each other. And I see that as a bigger problem than democracy as an institution or as a principle behind our political system. I still stay with that. Probably, Matt, if I may ask, what can we learn from Brexit? Thank you. Thank you so much. That's only 30 seconds. Exactly what you wanted to. 34 minutes to. Okay. Well, I think Misha said so much already on that topic. I'm not sure there's much more I can add. I think one of the things that is absolutely worth dwelling on with Brexit, as that particular moment in 2016, is that it's very easy to say that this is all about disinformation or misunderstandings. But the fact is that support for Brexit was highest in those areas that had received the most EU funding, which is a paradox. But it speaks to the same problem that Benjamin was mentioning, which is that there are significant parts of the UK which have felt left behind through industrialization, through a process of losing opportunity and losing hope. And that is precisely where the debate ended up being focused. So it's too easy to dismiss it as a misunderstanding. I think you have to dig deeper, and you have to look in particular about people who have been left behind. We tend to think at the sort of government level in terms of aggregate. So aggregate, if GDP is going in the right direction, or aggregate growth, aggregate success, yes, people in this area have lost out, but someone else has benefited. That's not how people live. People don't live at the aggregate level. They live individually and in individual communities. And many of those individual communities had felt and experienced, and were right to say they had been left behind. So I think that's the failure. It comes back to Benjamin's point. What do we do about that? Well, we have to deliver. Governments have to deliver for people. And that means perspective, meaningful jobs, meaningful reasons to be optimistic about the future. And it is absolutely possible. So, for example, what you've seen, the picture, particularly of the northeast of England, that's in the book by Dr. Fiona Hill, and she makes fantastic parallels between where she grew up in Bishop Auckland and parts of the Rust Belt in the US, and actually parts of Russia as well. But you're also now seeing in those same areas data centers. You're now seeing jobs for the future. You're seeing offshore wind industry, exactly where the coal industry has died away.
but you have to make that effort. And I think that's the challenge that many of our countries face today. I think I dodged the Brexit question quite neatly there, but again, Misha said... He's a diplomat. Nice one, thank you. But it brought me to a question to Jacques. Is it also that the people felt left behind in Netherlands, Slovakia, Hungary, probably even France? What can we learn from their examples as well? Well, yes, some of them have felt left behind. It has been mentioned, the impact of globalization on our economies, disindustrialization, all that is absolutely true. And there is something that relates to Brexit, the slogan, "Take back control." There was a feeling that politics no longer has an impact. You vote for government, center-right or center-left, but they don't have real impact on the key questions. And they sometimes, therefore, stray into subsidiary questions or substitutes. You know, on the right, the temptation, nationalists. So that is true. The idea that democracy has to deliver, it has been mentioned, and quite rightly. So I would say this is the common denominator. Then, of course, you have a lot of other features. It's simply people have used this situation of uncertainty. Uncertainty about the borders, uncertainty about the economy. You look for the strong man who will have the answer. And there are varieties of them around, and the whole nationalist populist thing revolves around that. It's basically looking for a strong man who can deliver, not just the center-right replacing center-left. And the sovereignist argument, we have to protect. And the big debate in Europe will be about where is the protection? Is it what the nationalists promise? We will close our borders, we will solve the national solution. And nobody can seriously today believe that to any of the major challenges of today, I mean, start with the economy, environment, immigration, whatever, any of the bigger issues, no government in Europe, not even the bigger countries, can seriously argue they can handle that alone. So therefore, the question will be, can Europe protect? Can Europe provide that feeling that it is answering those needs? And the issue of democracy will depend on that capacity to answer. Nice, you have the same answer, actually. Benjamin, would you like to add something? Yeah, I strongly agree with what was just said. I mean, I'm not sure two Frenchmen should be commenting that much on Brexit. But the truth is, look, a couple of things. Yes, the answer to take back control that we heard during the Brexit debate cannot be lack of control or powerlessness or just openness all the time. It's making the case for a European that the European Union can provide the protection and the control. That when you face such complex challenges as the question of immigration, as the need to invest collectively in our defense and security, as the need to be able to protect our trade interests, especially when you see protectionist trends elsewhere, we're stronger together and we're stronger when we do it at the European level. But that means investing in our common instruments and tools, and especially now developing our autonomy and our European sovereignty. The second case I would make on Brexit, what really struck me about the Brexit debate at the time is, you know, when you have on one side people making the case for independence and sovereignty and freedom, and on the other side, a defensive argument that's a cost-benefit analysis saying, well, we're better off if we're in because we're going to gain half a point of GDP, or we'll be better on trade, I think you're bound to lose that debate. And this is why, once again, as a pro-European, a realist pro-European that understands that we need to reform, we need to make progress with the European institutions, but a pro-European, you need to reclaim the narrative, and you need to go back on offense. And I think that's what we did at the time with Emmanuel Macron's campaign in 2017. I remember very well, it was just a few months after Donald Trump's election and Brexit, and everyone said at the time, do not use the European flag. This is not a moment to be pro-European in Western democracies.
And on the contrary, when you looked at the rallies, we brandished the European flags. For the first time, we actually reclaimed the European flag in these rallies. And I think it created a sense of momentum alongside the French flag, of course. And it created this momentum and sense of pride that, you know, you go back on offense and you have something to claim and to praise. And this is why you said earlier that Ukraine is an inspiration also for Europeans. It really struck me. I was in Kyiv the first time 10 years ago to support the Maidan movement. And it was the Revolution of Dignity. And it was the first time in history that we saw young people, dozens of thousands, being killed, being shot at because they were brandishing the European flag, which for them was the promise of a better future, the fight against corruption, democracy being anchored to European freedom. And so sometimes, you know, when we become jaded about our own model and cynical, the inspiration can come from our neighbors who are fighting very hard to be able to join the family. Yeah, we've heard that already before. But as you mentioned the young generation, I promised the question. Young Gen Z men voted for Trump. Here, it's common for Gen Z voters to choose far-right or populist. We cannot count on you to save democracy, writes someone here. Thoughts? That's a great question. Yeah, so I would say that the premise of that question is right. I mean, it's still a bit too early to say anything too conclusive, but it is very likely that Trump did capitalize on the vote of young men. And I do think that, especially in the US, they're feeling left behind. And it's actually very similar to some of the points that were made here before, because after hundreds of years in which men were, dominating the workforce and were, getting better wages. There is a point now in the U.S. and in the Western democracies in which the rate of change and the rate of improvement of women, in their careers, but also just like in public life, is higher than that of men, or young men at least. And so, you can look at the number of, people who are graduating from colleges. You can look at the entry-level wages. Anything like women are winning in that regard in the US, or at least the rate of change is. And so there was this moment that I think was felt particularly before the election and the months leading up to it, where the Trump campaign was capitalizing on like this machoistic, like bro movement in which they were very heavily present on podcasts that were about sports, about what it means to be a man. Strong man. That's right. I think heard about it already. Yeah. Oops. I think that's exactly. Thank you for that. I think that's exactly right. I think a lot of these dynamics are just being kind of played out on like a micro level there. And I have to say that it's not just that young men would be leaning towards Trump. I think it's also about the other side not being there. Because when the other side is focusing on a lot of different areas, but is not being present on those podcasts, on those venues where young men are spending their time, well then it's not hard to see why they wouldn't turn up as much for Harris and would for Trump. If you don't see the presence there, it's much easier to lean one way or the other. I'm reducing it. There are many other things at play here, but I think it's about being seen there. I think it's about offering visions that cultivate like a more, from my perspective, healthy vision of what it means to be a man, what it means to be masculine, and yeah. So that's why, to the question that was posted, I would say that maybe the young men of the U.S. let you down now, but I think that moving forward we can do better, and it's about both sides being present and being at the table where men are. Thank you, Alex. Yeah, I actually have an issue with a question. Do you? Which is, and I'll preface it, I'm a centrist Democrat, I've worked on the Biden campaign and so on. But is voting Republican undemocratic? Is voting for Trump undemocratic? It's whether it's young men voting for him or old women, it doesn't actually matter. I think that the framing of that, and it's not, don't take it personally, is kind of a root of the
quote-unquote problem here, right? Like, is that, like, who sets the right and wrong here? Who sets that voting, you know, out of the two choices, that this one is wrong, this one is right? That's what drives a lot of the voters. And it was a big backlash. If there's, like, you know, some lessons to be learned from the US elections, is that, you know, you create a backlash, and you kind of need to have that in mind as well as we kind of discuss things like that. Actually, nobody said that Trump would be not democratic, but you see, you read it in that, because we think in a certain bubble way. Vivian, you wanted to comment, and Matthias then also. Yeah, I want to just pick up the theme around the role of the media and the role of the information ecosystem, which I think is so crucial here. There's a lot to unpack there, and I could spend the rest of the time just talking about all the different facets of the media's role. But I just want to make a couple of quick points. One is, I think when Trump was elected in 2016, there was a lot of discussion in the aftermath around the role of mis and disinformation, particularly foreign influence, and that because of that mis and disinformation, that may or may not have impacted the outcome. But I think now, 8 years later, what we're seeing is something different, which is it's not just a matter, and I am a recovering journalist, so I consider myself a journalist, and I see the world through that lens. So I use the term we, even though I'm not working as a journalist right now. I think we always believe if we could only get the information in front of people, the right information. No, see, the sky is not green, it's blue. No, if you see this, let us fact check this for you. Let us show you all the information. And the big question now, I think the big aha that has come out of the last year or so is, maybe that doesn't matter. Maybe it doesn't matter if people if people think that something is not true. It comports with what they feel. The now Vice President-elect, J.D. Vance, some of you may remember there was sort of a meme going around in the United States, and it actually came up in the debate between Harris and Trump about Haitian immigrants in Springfield, Ohio, who were stealing people's cats and dogs and cooking them and eating them. Based on no evidence, it's been thoroughly debunked. And it's been debunked again and again and again. And when Vance, then the candidate Vance, was asked about, was shown that evidence, he said, it doesn't matter. It doesn't matter that it's not true. It's what people feel. So when we get into a sense of reality is about what I feel, not about evidence, we are in an entirely new world. And as media, we have to think long and hard about how we report, how we cover, and about our role in democratic processes as the fourth estate. Thank you. Matthias. This was great. I really want to underscore a bunch of points from this last response, because in our work, where we're trying to detect deepfakes and work with this information, we're seeing this as well. A couple years ago, the worry was that there would be these like major one-off deepfakes that would change the entire narrative or the entire outcome of something, and some bot online would post those, and it would change the outcome of an election. And that could happen hypothetically, but it's not what we're seeing. We're seeing this like longitudinal disruption of the ecosystem in which these like minor deepfakes might pop up, but it's not really about the deepfakes themselves. They're more so like an artifact or maybe kind of like a meme for these communities. And quite often people know that these are fake. It's not about seeing some information presented in those deepfakes. It's about how they make you feel, and it's also about what they make you think about. There were these polls and these studies made in the US where voters would be asked after they exited the polls whether they were impacted by some specific deepfakes that popped up. And a lot of the voters said, I knew that it was fake, but it's just that I couldn't unsee it. I couldn't like unsee the narrative and like the face there, and I think that's something that these deepfakes are tapping into. So I just want to underscore that, and I also agree with the point that Alex made in that this premise of like voting for Republicans being anti-democratic. I do agree with that for sure, and I think it's also the fact that the Harris campaign couldn't really deliver like a vision for the future. It was about we're not going back. And like there were of course different points made, but the main narrative or the main slogan was we're not going back. And as much as I
recognize that it's hard to pull off a campaign in like a couple weeks. That I think was one of the reasons that might have discouraged some voters as well. Yeah, well, when I was listening to you, also very often somebody just sends me a, what do you think about this information? So I said, it's nonsense, that's fake. It's just an I proof. But, and they say, okay, but after a month, I see it's still there. It's still in the brain that it was said, like, I already proved to you it was fake. So it works with our brain. But Matt, you wanted to comment. Just to pick up, absolutely the tools have accelerated all of these challenges. But there's much of this that is very familiar. And I'm reminded of the Timothy Snyder line that post-truth is pre-fascism. And we have seen many of this, and it's a great time to go back and read Madeleine Albright's book and lots of other things which remind us about, not least that the Soviet playbook, for example, was not necessarily about convincing people of an alternative version. It was to make people believe it's not possible to know, to bring complete lack of confidence either in the possibility of knowing what's true, complete lack of confidence in the democratic process itself, to get the idea that, well, they're all the same anyway, all politicians are venal, everyone's corrupt, there's no point. And I think it's worth bearing in mind that a lot of the attacks on our sort of, again, democratic critical infrastructure is about creating the idea that it just doesn't matter. What do we do about it? Well, we have to invest an awful lot more in our democratic resilience. We need to be much more careful about the money that is allowed to get into our politics, about the money that gets into our legal system, about attacks on independent media, about digital literacy, about the whole, the sort of civics side, the responsibilities that come with the opportunities to vote. And I think that's just part of how we frame this. Yes, absolutely, the tools are new. And far more scary. But a lot of this is quite familiar already. But how can we work with the new tools? Because there are German elections ahead of us. And we see what the media role is, and that they are not neutral anymore. Or if they are, we don't expect them to be, because there are so many that are not neutral. How can we, and I don't have a question for just one of you. How can we recognize what is aimed to us, because we liked to read that, and what is true? How can we trust to a campaign? What does it mean? What challenges does it pose for campaigns? How does it need to change? And that I would be happy to hear from you as well. So, yeah. I'll just jump in. First of all, I think we need to find a better word than the media, because the media is so fragmented now. The concept of media is so fragmented, and as we talked about previously, a lot of people were persuaded in the U.S. elections. We're listening to podcasts. We're seeing memes on TikTok. I mean, there is a vast array of the way people get information. And the so-called mainstream media, or sort of the traditional news outlets, of course they played a critical role and will continue to play a critical role in doing accountability journalism. Without that, all is lost. But what we traditionally called the mainstream media has got to evolve, because another thing that I think we have seen in the last year is a sense of the mainstream media is maybe not quite as in touch with everyday people, which is an imperfect term, and really missed so many things. I mean, it's shameful, because there was a lot of discussion about this in 2016, and yet here we are again, didn't really understand what people were experiencing, the economic hardship they were experiencing. They were looking at all the big economic indicators, which under Biden have gone up, and yet the day-to-day purchasing power of people in many parts of America was going down. And that disconnect and that failure to report on this, or to report on it in a way that to many folks came across as patronizing, I think was a huge problem and alienated a lot of would-be consumers of that news. Thank you, Jacques. Yeah. One of the first things the so-called illiberals do, I mean, illiberal democracy, Viktor Orban has picked up a
phrase from political science and introduce it into politics. And one of the first things they do, they go after the media. I mean, they go after the rule of law, the independence of the constitutional court, the judiciary, etc. And the next thing is the media. I mean, public Slovakia as well, especially public broadcasting, etc. So that is what they do, and I don't have time now to, I mean, I don't have to explain to this audience what they've actually done with the media in Hungary or in Poland under Kaczynski. What is interesting is now that there is a new government in Poland, it was confronted with this issue. How do we undo the illiberal legacy? And they did something quite drastic with the public broadcasting. You know, they shut down the place and reopened the next morning for business. You know, this is something that many people would say illiberal. So the question then is, and of course, you try to safeguard pluralism in the media as a condition for democratic debate, but with methods that are not obvious. So that's the question we are left. You know, can you undo illiberal democracy with illiberal methods? Or what is ahead of us? And that is, of course, Poland, from this point of view, is a major experiment because, can you undo that? Many people think this will no longer be possible in Hungary, etc. Anyway, this will be a big debate, and we will see what Fico does with Slovakia. He's there only 1 year, but we go, one of the first things, judiciary, the media, the two-pronged attack. So you're talking about, are we worried about democracy? Yeah, in this sense, very much so. Do we think it's a desperate situation? No, the Polish case shows you can try to dismantle it. How successfully, we will see. Can I just quickly say that maybe there is also a different angle, which I think Vivian was hinting at a little bit, if I got it right, which is maybe the issue is also with the media. The media, I mean, there's certainly, kind of inherent biases there as well, but it's also the media, the traditional media, the term is kind of weird now, they matter much less than they did, right? There's an inherent bias, people are leaving it, people are getting information from elsewhere, and when Donald Trump on a podcast with Joe Rogan, he got 50 million views, which any media anywhere can just dream of, right? And so I think there's no public media in the U.S., for example. So point taken. But at the same time, that's doesn't even exist. Doesn't mean the threats aren't there. Yeah, no, I agree as well, right? But I think there's a huge crisis of the media as well. Yeah. Matthias, you also wanted to. Yeah, I wanted to underscore this and also get back to your question about new technologies and how to work with them in this ecosystem. Since we're talking about different kinds of media, I want to say that the problem that is often framed as an AI problem, like deepfakes or AI-accelerated disinformation, I don't think it's that much about AI. I mean, sure, it can accelerate stuff, but I think it's fundamentally a social media problem. I think it's how we regulate social media and how social media approach their responsibility to attribution and to which kind of content they promote. I think that's really what's at core here, because you can create a deepfake of anyone saying anything, but as long as it's on your phone, you can show it maybe to your friends and laugh about it, but that's pretty much it. It's the social media that promotes this content to millions of people, and not just any millions of people, like very particularly chosen set of millions or any number of people. And I think that really is the driver here. And so I think that it would be productive to perhaps shift the discussion around these new AI tools to social media, because I mean, for them, that's what they want to do. They want to steer this discussion away from their their ponds and where they're regulated. But I think that is really at the core of the problem here. Yeah, well, I mean, he'll be in charge of the Department of, Efficiency, state efficiency. There's efficiency, that's right. I like the question that just disappeared right now because probably it's jumping. Yeah, why assume democracy must be orderly, clean, tidy, and polite? Why assume that America's democracy culture is more raw than European countries? I'm not aware in any time in my lifetime when democracy was polite and orderly. Well, especially when we look at the British Parliament.
screaming, whistling at each other. Tidy? Never tidy, or never knowingly tidy anyway. Just very quickly, because I think it speaks a bit to that, and it comes out from the other points already. I think, on the column of reasons to be optimistic, democratic countries have an enormous amount to offer and are incredibly attractive. My previous position as ambassador in Sarajevo, no one was ever queuing up outside the Russian embassy. I mean, frankly, they were queuing up outside the Slovenian embassy or other embassies there. Everyone who wanted to leave was leaving for places where they had rule of law, opportunity, exactly the same things that make us fundamentally democratic. And I think we can have a bit more confidence maybe about that. Part of the attacks on our systems is designed to undermine our self-confidence, our trust in our allies. And just as a very concrete example of that, that includes thinking about how we can make best use of our education systems. I'm struck, very interesting, I think, to hear President-elect Trump talking about giving automatic green cards to graduates of US universities. Now, whether that happens or not, I think it speaks to something which is about the contest for talent. And I think that's a useful way of thinking about reasons to be optimistic in answer to these kinds of questions. Thank you. Benjamin. First, I would say I think no one would accuse French politics of being tidy, clean, and and polite. And polite and quiet. And I spent enough time in the National Assembly to be able to testify of that. But look, I wanted to say, especially to react to the previous question, that when there is such a large level of distrust directed at politicians, the media, and others, I think our first responsibility, that's not the only answer, but our first responsibility is to look at ourselves in the mirror and ask, where did we fail to deliver? Where did we fail to listen, to respect the voices that are angry? And how can we get better results? Because when we talk about information bubbles or algorithms, we don't escape them. We're in the same kind of bubbles. And I think that's what's really important, and that's, I would say, one of the privileges of elected office is precisely to be pushed to go constantly meet your citizens and answer the demands and try to get results. And in this respect, I mean, you have different trends to look at. One is the fact that you probably have more political pluralism and more diversity of opinion and backgrounds in the media and a broader diversity of media. We're talking about podcasts and social media. And I would say that's a positive thing. And it's a positive thing to engage with. The downside is indeed what we've been mentioning, that these new platforms need to find ways to moderate content, push back against disinformation. We see the proliferation of deepfake videos, and this is why we've pushed these measures at the European level, like the Digital Service Act, like the measures on the artificial intelligence, to say we need these platforms. We need to invest also at the European level in these new fora of conversation, but we also need to make sure that you have the digital literacy, that you are able to label what really is disinformation, hate speech, call for terrorism, etc., like traditional media would do. And it's this balance that we need to be able to find. I thought we are already only starting, and we are nearly finished, what I see the clock. So, again, one final question for all of you. As we consider the future, what do each of you see as the most urgent next step to safeguard democracy in Europe and North America? The most important next step to safeguard democracy. What can we do and what should we do? Is there any one of you who would go for the answer as the first one? Thank you, Matthias. Okay, so what I'll say is not a small feat. I think it's not like a small step. It really is a major thing. But fundamentally, what we have to do is to, and I think this goes back to a bunch of points made here, we have to start seeing eye to eye to the people on the other side of the issues. And it's really hard to do when you can't both agree that 2 + 2 is 4. And it's social media, it's traditional media, it's the whole discourse that really separates us and it makes
makes the division and polarization just even more striking and more omnipresent. And so I think this is like the one step we have to focus on. And it's a major thing. It'll take years to rebuild this. It's something that like many people, many organizations, many politicians, many parties have to partake in. But without this, I don't think we can get to a point where democracies are thriving again. So that's my take on this. But I realize that, and I want to stress that this is a big, major thing. But yeah, that would be like my one thing. Everything that Matthias just said. I was just wondering, with the 8 billion people being eye to eye, well, that would be difficult. I would say I would add to it dignity. Dignity is an underrated concept that really is behind a lot of the things and the issues that we talk about, and we need to better understand what dignity is, what it means to people, and that it really kind of drives people to the less desirable outcomes, for example, right? And that means understanding, everybody within the society, all the different groups, and kind of being able, once you have that better understanding of that, then I think the future is brighter. Vivian? Yeah, I'll have a much more specific answer to that, which won't solve everything, but I think it's critical. If we stipulate that information, really strong, important information that people trust and they consume is a precondition for democracy. And if we stipulate that trust is stronger, which we know it is survey after survey in every way at the local level than the national level, we need to focus on strengthening local news. Local news. In the United States, it's been decimated, in many parts of Europe as well. We need to find a mechanism, because people don't trust the media, but they trust their local news outlet. And so this, to me, is an absolutely crucial step that we need to take. Thank you. Matt? Yeah, again, agree with everything that's been said. And we've answered this question, I think, all the way through this discussion, so it keeps coming up, which is exactly as it should be. I think the thing that I would just mention is, great moderating. Sorry, yes, exactly right. Thank you. The thing I would just stress is, I think the tendency when you're unhappy with the democratic process or with the results is to lean away from it and see that as part of the problem. I think we need to lean into the democratic process more often. We need to encourage people to take even more interest in how they use their vote. If you're happy with the way things are, vote. If you're not happy with the way things are, vote. Really sort of pushing that idea of the responsibility and the opportunity that comes with that. And I'm reminded of, it's attributed to Karl Schwarzenberg. It sounds like him. I'm not sure if it actually is, but treat your vote like you treat your kids, and entrust your vote to someone you would entrust your kids to for the weekend. And I think if you set that as the kind of bar and you take that level of interest in the democratic process, it's better for all of us. Thank you. Benjamin and Jacques still hasn't put theirs, so? Well, there are a lot of things to answer this question, but if you ask the most urgent thing we can do to support democracy right now is to support Ukraine, not give a win to Vladimir Putin. Thank you. Thank you. And Jacques? I second what has been said. I was planning to say the same thing. Absolutely. But that is it. We Europeans must be aware of the geopolitical dimension of our discussion about democracy. Okay, we may be very dissatisfied with the way it is operating in our countries. And first of all, I have faith in the capacity, in the absorption capacity that our democracies have vis-à-vis the populist tide. Look at, just one example, look at Meloni. When she came to power, oh my God, post-fascist, what was she going to do? Well, first of all, she's active in Europe, pro-Euro, and on the immigration issue, which was supposed to be the main sort of driving force of the opponents of Europe, well, she reduced the numbers, but you know what she did? Nobody talks about. She regularized 450,000 illegal aliens on the condition they don't have a criminal record and they have a job. Well, this kind of realism, I'm not pleading, I'm not quite from her kind of party, but the idea that this kind of realism, the capacity of democratic institution to absorb the populist is probably part of the answer.
And the second thing is to take, as I said, the geopolitical argument. What is at stake in our democracies is also something that concerns our security. We have 2 wars on our doorstep. If in this situation we don't get the point, when will we? Thank you. Thank you very much to everyone. Thank you. So, your applause for Benjamin Haddad, Matt Field, Vivian Schiller, Jacques Rupnik, Mateusz Boháček, and Alexander Brown. Thank you very much. I'll ask you to take your seats down the stairs because we'll continue with this topic on the stage right now. So we just need to get ready. You still wait a while because we add some more views, and I believe this time it will be really positive ones. Or at least I hope so, believe and hope, because we have very special guests here to come on stage right now before the lunch. They are both from Aspen Institute, US. As we focus on value-based leadership for the future, we need to learn from those who actually embody it in practice. Please join me in welcoming Elliot Gerson, an accomplished nonprofit executive, lawyer, business leader, and state and federal government official, and the executive vice president of the Aspen Institute. So we need to get, I think you may, Thank you very much. Did these work? Actually, I'll just stay with this. This is fine. I am absolutely delighted to be here. I didn't know until a few days ago that I would be here, so I hardly have highly prepared remarks. But what I would like to say is a little bit about the Aspen Institute in the United States, globally, particularly here in Central Europe, but begin really with deep appreciation to my friends and colleagues here. A welcome to Jakob, the new director of this wonderful institution, thanks to old friends like Ivan and Pavel and the wonderful team here. I naturally think about a couple of birth moments when I come to this room and when I come back to Prague, and think about the origins of the Aspen Institute in the United States and the origins of the Institute here in Prague. For the United States, the Institute was born in 75 years ago. It will be our anniversary. And it was really inspired by a German-American immigrant who was horrified by the events of the previous decade, totalitarianism, World War II, the Holocaust, and the rise of communism. And he brought people to what was then a deserted silver mining town in the Rocky Mountains, Aspen, Colorado. No one had ever heard of it. And the reason he brought them there was to reflect on fundamental principles of what is the good society, including particularly the importance of democracy. So the theme today would be enormously important to them. And I see Michael Zontoski, who also is just here, who is also a founding spirit of Aspen Central Europe. So that was the principle that launched the Aspen Institute. And over 12 years ago, I was present at the creation of the idea, the spark that led to the Aspen Institute here. And that, too, is directly related to our topic today. 2 of our wonderful trustees in the United States, of course, Madeleine Albright and also Fred Malik, had the idea to bring the Aspen idea here. Both Czech Americans, and critically, one a very proud and active Democrat, one a very proud and active Republican.
believing that it was incredibly important to have the same kind of dialogue about fundamental values and what the good society is in this city, in this country, and in this region. And it is remarkable, and I just want to congratulate my friends here again for all they have done in the years since to create such a vital institution here. Let me just take a second before I pass on the microphone to talk about the point we are now. And you've been hearing about that from many people this morning. And in my lifetime, I have never seen such poisonous, deep partisanship as I see now in the United States, my own country, although I'm also a citizen of the European Union, and in many countries around the EU and indeed the world. And I think it's critically important for our institutions to try to understand why there is so much anger, why there is so much distrust, why there is so much grievance. And I think Aspen Institutes can play a critical role in trying to understand that. And the only way you can do that is by respecting people with whom you have fundamental disagreement, and to respect everyone for their fundamental human decency. What are the reasons that they vote as they do? I know there was an earthquake of sorts in the United States in the election, but don't forget, as many people have said today, we still have a vigorous, thriving democracy. And things can change, and they will change, and they always do. There are many ways to interpret that election. One way I interpret it is that a lot of people are fed up. One thing that isn't getting a lot of attention is that there are actually 9 million fewer voters in this election than there were 4 years ago. Donald Trump got 1 million more than he did last year. To me, a much more significant fact is that the Democrats got, I think it was 10 million fewer votes this time than they did when President Biden ran last time. Why? Who knows? But I think a lot of people just decided that they offered nothing to them. We have in the United States now, more than again any time in my lifetime, a wholesale rejection of, not wholesale, that's an overstatement, but a massive rejection of the Democratic Party by the American working class. And I think we need to understand how that happened, why that happened, and we'll see in the years ahead how politics changes as a result. But democracy is fundamental. What the Aspen Institute does, bringing diverse people together, talking about their issues, understanding why people have the views that they do, and fundamentally, and this is the last point I want to make, we have to understand and speak to and engage with the rising generations, with young people, with people much younger than the average age in this room and most of the convenings we have at the Aspen Institute in the United States. We have to get them to understand the importance of engagement with fellow citizens, to voting, to elections, and why democracy is so fundamental and so important. I think if we do that and focus on them and create systems that are responsive to their needs and make sure they feel that they have a place at the table, it is fundamental. One thing we see in the United States and almost everywhere else is a rejection of elites. And yes, all of us in this room would probably be perceived as elite by many of our fellow citizens in our own country. We have to ask ourselves, why are we perceived that way, and what can we do to create a greater sense of equality and equity in terms of participation, without necessarily having any preconceptions about what those democratic views will be when they're expressed. So a hearty thank you again to Aspen Central Europe. The moment for the Aspen idea has never been more important than today. Thank you. Elliot Gerson, thank you very much. And yeah, it's important not only to talk to them, but also to listen to them and try to understand them. And that's why I also like a note you wrote to Slido, and I didn't have time to ask that, but shall not the Liberal Democrats be more populist in sense of simplifying messages and understanding people's needs to fight liberal populists
like Orban, Fico, and Trump. So I think it's all about understanding each other. So we need to listen more. And I think now it will be nice to listen to the next speaker. One more inspiring keynote before lunch as we discuss value-based leadership. We must also focus on those who are most vulnerable, children and youth. And this is precisely where our next speaker has dedicated her efforts. Let me introduce an attorney, children's advocate, and the Chief Executive Officer of Safe and Sound, as well as an Aspen Institute trustee. This is Katie Albright. Thank you. It's wonderful to be here. I so appreciate that introduction. I am honored to be here as a trustee of the Aspen Institute, and for this occasion, most importantly, as Madeleine Albright's daughter. My mother loved the people of the Czech Republic, the beautiful city of Prague, and particularly her partnership with Aspen Central Europe. Through the years, my mother was always thrilled to speak at this convening to promote civil discourse and informed discussion. I do have prepared remarks because I'll be reading several of her remarks to you. She made these 8 years ago in November of 2016, a few days after America's election of Donald Trump as our 45th President of the United States, winning then against Secretary Hillary Clinton. My mother supported Secretary Clinton and shared with you her deep concerns at that time. After America's recent election, my mother's words remain poignant and meaningful, and for me, show a path forward to leaders' values-based leadership. So I thought it would be most meaningful to share them with you this morning. She began her remarks at that time stating, as has happened throughout American history, there will be a peaceful transfer of power from one party to another come January 20th. And while that thought is reassuring to those who believe in democracy, it leaves all of us to understand what it means for the United States, for Europe, and the world. Reflecting on the 2016 election, my mother noted several observations, including a loss of faith in institutions. She elaborated, stating, "What may ultimately be needed is a new social contract that addresses the unavoidable questions of the 21st century, questions we talked about here today, questions about personal identity and work in the age of globalization, information overload and high technology, about how people will be able to preserve their ethnic pride and value their national citizenship, and how nations will protect their sovereignty while cooperating regionally and globally with others." In her very plain speak, my mother acknowledged that there is no easy answers, but she argued that the only way to address these challenges is by reinforcing the values upon which democracy depends. The values of opportunity, responsibility, community, and respect for human dignity. She said, and now I quote her at length, "Democracy is a messy business that requires patience, hard work, flexibility, and the acceptance of its inherent imperfections. It is also asks us to live peacefully as neighbors with people who are different from us, and we may not even like. And what most of us discover, and what I hope we will discover once again, is that we share more in common than we think, and that we are stronger as people if we overcome our superficial differences and unite around our shared interests and ideals. But to do that, democratic values must be shaped into our daily lives. The measure of a country's dedication to the values of opportunity, responsibility, community, and human dignity is how it resists the forces of darkness and intolerance. When we in the United States will have to show our true strengths over the coming year, and that strength comes from the fact that we are a country composed of people who trace their heritage to almost every
other country, but who are bound together by the values of liberty and, yes, by an unyielding optimism about the future. For those of you who knew my mother, you may remember that 76 years ago this past Monday, on Armistice Day, my mother, my grandparents, my aunt, my uncle arrived in New York's harbor as refugees from the Czechoslovakia, which months earlier had been taken over by communists. Ever since that day and through to her death, she considered herself to be a grateful American. And no matter what, she was always proud to be. Based on this life story, which she knew the following to be true and shared with you in November 2016. I quote again, "For the truth is that populism and nationalism are not unique to America or Central Europe, nor is the skepticism of national and global institutions. But while those currents run through our political system today, they are not the values on which our transatlantic alliance stands. Instead, our alliance is grounded in a fundamental optimism about the ability of human beings to make progress in freedom. It is based on a firm belief in worth noting of every individual, and it is embodied in liberal democracy, the only road we can all walk down together." My mother said nearly 100 years ago, President Thomas Masaryk crossed the Atlantic in search of friends for his country's cause. He did not appeal to America's geopolitical self-interest. He did not offer to sell the United States oil or offer us access to some vast new market. He did not promise us a secret alliance against other major powers. No, Thomas Masaryk had a deeper understanding of national interest than that. He appealed to the US on the basis of a profound connection between Czechoslovak and American ideals. He believed that a nation's success depends on its purpose, and that America's purpose and that of the Czech and Slovak people are the same, and that our shared purpose is freedom. No one knows better than you in this room that freedom has and will always have enemies. Evil has found many masks, from Nazis to communists, from practitioners of ethnic cleansing to apostles of fear and hate. Over time, the labels and the battlegrounds have changed. What we must never change is our determination to stand together, to defend liberty and seek truth, and to preserve in our efforts to build a better and freer life in our own countries and for all people. Finally, as my mother shared, no one in modern public life understood this as well as President Václav Havel. And so she closed her comments in 2016 by quoting him. His quote reads, "We are not accountable solely to our party, our voters, our lobbies, and our states, but in fact to the entire human race, including those who come after us, and that the decision on the worth of our deeds will ultimately be made beyond the realm of mortals around us. In the language of today's world, this means nothing more than to hearken in our various dilemmas to the voice that speaks to us from the depths of our own conscience. That voice is still free to speak," my mother said in closing, "and we should let it speak to the values and ideals that brought us to this point, and that should guide us now and to the future that awaits." Thank you so much. Katie, all right, thank you very much. Yes, democracy is a messy business, but we cannot stop protecting it. Thank you. Now it's time for a bit of relax, lunch, and getting some energy for the afternoon sessions. We'll focus on a Czech reality when it comes to education, micro and small businesses, as well as labor market. So enjoy your lunch and meet you back here at 1 p.m. Bon appétit.
Krásné odpoledne, dámy a pánové, vítám vás stále ještě na konferenci Aspen Annual Conference 2024. Tentokrát vás vítám v češtině, čímž naznačuju, že v odpolední části se víc zaměříme na ta česká témata, tedy přesuneme se po té diskuzi z globální úrovně, mezinárodní úrovně sem k nám do Česka, ale taky jenom postupně, protože samozřejmě my nejsme žádným osamělým ostrovem a tak nás okolí ovlivňuje, ale poprosím vás opět, jestli byste se zezadu přesunuli sem na své židle, případně pokud chcete zůstat stát, chytré hodinky nám měří, kolik času za den nastojíme, tak chápu, že to někdo chce splnit, tak ale potichu, protože tady vepředu to jinak ruší všechny ty, kteří poslouchat chtějí. Tak doufám, že se tato informace dostala nejen k vám tady vepředu, kteří už potichu jste a posloucháte. Doufám, že se dostala i k vám dozadu a já už jsem naznačila, my se dostaneme k českým tématům, ale postupně, protože nás vlastně zajímá vliv Evropy a to
co dokáže dělat na světové scéně. A právě to má na starost eurokomisař pro mezinárodní partnerství, tedy dost možná pravděpodobně v budoucnu Jozef Síkela, bývalý ministr průmyslu a obchodu České republiky, dnes designovaný evropský komisař pro mezinárodní partnerství. A právě on nám teď přichází představit Team Europe a jeho odpověď na otázku, jak zajistit bezpečnou budoucnost v nejisté době. A samozřejmě stále nám pro odpoledne technologie umožňují naše propojení, takže zůstáváme ve spojení prostřednictvím aplikace Slido. I když jste jistě poznali, že zdaleka nestihnu položit všechny vaše otázky, i tak mi to dává najevo, jaké téma je pro vás důležité. A teď už mi dovolte na pódium pozvat Jozefa Síkelu, designovaného eurokomisaře pro mezinárodní partnerství a bývalého ministra průmyslu a obchodu České republiky. Ladies and gentlemen, vážené dámy, vážení pánové, já doufám, že můj hlas ještě chvíli vydrží. Nejprve se chci omluvit našim zahraničním hostům za svoji češtinu a pouze respektuji instrukce pořadatelů. Dovolte mi, abych se trošičku vrátil do minulosti, do roku 2022. Když si vzpomenu na zprávy, které jsem si vyměňoval s kolegy na jaře roku 2022, stále mi tak trochu běhá mráz po zádech a naskakuje husí kůže. Rusko tehdy zahájilo nevyprovokovaný útok proti Ukrajině a začalo využívat svoji energetickou dominanci v Evropě jako zbraň proti nám. A až s odstupem času si uvědomujeme, jak vážná ta situace byla a kolik skvělé práce jsme od té doby vykonali, jak v České republice, tak v Evropě. Ale když si vzpomenete, měli jsme opravdu na mále. Určitě se vám vybavují některé články o tom, jak zmrzneme. Mnozí možná viděli i ty spoty v ruské státní televizi o Evropanech v promrzlých chatrčích, jak vaří veverky, polévky z veverek. A já si vzpomínám, jak na mě křičeli zástupci českých firem, ať okamžitě zveřejním seznam firem, které budeme zavírat, protože je jasné, že plyn nebude. Spotřeba plynu v domácnostech i v podnicích byla tehdy na vrcholu, zatímco zásoby plynu napříč Evropou byly na vůbec nejnižší úrovni za mnoho let zpátky. V České republice v té době stačily zásoby pouze na 20 dní a dopadové analýzy případného přerušení dodávek ruského plynu do Evropy byly skutečně velmi dramatické a znepokojivé. Škody, které by v té době nedostatek plynu způsobil, by byly samozřejmě obrovské. Dnes můžeme říci, že jsme tu situaci zvládli a odolali jsme ruskému vydírání a zneužívání energií jako zbraně. A nejen to, zásadně jsme posílili naši energetickou bezpečnost snížením závislosti na dodávkách surovin z Ruska. Například dovoz ruského plynu do České republiky v roce 2023 byl o 72% nižší, než tomu bylo v roce 2020. V případě České republiky jsme naši závislost na ruském plynu zcela eliminovali a příští rok dosáhneme téhož s ruskou ropou. Co sehrálo v tomto úspěchu asi nejzásadnější roli? Já věřím, že to bylo efektivní spojení sil celé Evropské unie.
Je to podle mě vůbec nejlepší příklad výhod evropské spolupráce pro celý náš region. Ale platí to i opačně. My jako Česká republika, která v té době předsedala Radě Evropské unie spolu s dalšími zeměmi střední a východní Evropy, jsme v tom procesu sehráli velmi významnou roli. Bylo v našem zájmu dosáhnout jednoty a společně čelit důsledkům ruského útoku a pokračovat v naší podpoře Ukrajině. Náš region má jednoznačné přednosti. Odlišnou historii od západních států a realistický přístup k procesům, které formují dnešní svět. A co je možná nejdůležitější, velkou obezřetnost vůči autoritářským tendencím našich protivníků, jako je Rusko, Čína a další. Tyto přednosti našeho regionu jsou pro budoucí vývoj Evropy o to důležitější vzhledem ke změnám, které v dnešním světě probíhají. Geopolitická konkurence roste a napětí s ní. Objevují se nové výzvy, které testují a budou dále testovat naši odolnost a naši jednotu. Autoritářské režimy, ať už jde o Rusko, Čínu nebo kohokoliv jiného, usilují o posílení svých pozic a využívají k tomu agresivní a bezhodnotové přístupy. Tím zpochybňují principy demokracie, mezinárodního práva a rovnosti v zemích, kde žijí stovky milionů lidí a ohrožují tak hodnoty, které činí svět bezpečnějším a lepším místem pro všechny. O to víc svět potřebuje silnou a jednotnou Evropu. O to víc my, každý jeden Evropan, potřebujeme silnou a jednotnou Evropskou unii. A o to víc se naši protivníci snaží rozdělit, protože silná a jednotná Evropa je pro ně často tím jediným, co jim v dosažení jejich cílů brání. Základem naší obrany musí být uznání reality současného světa. Musíme být připraveni na cokoliv, včetně těžko předvídatelných důsledků nástupu nové prezidentské administrativy v Spojených státech amerických. Já rád říkám, můžeme doufat v to nejlepší, ale musíme být připraveni na to nejhorší. Jak asi víte, jako budoucí eurokomisař se momentálně připravuji na převzetí portfolia pro mezinárodní partnerství. A myslím, že posun právě v pojetí tohoto portfolia dokazuje, že si Evropa uvědomuje nutnost změny v přístupu. Odráží to potřebu rozhodněji chránit své strategické zájmy a ekonomickou bezpečnost. K tomu budeme využívat především strategie Global Gateway, jeden z klíčových pilířů naší budoucí ekonomické zahraniční politiky. Cílem je spolupracovat s našimi partnery na investicích do infrastruktury, energetiky nebo například zdravotnictví. Tyto projekty mají přinést ekonomický zisk, sociální rozvoj, dodržování univerzálních hodnot a také další ekonomickou spolupráci. Prostřednictvím této iniciativy plánujeme do roku 2027 mobilizovat až 300 miliard euro. Už nyní podporujeme 225 investičních projektů napříč Afrikou, Asií, Latinskou Amerikou, naším sousedstvím a další projekty připravujeme. Chci zdůraznit, že ten posun neznamená opuštění našich hodnot. Naopak, jako Evropa, která je z hlediska hodnot jako udržitelnost, demokracie či rovnost naprosto jedinečným aktérem mezinárodní politiky, chceme přinášet našim partnerům unikátní model spolupráce založený na ekonomické spolupráci mezi našimi partnery a férově rozdělenými benefity
a zároveň na podpoře celkového udržitelného rozvoje. Navíc tato iniciativa bude hrát pozitivní roli v našem úsilí dosáhnout našich klimatických cílů. Protože nemáme dostatek kritických surovin, potřebujeme nové partnery. A nechceme, aby těmito partnery byla Čína nebo Rusko. Takže potřebujeme nová spojenectví a tato iniciativa nám s tím pomůže. Ústředním principem tohoto úsilí je přístup nazvaný Team Europe. Jeho cílem je zkombinovat všechny silné stránky, které může Evropská unie, její instituce a členské země nabídnout, aby se maximalizovala naše společná síla a pozitivní vliv na naše partnery. Víte, jaký podíl má Evropa na rozvojové pomoci ve světě? Společně poskytujeme 43% veškeré oficiální rozvojové pomoci a 47% humanitární pomoci. Nikdo se nám nemůže v tomto vyrovnat. Evropa je jedním z nejsilnějších hospodářských hráčů na světě a toto postavení musíme využívat pro naše dobro i pro dobro našich partnerů co nejefektivněji. Přístup Team Europe posiluje náš vliv na světové scéně. Využitím naší kolektivní síly dosahujeme výsledků, které by žádný jednotlivý členský stát nemohl dosáhnout sám. Zároveň to znamená co nejefektivnější využití našich vlastních zdrojů při dosahování těchto cílů. Věřím, že tento přístup by měl být aplikován nejen v rámci portfolia mezinárodního partnerství, ale v rámci celkové naší strategie. Náš region střední a východní Evropy má šanci sehrát v tomto důležitou roli. Přinést více realismu, více důrazu na bezpečnost a na posilování naší pozice v dnešním světě. Protože abychom mohli podporovat hodnoty, které činí dnešní svět lepším místem, musíme být sami silní. Musíme být schopni flexibilně reagovat a musíme být připraveni bojovat za naše zájmy. V minulosti jsme jasně ukázali, že přístup Team Europe je tou nejlepší cestou, jak toho dosáhnout. A v tom bychom měli pokračovat. Děkuji za pozornost. Josef Síkela, děkujeme. Děkujeme za to přiblížení toho, že si Evropa uvědomuje, že ona mezinárodní pomoc má být součástí i biznesového vztahu s danými zeměmi. Děkuju. Ano, zaznělo to opět od Josefa Síkely, zaznělo to několikrát dopoledne. Evropa musí být silná, musí být tím silným mužem, aby byla respektovaným partnerem. A abychom byli respektovaní, musíme mít schopné, chytré lidi i lídry. A tak není divu, že se Aspen Institut dlouhodobě věnuje právě oblasti vzdělávání, spolupracuje s odborníky a hledá inspiraci v zahraničí. Už několikrát jsme tady na předchozích ročnících zmiňovali Finsko jako příklad země, která během posledních dekád výrazně změnila svůj vzdělávací systém, své školství, vydala se cestou decentralizace, ale hlavně větší autonomie učitelů. Ti ale taky mají ve společnosti výjimečné postavení právě v té finské společnosti a důvěru. A více dozvíme přímo od toho, kdo má finské školství na starost. A tak opět na chvíli přepneme do angličtiny. We have the pleasure to welcome here someone to learn from about education. So we may learn directly from the one who is responsible for the education system in Finland, and we can get to know more about what works and where there are more challenges to face. Let me welcome here Anders Adlercreutz, the Minister of Education and Culture of Finland.
Thank you. Thank you, Commissioner Designate Josef Sikela, on a very important topic. Dear audience, it's a great pleasure to be here and to have the opportunity to share a few thoughts with you on the Finnish education system. Over the next few minutes, I'll explore some of the core elements of the Finnish education model and, consequently, some of the topics that one could see as our takeaways from this conference. I will also present a few perspectives on the administrative solutions and principles which have shaped the Finnish educational thinking and our educational system. I'll also discuss the development needs that societal changes have brought about and in brief terms introduce our ongoing reforms to you. So dear guests, dear friends, in Finland, our school holds a special position in society. As a politician, holding the position of Minister of Education is a real privilege. There's a widely shared understanding in our society of the importance of education. You can say that it's rooted in our national psyche. And it's the main driver behind Finland's rise from its early days of independence in 1970, being at the time one of Europe's poorest countries, to where it is today. From the very beginning, our teachers have had a strong and independent role in implementing and developing education. This strong and respected role of teachers in society has in many ways been passed on to this day. As the introduction mentioned, Finnish basic education is based on a decentralized system and shared leadership. Although our parliament sets the general framework through legislation, practical decisions on the organization of basic education are made at the local municipal level. Education providers have a relatively broad freedom to organize basic education, of course in accordance with laws and regulations, while taking local needs into account. In basic education, municipalities are responsible for maintaining schools and organizing education. Municipalities decide, for example, on the number, on the location, and on the resources of schools. According to Finland's Basic Education Act, education providers must prepare a local curriculum based on the national core curriculum. The purpose of this core curriculum is to provide a common foundation for local curricula and thus promote the equal implementation of education and students' right across the country. Equality is really the foundation of our system, and through that, a core value. The school principal is responsible for the operation of an individual school. The duties of the school principal vary somewhat depending on the size of the school and the needs of the school community. But generally, they have broad responsibility for the overall functioning of the school, including planning, leading, and developing the school's operations. Finnish teachers, who are highly trusted professionals in our society, they have a high degree of professional autonomy in their daily teaching. Teachers can decide what teaching methods to use based on their pedagogical views and the needs of their students. This allows teachers to respond flexibly to the needs of their students. None of this would be possible without the high-quality university-level teacher training system, which provides the basis and foundation for the Finnish teacher autonomy. The teacher's degree is a master's degree in Finland, and with that comes not only a high level of professionalism, but also a standing and autonomy, a trust in their ability to make the decisions needed and opportunity to deploy their own personality into their teaching. Our decentralized system has at times come under a critical eye.
also by ourselves. So please, dear audience, let me explain the reasoning behind our choice. The advantage of a decentralized administrative model is, as I see it, local flexibility. Municipalities and schools, they can adapt education to local needs and conditions. Local authorities and principals can make decisions quickly without a central government bureaucracy. Principals and teachers can independently develop school operations and education, which increase innovation and commitment. When you have the freedom to adapt, you also have the incentives to innovate. Municipalities also play a significant role in the funding of education. Municipalities can allocate resources more efficiently according to local needs. So for us, the decentralized administrative model has worked really well. Another contested feature in our system is the evaluation and assessment model. In Finland, evaluation of education is also highly decentralized. We are the only EU country without a general school inspection system. Education providers are required to conduct self-evaluation and participate in national assessments. For this purpose, we have a national agency that's responsible for the evaluation of education. Its main role is, of course, to evaluate, but with an aim towards supporting the provision of education and policy development in general terms. So support and development, along with trust, are at the core of our system. Finland's model combines a decentralized administration with strong national guidance, making it wholly unique and, dare I say, quite successful. Schools, teachers, and principals, they all have a strong involvement in the decision-making process. This helps ensure the motivation of the professionals who work in basic education. Dear participants, we of course recognize that there's always room for improvement. One major challenge is the decline in learning outcomes, which is evident not only in PISA results, but also in our national assessments. We are currently analyzing the situation and seeking the most effective measures to reverse this decline. The role of the school in Finnish society is changing. Schools are competing in entirely new ways for the attention of children and young people in a digitalizing society. For this purpose, we are currently introducing new legislation aiming to limit the use of cell phones in classrooms and schools. We need to create a space and opportunity for learning. I know that Finland is far from being alone in trying to tackle this challenge. Demographic development is another major challenge for us. Finnish municipalities are in increasingly different situations. Small rural municipalities are losing population due to declining birth rates, which is reflected in the decreasing number of students. Several cities face a different reality, an increasing population, especially due to a growth of the immigrant population. The difference in the municipality situation are also visible in our schools. We have had to seek new solutions to ensure equality in education. Segregation is a growing challenge, and we haven't always been able to guarantee equal conditions for education for all students in all situations. This is something we need to say out loud. The Finnish government is now implementing a reform to increase the powers of regional authorities in supervising basic education. Until now, the regional authority could only supervise activities if there was a clear complaint about the school. In the future, local authorities can be more proactive, which will significantly improve the legal protection of pupils. At the same time, the decentralized nature of the Finnish education system will be preserved. We also want to improve the basic skills of our pupils.
We are adding more lessons in reading and mathematics in the lower grades of basic education, 3 more hours per week. We are implementing a comprehensive reform of support in basic education to ensure that every student receives the pedagogical support they need and deserve. At the same time, we are reforming administration and reducing the administrative burden of teachers. The goal is to make the system more flexible so that their primary focus is on providing support to pupils, not on fulfilling administrative formalities. To sum up, the Finnish education system is characterized by equality and flexibility. We want to empower both students and teachers to nurture participation and creativity and to avoid dead ends in the system. There should always be a path forward, and schools must give everyone the necessary skills to become full members of society and the working life. And finally, dear friends, Europe and the world is tested in many ways today, as was also mentioned by Mr. Sikala. We have a brutal, illegal war in Europe, and Russia's hybrid operations are visible in many places. Disinformation is used as a tool to create division and fragmentation in our societies. Democracy is under attack, and the rule of law is tested. Resilience is key, resilience is needed, and education is paramount in strengthening it. Education is a force for good because it creates belonging. Belonging, again, fosters participation and empowerment. And when you are empowered, you take part in society and want to develop it yourself. So education is both the foundation and the guardian of democracy. It can help bring about a just society which allows and shows equal care and respect for all. In my view, the Finnish education system has been attempting to do exactly that, and that, if anything, is worth sharing with the world. Thank you. The Minister of Education and Culture of Finland, Mr. Anders Adlercreutz. Just one small short question because we are out of time, but you know, your system is based on decentralization, which is the same for the Czech Republic, but you have very high autonomy of the teachers, but they are also perceived really highly, they have high status. How to reach that? Because I think that's our problem. Is it only about money? I wouldn't think so. Well, I would say that money is not the key thing. I mean, the average pay of a teacher in Finland, it's decent, but it's only average. I would say that it's about the general appreciation that society shows towards teachers. The teachers' education, as I said, is always a master's degree. It's really hard to get into university to become a teacher. Only a fraction of those that apply for it are accepted, which means that the standard of the students are very high, and that, of course, leads to the teachers being really good. And then society, I think, appreciates their professionalism through giving them autonomy. So they can develop their teachings themselves, they can put their own personality into the teaching. They are not done when they exit school, but they are allowed to study further and to develop their teaching materials and the school in general. So I think it's a continuing process where their professionalism is used and constantly developed. But I think autonomy is probably the single most important feature. Something we really need to learn from and improve in the Czech Republic. Thank you very much for sharing your very valuable experience from Finland. Thank you. Switching back to Czech. Tuto pauzu dělám i proto, že my musíme do streamu přepnout
proto oznamuji, že přepínám z jazyka do jazyka. Jak už zaznělo, máme výrazně decentralizovanou strukturu školství, což by samo o sobě nemusel být problém. Větším problémem ale můžou být různé zdroje, které každá škola má, ať už jde o ty lidské nebo finanční. A to vychází z roztříštěnosti a často velmi malého počtu žáků v některých školách. Tedy malá škola, dobrá škola tak úplně neplatí a jak vychází z další podrobné analýzy PEC Research a Aspen Institute se dozvíme teď podrobně, kde ten problém může být. Každopádně i výsledky, i návrhy možných řešení teď shrne Karel Gargulák, analytik PEC Research v následujícím videu. V České republice je 2635 obcí, které zřizují 3620 základních škol. Takže na jednoho zřizovatele připadá průměrně 1,4 školy. Zatímco v Nizozemsku je to 5,5 a v Estonsku téměř 7 škol na zřizovatele. Kvůli povinnosti zajistit dostupnost vzdělávání se často provozují malé a podfinancované školy s nenaplněnými třídami. Tato roztříštěnost je neefektivní a vede k nerovnostem přístupu ke zdrojům, ke kvalitě vzdělávání. Kdy se malé školy potýkají s nedostatkem financí, kvalifikovaných učitelů a odborných pracovníků. Jako rodič těžko odoláte výběru kvalitní školy. Pokud má například psychologa a rozšířenou výuku angličtiny nebo víc odpoledních kroužků. Zřizovatelé ovlivňují školy hlavně výběrem ředitelů, kteří bývají hodnoceni spíše podle správy budovy než podle pedagogického vedení, což přispívá k rozdílům v kvalitě škol. Jedním z řešení, se kterým v Česku máme zkušenosti, je vznik svazkových škol. Abychom ve školách zajistili všechny služby, které dnes lidé od škol očekávají, jako jsou třeba i školní psychologové, tak budeme potřeba dosáhnout, aby české školy byly v průměru o něco větší, než jsou. A na tom se často budou muset domluvit zřizovatelé, několik obcí mezi sebou a musíme jim k tomu dát lepší datové podklady, fungující elektronické registry a jinou podporu. Domlouvání se na té spolupráci zřizovatelů na sdružení do jedné školy je někdy náročné, tak jsme připravili i jednodušší legislativní nástroj v podobě školské právnické osoby v návrhu novely školského zákona. Asi z největších výhod, které vlastně v tom svazku určitě jsou, bych zmínil hlavně tu celou ekonomiku toho svazku. Škola má vlastně jednoho ředitele, má jednu vedoucí školních jídelen a máme vlastně dva školníky, kteří se vlastně starají o všechny 4 naše budovy vlastně školy. Problém si myslím, že to asi nastává v tom, kdy ta jedna z těch hlavních škol se samozřejmě může cítit nějak jako nadřazená těm menším. A to si myslím, že je asi největší problém z té svazkové školy, tak aby všichni pochopili, že to všichni dělají pro vzdělání těch dětí a nastavili si ty vzájemné parametry, tak aby si všichni cítili v tom svazku opravdu dobrovolně. Nejdůležitější, co vidím jako benefit svazkového školství, je vlastně to, že malé obce mohou postavit krásnou, velkou, moderní školu, protože jednotlivé obce, které by byly menší, na to vlastně finančně nemohou dosáhnout. Výzev je určitě spousta, jak při vzniku svazku, tedy dát si dobrý pozor na to, jak vznikají stanovy toho svazku, aby žádná obec se necítila upozaděná, aby všechny obce měly to hlasování, které o těch důležitých věcech budou provádět, tak aby cítili jako spravedlivé. Spolupráce ve svazku škol pomohla ušetřit peníze. Bylo víc žáků, méně provozních nákladů a celkově se školy vedly efektivněji. Navíc se zjednodušila administrativa, protože účetnictví se dělá centrálně. Ředitelé i zřizovatelé oceňují úspory na školních pomůckách, licencích nebo jiných službách. A díky síti kontaktů ve svazku získávají služby levněji. Spojení škol taky usnadňuje přechod dětí z mateřských do základních škol, kde dítě chodí do školy ve 2 různých obcích, ale díky společnému ředitelství vzdělávací obsah navazuje. Výsledky studie známe a i návrhy řešení a já se zeptám dalších odborníků, co na ně říkají. Na pódium přichází Mikuláš Bek, ministr školství, mládeže a tělovýchovy.
Také Petra Pecková, hejtmanka Středočeského kraje, která ale byla 8 let také starostkou obce o 4 000 obyvatelích, obce Mnichovice. Robert Plaga, předseda Rady Národního akreditačního úřadu pro vysoké školství a bývalý ministr školství. Šárka Vondrová, ředitelka základní školy Praha Nebušice a bývalá ředitelka a zakladatelka Svazkové základní a mateřské školy Bez hranic ve Středočeském kraji. A Jan Zeman, analytik Peck Research a autor zmiňované studie, jejíž výsledky tady prezentoval Karel Gargulák. Dobrý den. Samozřejmě, pane ministře, začnu u vás. Slyšel jste svého kolegu z Finska. Kde bychom se mohli inspirovat? Co bychom mohli převzít, co naopak třeba v našich podmínkách víte, že nefunguje? Tak samozřejmě fajn by bylo, kdybychom mohli přejmout Finy, protože k tomu, abyste mohli vybudovat vzdělávací systém finského typu, potřebujete ty lidi, kteří mají ten typ mentality, která není úplně stejná jako v České republice, protože dlouhodobě pozice školství, vzdělávacích institucí v české společnosti za prvé není tak prestižní, za druhé, teď nechci vyvolávat nějakou mezikonfesijní tady konfrontaci, ale prostě nejsme převážně protestanti, kteří mají vštěpovánu určitou mentalitu, zatímco jiné konfese nebo tak mají zase jiný pohled na svět. Tak já myslím, že vždycky se můžeme inspirovat v každé zemi, jak tím, co se tam daří, tak co se tam nedaří. Já myslím, že poučné bývá obojí a Finsko nepochybně našlo lepší balanci decentralizace, ale nedopustilo se fragmentace, což je případ České republiky. My jsme vytvořili po roce 2000 prostě systém, který je příliš jemně rozčleněný na spoustu těch malých škol, které, tak jak to z té studie zaznělo, vlastně zápasí s elementárním pokrytím základních vlastně personálních kapacit, což je největší problém vlastně tohoto modelu. Tak my se určitě můžeme ve Finsku inspirovat lépe nastavenou decentralizací na rozumně velké celky, které jsou schopny toho dlouhodobého kvalitního fungování. A určitě se můžeme inspirovat v leckteré jiné evropské zemi, protože ten podobný problém jako my řeší třeba Rakousko, byť trochu jinými cestami, Slovensko, prostě fragmentovanou strukturu škol mají ve střední Evropě i další země. Jak to vidí Robert Plaga z vaší zkušenosti? Jaké jsou největší nevýhody toho rozdrobeného vzdělávacího systému, nebo to třeba nemá nevýhody? Jaká by mohla být cesta to změnit? Dobrý den všem. Já se musím přidat k tomu, co tady padlo. Já si myslím, že ten kořen, nebo ty kořeny jsou ještě nejen v decentralizaci školství, ale souvisí s veřejnou správou obecně, respektive ze 6 až 4 tisícem obcí, které máme. A kdykoliv se zeptáte, jestli se obce mají slučovat, tak se dozvíte, že ne. A souvisí to s rokem 89 a tou cestou, že prostě každý tu ceduli o té obci chtěl mít zpátky a chtěl zpátky mít i ty kompetence s tím spojené. Byť když se podíváme na další studie, které vlastně naprosto korespondují s tím, co se děje ve školství na těch malých obcích, tak se děje to též i ve výkonu veřejné správy. To znamená, já si myslím, pokud mám dodat něco navíc, tak bychom to měli řešit nejenom pro oblast školství, ale vůbec pro veřejnou správu a správu této země celkově. Ale to, co říkal pan ministr, já jenom můžu potvrdit, protože když tady byl Andreas Schleicher z OECD, tak častokrát slyšíte, jak ty naše školy nemají volnost. Volnost mají, ale mají extrémní volnost a ta věta, kterou jsem si zapamatoval, byla, že autonomie bez podpory vede k izolaci. A to je to, co tady teďka řešíme, protože pak je to jenom o tom, jestli narazíte na dobrého ředitele, jestli se náhodou, říkám schválně náhodou, podaří postavit dobrý kolektiv a ta škola samozřejmě, že z pohledu rodičů častokrát je to malý kolektiv, je to skvělé, ale když se na to podíváme tvrdými daty ekonomickými, tak je to neodiskutovatelné, že ta škola prostě není zaplatitelná, ale když se na to podíváme i tou kvalitou výstupu těch žáků, kvalitou výuky na té škole, tak si se tam cítí dobře, ale na těch tvrdých datech ani ekonomicky, ani kvalitou vzdělávání nám to prostě nevychází. Ta cesta, jak z toho ven, je částečně spojená s motivací, pokud nepřistoupíme jako český národ, to moc neumíme, k nějaké jako tvrdé restrikci, protože se zvedne vlna odporu, tak je to kombinace těch motivujících nástrojů a tomu, aby se to nevyplatilo. Já si pamatuju, a zrovna je to Středočeský kraj, tak je skvělé, že tady je paní hejtmanka,
Prstenec 1 a Prstenec 2 jsou 2 investiční programy, kde ministerstvo školství šlo do těch plně organizovaných škol. A když jsem otvíral tehdy první školu v Prstenci 1 jako ministr v Psárech, tak to byl wow efekt. To prostě byla škola, která byla naprosto moderní a stále je a všeho tam byl dostatek. Trvá to dlouho, ale ta motivace, dělejte plně organizované školy, ne, že stát bude investovat do rekonstrukcí těch malinkatých, ale prostě jako združte se ideálně, tak teď je Prstenec 2 a já vím, že několik let se jenom ty obce bavily mezi sebou, jestli do toho půjdou a které do toho půjdou, než že by to stálo jak dálnice na tom, že dlouho trvá projektová příprava a výstavba. To znamená, ze strany státu, pokud už máme tento systém a nejsme do něho schopni tvrdě šáhnout, tak je cesta přes zvýhodňování, že se vyplatí těm obcím se domluvit a dělat to efektivně nejenom ekonomicky, ale i z pohledu kvality vzdělávání. Tak schválně, já jsem ráda, že to říkáte, protože my si poslechneme ty konkrétní příklady. Já si myslím, že můžu začít u paní hejtmanky, která byla starostkou. Školství měla na starosti tedy na té úrovni mateřské základní. Teď máte pod sebou ty střední školy. Jak to vidíte z obou těch perspektiv? Hezký den všem. Tak za prvý bych chtěla říct, že ještě to, proč se víc neslučujeme a proč to není více organizované, souvisí možná také s tím, jaká je důvěra ve stát a jaká je důvěra v municipality. Když vidíte nějaký průzkum, který se týká právě důvěry, tak lidé mají daleko větší důvěru právě ve své obce, ve vedení těch obcí a ve starosty a pak se postupně, čím výše, tak ta důvěra snižuje. A ono to pak souvisí... Tady o tom jste mluvila. Lokální. Přesně. A ono to souvisí potom vlastně i s těmi věcmi, o kterých se tady bavíme. Já jsem opravdu ta, která tu spolupráci a to slučování a ty větší celky podporuje. Když jsem nastoupila v roce 2010 do Mnichovic jako místostarostka, později jako starostka, měla jsem na starosti školství, měla naše škola 330 dětí, dneska jich má 880, je to prosím zhruba 3,5 tisícové město, ale současně máme detašované pracoviště v sousedních obcích. Máme 5 spádových sousedních obcí. Ale my jsme nešli cestou svazkové školy, my jsme šli cestou spolupráce právě těch obcí spádového školského obvodu, ale právě naráželi jsme na to, že když jsme chtěli dělat detašovaná pracoviště, tak jsme na ně nedosáhli třeba na rekonstrukci bývalých měšťanských budov třeba prostřednictvím dotací, protože ty dotace podporovaly vlastně dotaci buď pro celou školu, kdy máte právní subjektivitu, anebo pro svazkovou školu. A my jsme tehdy byli poměrně velká spádová škola a nikdo z těch malých obcí nechtěl svazek tvořit. Takže já bych tady moc apelovala nejenom za spolupráci na platformě svazkové, ale i za jiné formy spolupráce, které někde prostě léta letoucí u nás prostě od roku 1860 fungují, ale nejsou vlastně podporovány. Ale potom, co se týče vlastně toho svazkování, tak určitě to podporuji z toho důvodu, a i tady pan Plaga říkal, že když otevíral první školu Ámos v Psárech, tak já tady máme Milana Váchu, to je tehdejší starosta, vlastně duchovní otec nebo vůbec otec té školy, nejenom duchovní, a je to současný radní pro vzdělávání Středočeského kraje. Musím říct, že ve Středočeském kraji vzniká v současné době, se staví 5 velkých svazkových škol, v posledních 2 letech jsou postaveny a otevřeny 3 velké svazkové školy a 3 velké svazkové školy jsou v přípravě ve vysokém stupni rozpracovanosti. To znamená, snažíme se jít touto cestou, ale také proč jsou školy rozdrobeny, naráží na to a proč vznikají malé školy a proč v některých obcích, které měly první stupeň, vznikají i školy druhostupňové, je proto a souvisí to s velmi nerovným demografickým terénem. To zázemí kolem Prahy, i zázemí třeba kolem Brna, ale kolem Prahy je to opravdu extrémní, ale některé i další obce, tak nemáme ve Středočeském kraji velká města, která by byla spádová, ale máme typicky obce, municipality kolem 4-5 tisíc obyvatel a ty nejsou natolik velké, aby vytvořily velikánskou spádovou školu. To znamená, třeba Prstenec kolem Prahy historicky spádoval i v tom základním školství do Prahy. Praha je ale plná. Ty školy, které byly spádové, přirozeně historicky jsou také plné a vlastně není velké město, které by to utáhlo bez dotace. To znamená, ta podpora státu je v téhle oblasti vzniku těch svazkových škol opravdu nesmírně důležitá, protože ty nové svazkové školy na Zelené louce
jsou kolem 3/4 miliardy, tak aby měli veškeré zázemí. Takže to je věc týkající se toho svazkování. A když můžu říct, co se týče Středočeského kraje jako takového, tak musím říct, že když jsme nastoupili před 4 lety, tak jsme byli zděšeni, protože všechno to, na co jsme byli zvyklí v našich základních školách, to na platformě středních škol Středočeského kraje nefungovalo, ať je to autoevaluace, evaluace ze strany zřizovatele. Měli jsme školy s 80% neúspěšností u maturit. Měli jsme školy, kde bylo ve třídě průměrně 4,5 žáka. Takže my jsme v předchozích 2 letech, ještě dokonce poslední sloučení bylo těsně před volbami, měli jsme na to odvahu, tak jsme sloučili 10 škol do 5 škol a větších celků a v posledním roce jsme sloučili v podstatě 10 škol, co se týče ředitelství. Jenom administrativně ředitelství, jinak ty školy zůstaly, kapacity zůstaly, budovy zůstaly. A vyvolalo to něco strašného. Vyvolalo to opravdu demonstrace, protesty od rodičů, žáků, pedagogů na zastupitelstvu a my jsme díky tomu málem prohráli volby. Takže oni všechny ty změny, řekněme si to na rovinu, jsou nesmírně nepopulární a mají velký dopad prostě do té voličské pak volby a my musíme těm lidem prostě vysvětlovat, proč ty změny máme dělat. To je strašně důležité. Obecně změny nemáme rádi, když nám saháte na něco, na co jsme zvyklí, že jo, tak jako pozor, tady. Ale tak paní ředitelka, zakladatel svazkové školy bez hranic, co k tomu vedlo? Co k tomu dotlačilo vás jako ředitelku, vaše kolegy, ale i ty obce? Dobré odpoledne všem. Já jsem vlastně nastoupila do základního školství až po nějaké 10leté, řekněme, práci v úplně jiném jako sektoru a byla jsem úplně v šoku, protože jsem si myslela, že už se to muselo jako změnit a že uvidím něco, a teď jsem jako zažila déjà vu a měla jsem pocit, že se vracím do své základní školy. Podotýkám, že se jednalo o malou vesnickou školu, která byla tenkrát podlimitní, to znamená, zřizovatel byl nucen doplácet vlastně na platy pedagogů a celé to jako nějak nedávalo smysl. A já jsem nejdřív tam byla učitelka a pozorovala jsem jako to, co se děje kolem a vlastně jsem si říkala, tak to není jako možný, jo? Tak musí existovat něco, co nám prostě umožní fungovat lépe, co nám nebude vlastně stahovat děti do těch jako měst, protože pro rodiče byla městská škola, i když se jednalo o malé město, jak říkala paní hejtmanka, ten Středočeský kraj jako opravdu nemá velká města, tak v očích rodičů se prostě vždycky jednalo o kvalitnější školu. Takže ty důvody, proč jsem se tím tenkrát začala jako zabývat, jenom jako pokukovat, protože jsem vůbec netušila, neměla představu, byly 2. Byla ta záležitost ekonomická, protože tam to bylo prostě jako evidentní, že je to špatně, že jsme jeli na dřeň takzvaně, že jsme si nemohli dovolit nic, my jsme ani nepropláceli suplované hodiny, tenkrát nešlo ale asi ta důležitější věc byla, jako jak zatraktivnit vlastně tu školu pro rodiče, aby nám ty děti jako neutíkaly. No a tak jsem se tak jako zkrátím trošku, porozlížela, zjistila jsem, že máme už i v České republice 2 takové průkopnické školy, které prošlapaly cestu svazkového školství a to byly školy Karlovarský venkov a pak to byly vlastně školy v Šumperku, teď si nemůžu vzpomenout na ten název, to nevadí. Takže jsem se vydala do obou těchto škol a musím říct, že jsem se stala a od té doby jsem absolutním fanouškem téhle spolupráce na úrovni základního školství a obcí, protože jsem prostě viděla, že to je to, co asi bychom měli jako chtít a podotýkám, že se bavíme o době někdy 12 let zpátky. Takže jsme se prostě jako rozhodli a ta naše situace byla hodně specifická, protože já jsem se pak stala zástupkyní ředitelky a my jsme vlastně iniciovali tohle celé jako ze spoda z té školy, jo, což si myslím, že tenkrát bylo úplně jako
Rozhodně zvlášť, když jsme slyšeli Petru Peckovou, jak to vypadalo, když se bouřili. No. Takže jsme měli před sebou rok a půl asi jako fakt intenzivní práce. Já, kdybych věděla, tak asi do toho nejdu tenkrát, co to obnáší, ale měla jsem ještě ten elán a my jsme v podstatě objeli všechny ty starosty, udělali jsme si na mapě takový kružítko, takhle jsme si udělali kruh a říkali jsme do prkínka, tak my jsme tady na jedné silnici 3 základní školy, nevíme o sobě nic. Teď si to tak všechno držíme pod pokličkou, protože co kdyby jako náš žák a s ním ten batůžek těch peněz, tenkrát financováno vlastně na žáka, odešel do té vedlejší, no tak to je radši pomluvíme, aby tam nešel a tak to prostě chodilo. A vůbec jsme o sobě nic nevěděli a nemluvě o mateřských školách, to bylo úplně jako kapitola sama pro sebe. No a nastala jako intenzivní fáze prostě objíždění starostů těch jednotlivých obcí a jako vysvětlování a vlastně jako předkládání nějakých argumentů, organizování zájezdu do Karlových Varů a do Šumperka a když to teda celé zkrátím a zakládání svazku obcí. Já jsem si nikdy nemyslela, že budu těm starostům zakládat svazek obcí. Na ministerstvu jsem strávila na rejstříku škol strašně moc času, protože pořád to bylo něco, počkejte, co to jako vymýšlíte vlastně. A celé se to podařilo, svazková škola se zapsala, vznikla a začala fungovat. Takže tak asi byla ta cesta a já si myslím, že to je, a mě jako, já jsem strašně ráda, že to téma otvírá, že pak research se tím začal zabývat, že to zní teď do veřejného prostoru, protože za mě to je prostě opravdu jediná cesta, jak zefektivnit, ať po té stránce finanční nebo po té stránce vzdělávací fungování základních škol. Jiná cesta podle mě neexistuje a myslím, mrzelo mě, že to strašně dlouho trvalo, já jsem pořád to někde jako vyprávěla, ale vlastně dokavať byly peníze, když teď teda jako fakt to řeknu natvrdo, jak si to myslím, tak dokavať chodily peníze do těch příspěvkovek a vždycky se to nějak jako vyřešilo, tak nebyl důvod. Teď si myslím, že hledáme rezervy a přemýšlíme, jak to udělat efektivněji, tak zaplať pánbu, že tohle téma je na stole. Já musím říct, že mě překvapuje, že dokud chodili peníze, tak si všichni říkali dobrý, ale když se podívám na průzkum Peck Research, Honzo, to je samozřejmě otázka na vás, tak tam to vychází, že ty malé obce doplácí asi 27 000 na žáka, ty středně velké kolem 17 000, zatímco ty velké pak tak jakože 10 000, což je jako sakra velký rozdíl. Co tedy bývá ta motivace? Jsou to jenom ty peníze, nebo co je možná spíš než ta motivace? Co funguje jako přesvědčení, aby se školy spojovaly? No, ty příběhy jsou různý, který vlastně jsem v té studii měl. Je to prostě jako strašně zajímavý příběh, co sleduju už asi 9 měsíců a šlo by to snadno říct tak, že každá obec má ze zákona povinnost zřizovat školu nebo zařídit, aby se ty děti někde vzdělávaly. A my těch obcí teda máme těch 6200 něco a každá to teda musí dělat. A v tu chvíli nám potom vznikají ty malé školy a najednou ty obce, malé obce, mají tu školu. Tak ta škola je drahá, protože prostě tam chodí určitý počet žáků, na ty žáky se posílají peníze, ale vy, když si vezmete školu pro 50 žáků, pro 100 žáků, prostě v tom topení nějaký rozdíl je, ale zase jako nebude to prostě, ta křivka není taková, že by to šlo jako... My máme výhřevnost docela solidní taky, tak když nás tam víc, tak to vyhřeje. Takže v tomhle je problém a kvůli tomu vlastně některé ty školy se rozhodly přistoupit k tomu svazkování, že normálně vznikl problém, že nemáme peníze, že třeba okolní obce nám posílají děti, ale neposílají nám peníze, jo? Nebo nám je prostě posílají v nějakým omezeném množství. Další součást, proto jsem říkal ten příběh, že musíme zařídit, kde se nám budou vzdělávat ty děti, tak najednou v té jedné škole v tom větším městě se ty školy naplnily. A ta menší obec, co měla smlouvu, že bude posílat děti do této školy, tak ty brány se zavřely, protože ta obec na to má právo a řekla, vy si to teď zaříďte nějak jinak. Jo? Takže vlastně ta jistota je ten problém a proto vlastně ta motivace je finanční, ale i v té jistotě a v tom být vlastně konkurenceschopný. A potom, kdybych to měl nějak ukončit a říct třeba takový nějaký pěkný příběh, co popisuje ten český venkov, tak je to příběh mateřské školy, Venkov, tak se jmenuje. A je to tak, že oni si řekli, tak my potřebujeme mateřskou školu, ale nepostavíme to sami. Takže asi nevím kolik, 5-6 obcí, možná jich bylo víc, já si to teď nepamatuju, ale opravdu se sešli v té hospodě, jo? A řekli, podívejte, kolik chcete míst v té škole,
tak tolik vlastně zaplaťte za tu školu. A každá ta obec nějak tak jako věděla, kolik tam mají rodin a řeklo se, vy budete platit tolik tisíc, vy tolik a vlastně od té chvíle to takhle funguje, že je vlastně budova a jako lidi si, vlastně ty obce si tam kupujou ty místa a nějakým to vlastně funguje. A samozřejmě to je jenom jedna varianta, jo? Jsou tady i jako spolehlivější možnosti, tohle je spíš taková ta menší přístup. No. Skvělý, těch variant je určitě spousta, já budu ráda, když budete všichni reagovat. A jenom teď už poprosím, potom, když jsme se dostali do nějaké scény, tak vezmeme to teď svižněji, protože chodí i spousta dotazů. A určitě, Petro, vy jste na mě mrkala, protože ta vaše zkušenost taky je taková, nemusí to být svazková škola, ale ta spolupráce je důležitá. A samozřejmě budu chtít vědět od ministra i od Roberta Plagy. Co tedy jako chystáte, nebo co funguje? Já bych jenom chtěla říct, že ta spolupráce je to nejdůležitější, protože jsou obce, které sice, nebo všechny obce ze zákona mají splnit tu povinnost postarat se o základní školní vzdělávání pro své trvale žijící občany. Ale některé obce prostě to neudělají. A těm rodičům těch dětí nezbývá nic jiného, než jít cestou zápisové turistiky. A to je jev, který někde je úplně běžný a je šílený a někde běžný není. A třeba ve Středočeském kraji je velmi běžný. Máme města, kde se v podstatě kšeftuje s trvalým pobytem pro dítě za 15 až 20 tisíc, kdy jsou byty, kde je nahlášeno třeba 10 nebo 15 dětí, které pak má ta obec, která zřizuje tu školu, povinnost přijmout. A ona pak má obrovské množství dětí, za které vlastně nedostane ani korunu, protože nějaká jiná obec nechce spolupracovat a rodiče dětí z té obce pak se chovají tímhle způsobem. Potom také se děje to, že ty starostové nemůžou predikovat, kolik budou mít dětí dopředu, protože já znám případ jednoho velkého města, které naprosto vědělo, kolik má dětí v mateřské škole, kolik má dětí podle registru obyvatel narozených a kolik dětí by mělo přijít k zápisu. A během 14 dnů před zápisem se přihlásilo do toho města 170 budoucích zápisových dětí. A to najednou máte několik tříd a to jsou věci, se kterými ten starosta dopředu počítat nemůže. Takže vlastně všechna ta opatření musí jít ruku v ruce s dalšími opatřeními, jako je například to, že v rekreačních objektech, a třeba celé zázemí kolem Prahy je plné rekreačních objektů, tak v rekreačním objektu sloužícím k rekreaci máte právo si nahlásit trvalé bydliště. A v okamžiku, kdy tam máte trvalé bydliště, tak ta obec se musí o to dítě postarat. A to je pak nerovný souboj té obce. Takže je to opravdu velmi komplikované, nestačí říct jenom spojujte se, protože, jak říkám, jsou to pak relativně malé vesnice, které bez podpory a vlastně velké podpory nejsou schopni se postarat. A to znamená, jdou cestou opravdu rozdrobenosti, protože alespoň ten malý školský subjekt jako zvládnou nějakým způsobem ufinancovat. Ale je to cesta do pekel. Tak si říkám, že tady se ukazuje, že takové to, že trh rozhodne, že rodiče ukáží, kam chtějí to své dítě dát, tady vlastně fungovat nemůže, ale tak schválně pohled. Ještě jenom chci říct, ale na ty rodiče se nikdo nemůže jako zlobit, že to dělají tímhle. Oni chtějí jenom pro své dítě, aby chodilo do první třídy. Jo. A třeba v 11 městech Středočeského kraje v loňském roce se děti do první třídy vybíraly při zápisu losováním. Jo? A když my jsme jako kraj určili spádovost do nejbližší volné spádové školy, tak to bylo 80 kilometrů daleko. To pak už nedává vůbec smysl. Co chystá, udělá ministerstvo v tomhle ohledu, protože samozřejmě jedna cesta je restrikce. Říct tak, nebude tady obec nebo nebude tady škola pod 10 žáků, nebo když bude, nedostane peníze. Nebo může nastavit nějaký systém motivace, aby právě ty školy a ty obce měly proč chtít se sloučit, pokud nebudou osvícení a nebudou se chtít sloučit jen tak, protože v tom vidí sami ten přínos. Tak ten problém fragmentace škol má v zásadě dvě podoby. My máme fragmentované školy v těch malých obcích, ale také máme malé školy ve velkých obcích, které zřizují spoustu škol. Některé obce v tom pokročily, ale řada ne. My musíme vlastně udělat několik věcí a musíme přinášet jak pozitivní motivaci, tak v některých případech zpřísňovat tu regulaci. Myslím si, že tady je dobrá zkušenost s tím, co se stalo v těch investičních programech, které byly zavedeny na ministerstvu za mých předchůdců, kde byl bonus pro spolupráci obcí v těch svazkových školách. To je správná cesta. Problém je, že provozní financování škol máme nastaveno špatně.
z tohoto hlediska, protože ono naopak stimuluje fragmentaci. My máme systém financování pedagogické práce zavedený od roku 17-19, který vlastně navádí zřizovatele, aby ty školy rozdělovaly, protože se jim to vyplatí. To je první problém. Prostě vyplatí se rozdělit velkou školu na menší z hlediska úvazků. Je to zvláštní, ale prostě tak to je. To je jedna věc, to je velmi konfliktní téma, ale budeme muset nějakým způsobem nastavit ty motivace lépe. Stejně tak musíme nastavit více motivačně financování té nepedagogické práce ve školách. To jsou nejenom ty kuchařky, uklízečky, ale celý ten další obslužný personál. Měli bychom v tom systému, pokud uděláme změnu k financování přes zřizovatele, zároveň z rozpočtového určení dát bonus za spolupráci více obcí. To je něco, co teď navrhujeme v nějaké debatě, která brzy přejde i do sněmovny. Musíme také vlastně začít regulovat velikost škol u toho jednoho zřizovatele. Takový návrh změny školského zákona prošel mezirezortním připomínkovým řízením, bude v několika týdnech na vládě. Tam se navrhuje, aby když ten zřizovatel má více škol, tak aby ta druhá měla nějakou kritickou velikost. Mimochodem třeba v německých spolkových zemích většinou platí pravidlo, že můžete mít druhostupňovou z našeho hlediska školu jenom tehdy, když má paralelní třídy. Nemůžete mít samostatnou školu, která má jednu třídu v ročníku, protože takovou školu není možné kvalitně personálně vlastně zajistit. Tak musíme najít rozumnou míru regulace, nemůžeme ale regulací vynucovat spolupráci více obcí. Tam musíme přinášet tu pozitivní motivaci, protože prostě dohoda těch obcí je klíčová a v tuhle chvíli v žádné politické straně neexistuje nějaký konsenzus o tom, že bychom se vrátili třeba k postátnění správy škol, vrátili se před rok 2000 k nějakým školským úřadům, které by zřizovaly ty školy. Ve chvíli, kdy jsou prostě decentralizované, jsou v rukou těch obcí, tak podporujme jejich spolupráci a zároveň samozřejmě ten mechanismus financování by měl vlastně motivovat k té spolupráci i v těch provozních, i v těch investičních výdajích. Jinou cestu asi teď na dosah nemáme, bude to trvat roky, nedá se tam dosáhnout z roku na rok nějakého obrovského posunu, ale myslím si, že když spojíme tu investiční podporu spolupráce, to provozní financování nebude podporovat tu fragmentaci, a tam, kde je jeden zřizovatel, dáme nějaké pevnější mantinely pro velikost školy, tak během několika let se můžeme znatelně posunout. A chci zdůraznit to, tady nejde primárně zatím o peníze. Úspory z rozsahu, tak jak to počítali například kolegové z Vysoké školy ekonomické, by se dostavily až u velikosti těch právních subjektů někde kolem 5000 dětí. O ničem takovém zatím nemluvíme, tady mluvíme o kritické velikosti z hlediska kvalitního personálního zajištění a profesionality všech těch činností, které musí dělat ten ředitel, jeho tým a podobně. Úspory nějaké velké finanční se dostaví až u větších celků, které zatím jsou pro většinu zřizovatelů prakticky nedosažitelné. Robert Plaga? Tak jestli můžu reagovat, v podstatě si myslím, že ty nástroje k řešení jsou dost obdobné, jak říkal pan ministr, jenom co se týká způsobu financování, který v této chvíli v České republice je, to znamená přes počty hodin maximálních, tak tento způsob financování já s oblibou, jestli s oblibou nevím, ale říkám, že jsem ho zdědil, protože to byla schválená reforma předtím, než jsem nastoupil do pozice ministra a dodávám, že jsem k tomu byl skeptický, ale naučil jsem se jí mít rád, protože přináší zvýšení kvality výuky. Nasazovali jsme ji od roku 2020, měla být nasazena od roku 2019, s tím, že častá kritika je, že k tomu nařízení vlády, které ještě bylo za mého předchůdce dáno do legislativního procesu, nebyla dopadová studie. Tu dopadovou studii jsme udělali v návaznosti na to, že jsem já sněmovnu požádal o to, aby to naběhlo až o rok později, a tým tehdejší náměstkyně Zuzky Matuškové a Pavly Kacové, která už tam byla s ní, tak to počítal na tvrdých datech konkrétních škol v konkrétním roce. To znamená, proto ta reforma od 1.1.2020 sedla, protože se počítala na tvrdých datech. To znamená, pokud byste hledali nejvíc evidence-based záležitost, která formálně nemá dopadovou studii na svém počátku za mých předchůdců,
tak má ale nejvíc odpracovanou tu analytickou část při nasazování té reformy. Už u spouštění té reformy se logicky počítalo s tím, že ty školy půjdou, protože to počítá počty hodin maximálních, půjdou do těch maximálních kapacit. To znamená, budou posilovat personální kapacity té školy, pokud je nemají, a prostorové kapacity, aby měli kde to budou učit. A samozřejmě i na začátku, a je to i v poradách vedení, se počítalo s tím, že dojde k tomu vyhodnocení. Já jsem řekl, že to tady, nebo jsem velmi rád, že to pan ministr tady řekl a udělal, protože zcela logicky. Každý systém po čase má nějaké patologie. Pokud v tom systému jsou chyby, které, ještě jedna drobná notická k tomuto je ta, že ten, kdo mě prosil, abych to neodkládal o rok, tak byli poslanci STANu, protože ve Zlínském kraji a dalších dvou ten systém financování na hlavu v tu chvíli kolaboval, takže bez rozvojového programu, který jsme paralelně k tomu dali za 1,1 miliardu, tak by to kolabovalo a nezískal bych podporu pro to odložení a správné nasazení té reformy. Ne, že bych ji potřeboval hájit, protože já souhlasím s tím, co řekl pan ministr, je potřeba se na to podívat a samozřejmě, kde začal ten systém se chovat tak, aby to vytěžil maximálně a třeba přišel na to, že když rozdělí 600 na 2 trojstovky, tak dostane lepší financování. Tak to jsou přesně ty změny, kde tento způsob financování je potřeba jakoby upravit a dát tam tu restrikci. Když se tady bavíme vůbec o přístupu k těm restrikcím, paní Jetmenka řekla, jak udělali vlastně naprosto logický krok a měli demonstrace, tak jedna rychlá. České specifikum je skutečně to, že se bavíme a když je nějaký problém, tak říkáme ministerstvo, co s tím uděláš. Jakékoliv, ale školství teda je v tom specifické, protože bavíme se celou dobu, že máme nejvíc autonomní systém, bavíme se o tom, že někteří starostové se nejsou schopni dohodnout mezi sebou, pak bychom se mohli podívat do starých dat, že část rozpočtového určení daní, která plynula na žáka do těch škol, tak byly roky, kdy ty školy v globále dali o 3 miliardy míň, než dostali na ty žáky. Byly města, která dávali víc a dofinancovávali to, ale byli tam černí pasažéři, kteří brali ty peníze, které měli do školství a dávali je někam jinam. A pokud se dostaneme k tomu systému, že posílíme RUD a převedeme tu nepedagogickou práci, která spadá na zřizovatele, jenom zvyšujeme riziko těch černých pasažérů. To znamená, to zase jenom koresponduje s tím, co říkal pan ministr, je potřeba tam nachystat také nějaké systémy těch brzd, respektive těch opatření. A pokud jste se úplně na začátku zeptala, poslední věta, jaká je role státu, tak role státu je, aby pokud jsou legislativní bariéry, které brání tomu slučování, tak aby je odstranil. O tom mluvil Jiří Nantl v tom úvodním příspěvku. Pokud může, nebo někde se nedostává, protože vzdělání je veřejný statek, který by měl být dostupný, jsme v základním vzdělávání 100% všem na našem území stejně, tak zcela logicky, kde ty obce to nemůžou, tak ta investiční podpora musí přijít a pak má tu roli, že může motivovat právě přes investiční a neinvestiční prostředky to, aby se vyplatilo mít tu velkou školu, která ekonomicky dává smysl. Ale ta zodpovědnost primární, o které se tady dneska nebavíme, ale musí být i na úrovni těch obcí, proto jsem mluvil i o reformě veřejné správy jako celku. Mikuláš Bek chtěl ještě krátkou poznámku. Kratičce, já ani nechci jako vést nějakou polemiku stranickou a vlastně pitvat se v té minulosti. Já myslím, že tady je opravdu důležité provést revizi toho modelu financování, podívat se na ty patologie, které tam vznikají, přenastavit ho tak, aby fungoval ve prospěch té meziobecní spolupráce nebo těch větších celků. A myslím si, že potřebujeme vytvořit obcím lepší podmínky pro tu spolupráci. Já samozřejmě nedokážu odhadnout, jak rychle se ujme nový institut společenství obcí, nakolik pomůže ta inovace školské právnické osoby jako toho nositele možného, ale podle nás jsou to cesty, které prostě umožňují teď větší spektrum cest k té spolupráci, která zatím fungovala na bázi svazků, ale máme jich 10 nebo 12 v celé zemi z toho obrovského počtu škol, takže potřebujeme najít další cesty k tomu. Myslím si, že o tom existuje poměrně široká dokonce shoda jako odborná. Samozřejmě ve chvíli, kdy tohle téma se dostane do debaty mezi řediteli škol, tak většina ředitelů škol z mé zkušenosti vlastně uznává, že to tak je a mluví podobně jak paní ředitelka. Samozřejmě, když se pak sejde asociace nějaká, kde má hájit zájmy i těch malých škol, no tak přijme usnesení, že vlastně i ta regulace druhé školy je v zásadě jako nesprávná. Ale to je normální stav. Bude to do jisté míry konfliktní debata.
já myslím, že s tím jsme všichni smíření, ale věcná shoda dneska je poměrně silná díky analýzám, jako je ta od PAC Research. Vysoká škola ekonomická pro partnerství 2030 přinesla určitou analýzu. Pohledy školní inspekce vlastně říkají totéž z hlediska kvality zajištění těch škol. Pánové, mně je jasné, že byste jako politici si tady vystačili sami, jo. Ale já bych hrozně ráda slyšela i ten pohled přímo ze škol. Ale Robert Plaga, velmi stručně. Strašně stručně. Tak ať ukončíme politické okénko a já pak slibuji, že budu mlčet. Není to politické okénko. Tady bylo, že jako mezistranická nějaká půtka. Teď my jsme de facto ve shodě a pokud bych to měl glosovat vtipně, tak největší ten rozpor by byl vnitrostranický, protože nejvíc článků o tom, že ty malé školy jsou úplně v pohodě, jsem četl od starostů a to semka nepatří, tahle debata celou dobu. I to, co jsme se bavili my, je vlastně jakoby na jedné vlně toho, že na těch datech se jasně ukazuje, že ten problém je potřeba řešit. To jsem jenom chtěl říct, žádná stranická přestřelka tady neprobíhá ani nemůže. A já vím, že reagovat bude Šárka Vondrová, která už je přichystaná, ale můžu vám k tomu přidat ještě dotaz tady z publika? Zápisová turistika. Ta se často děje hlavně proto, že kvalita škol ve spádových oblastech není dobrá. Proč není větší tlak na zvyšování kvality a kapacit? Takže budu ráda, když pojmete i to, co to právě udělá s tou kvalitou, kterou může daná škola nabídnout. No ano, to je určitě důležité téma. Já jsem ráda, že mám teď ten mikrofon. Neumím takhle mluvit krásně jako pánové, ale my to pak jako prošlapáváme úplně dole v tom terénu. Tak co jsem chtěla říct, jenom vlastně navázat na pana Roberta Plagu, on mluvil o těch černých pasažérech vlastně v těch obcích. To byl náš jako problém a vlastně je pořád, protože teď pracuju taky v příspěvkové organizaci a já jsem se nikdy od toho starosty nebyla schopná dozvědět, kolik na tu školu jako dostává. Jo? Oni to nevěděli. Já jsem jim to nejdřív nevěřila, jako že mi to tají, jsem si myslela, ale pak jsem pochopila, že oni to opravdu nevědí. Když s jedním takovým jako osvíceným panem starostou jsme fakt, on mi ukazoval ten rozpočet, on říká, já nevím. A teď pan starosta městské části, ve které teď působím, tak říká, nevím, ale je to strašně málo. Jo? Takže my jsme říkali, no tak co jako s tím? Říkáš, že to platí obecně na všechno. Nevím, ale je to málo. Jasně. No to začínalo u 7 000, pak 9 000 a opravdu, když jste dostali v rámci rozpočtového určení daní ty peníze do obce, tak to nebylo, tam jste nevěděli, že je to na toho žáka na školství. Vy jste to dostali jako jeden balík. No. Takže pak se složitě volalo na ministerstva a zjišťovalo se, kolik to vlastně má být a ani tam to moc nevěděli. A my jsme se vlastně pořád handrkovali, jako kolik dostaneme, nedostaneme, že to je moc, že to je málo. A pak jsme vlastně zjistili, že už od roku 2004 je ve školském zákoně ten institut školské právnické osoby, který je tam takhle dlouho a byl, kromě snad církevní školy, tak byl strašně málo využívaný. A ta školská právnická osoba, na kterou jsme se tenkrát transformovali, nám dala úplně jasná jako pravidla a čísla a mně se tenkrát hrozně ulevilo, protože my jsme všichni jako věděli, na čem jsme a odpadly všechny ty hádky a to, že já jsem podezřívala ty starosty, že to schválně jako nechtějí vědět a tak a oni zase říkali, že chci moc a tak, takže my jsme vlastně se podívali na stránky ministerstva financí, potom už jako školská právnická osoba viděli jsme, jaká je ta daňová predikce vlastně do RUDu na ten další kalendářní rok, věděli jsme, že je tam částka třeba 15 000 na žáka, krát počet žáků ve škole a byli jsme jako happy. A ti starostové vlastně taky, protože říkají tak a máme vás krku a vy po nás už teď nic nechcete a vlastně to bylo jako dobrý, takže to byla jedna věc. Ale a taky si myslím, pan ministr mluvil o tom, že ty úspory jsou vyčíslené jako malé nebo ne, asi to prioritní. Zase, já si myslím, že ty úspory jako na těch jednotlivých jako školách svazkových, dejme tomu, jsou pak hodně znatelný. Jo? Nechci to jako příliš rozebírat, zaznělo to i v tom videu. My jsme najednou zjistili, že místo 5 licencí platíme 1 licenci, protože máme 1 IČO, že bezpečák, který objížděl všech těch 5-6 budov, tak si tam strašně vydělal na tom kousku a pak vlastně najednou jako jsme tu cenu stáhli někam na polovinu. Takže ty provozní úspory v rámci té školy jako nebyly zanedbatelné, to jenom jsem chtěla říct. No a to, co nás motivovalo hlavně, jak zaznělo, byla nějakým způsobem jako práce na té kvalitě vzdělávání, protože jsme skutečně pak jako věděli, že tahle škola umí dobře tohle, druhá zase se specializuje na tohle, třetí tohle a předtím jsme si to vůbec nezdíleli. Jo? A teď to bylo vlastně jedno, protože nám v ten moment bylo úplně jedno, jestli to dítě chodí sem nebo tam.
ale snažili jsme se vlastně využít ty přednosti těch škol. A najednou jsme měli šanci, ne hned, ale prostě po nějaké době, se v očích veřejnosti stát silným subjektem, což teda jako považuji za hodně důležitý, ne tou malou vesnickou školou, ale prostě silným subjektem, který má holt jenom víc pracovišť. A to je jako základ. Já jsem věděla, že kolegyně na jedné škole je výborná, nevím, v rozvíjení čtenářství a pisatelství na své škole, byla to ředitelka. No možná je dobré, že svazková škola neznamená, že se všichni se stěhují do jedné školy. Těch modelů je spousta. V tom našem případě to bylo tak, že prostě ty budovy samozřejmě zůstaly a jenom se z toho stalo jedno ředitelství. A ta původní paní ředitelka se stala zástupkyní pro první stupeň a ona prostě vyrazila napříč takhle těmi školami a vlastně si zmapovala stav, jaký tam je a říkala, tak dobrý, tak pojďme a teď uděláme tohle. A to bych mohla mluvit tady jako do večera. Jo. Takže tam se najednou otevřely jako neuvěřitelné příležitosti, které do té doby byly úplně jako pase. Já sama, protože jsem si říkala, tak musím jako jít příkladem, protože samozřejmě, že ty původní paní ředitelky byly jako naštvaný, že už nejsou paní ředitelky. Já jsem jim říkala, oni vám ty rodiče tak budou říkat, jenom prostě v té organizační struktuře tomu musíme dát jiný název a teď jsme jako bojovali i s těmihle faktory. Ale já jsem říkala, dobrý, tak já si poskládám ten úvazek, zároveň vlastně potřebuji obě ty školy, takže jsem učila ten svůj předmět opravdu na těch 3 jako školách, jo? Že jsem jeden den byla tam a vlastně jsme zjišťovali, že vlastně to vůbec není jako špatný nápad, jo? Protože já jsem do té doby nebyla schopná sehnat, nevím, angličtináře na plný úvazek, jo? Protože prostě těch hodin bylo málo v té malinké jedné škole. A kdo půjde do malé školy? A kdo půjde do malé školy, nebylo to jako lákavé, pak to dolepovat jinými předměty, které a tak dále. To všechno má vliv vlastně na tu kvalitu vzdělávání. A to je vlastně to jako hlavní. To, po čem jdeme? Nám jde o tu kvalitu. My nechceme sloučit školy, nám jde o to, abychom dostali co nejlepší kvalitu a ta škola, aby proto měla zdroje. Poslední jenom vlastně poznámka, na co jsme tenkrát strašně naráželi, protože jsme měli vlastně jako nulovou podporu od kohokoliv, jo? Bylo to jako nový téma a jak už tady několikrát zaznělo, že obce, vždycky je o tom osvíceném starostovi nebo 3, což je pak úplně jako těžký, ale a pak jsou volby, když konečně se někam dopracujete a ten řekne, vrátíme školu občanům a zase začínáme od začátku. Tak to, co my jsme jako tenkrát vnímali, že strašně jako nám chybí a co bych teď jenom za to se přimluvila, je opravdu podpora, super investiční peníze, tohle všechno je perfektní, ale vlastně někoho, kdo přijede do těch obcí a řekne, hele, to není jako takhle, je to, jo, prostě ty věci jako vysvětlovat a říká, vy nepřijdete o tu budovu, my jsme tenkrát, mě třeba strašně překvapilo, že si někdo fakt myslel, že ta budova připadne nějaký jiný obci najednou, jo, takže a to nedomyslíte, jo, a vlastně postupně to řešíte za chodu, takže ta podpora vlastně, nevím, z krajů, z ministerstva, středního článku, nevím odkudkoliv, je vlastně, hele, jde nám o tohle a vy o nic nepřijdete, majetek je váš, všechno jako je vaše, jo, a jediný co, že ty školy vaše začnou spolupracovat a můžou si vypomoct i v těch krizových letech nějakého demografického propadu a tak dále. Než dám slovo Petře Peckové, tak ještě Honza Zeman by nám mohl nastínit jenom, jak je to opravdu s tou kvalitou, co jsou ty hlavní přínosy, pokud se školy sloučí, ať už je to jakoukoliv cestou, tady říkáme svazkové, ale jsou samozřejmě různé spolupráce, tak kde bývá to nejpalčivější, to nejbolestivější místo, které právě, co se týče počtu učitelů, nepedagogických pracovníků, nebo jestli je to ten člověk, který se stará o ten majetek a o všechnu tu administrativu, co vlastně ta spolupráce vyřeší? Nejvíc vyřeší personální zabezpečení a to často rozhoduje ve výběru té školy, pokud jste rodič, protože například mateřská škola v Trutnově měla 11 pracovišť v roce 2014, pak se jim to sloučilo a minulý rok si mohli díky penězům od státu, který dostávají na základě toho, že jsou velká mateřská škola, dovolit školského logopeda. Jo? Školní logoped pro všechny třídy, hádejte, co je nejčastější příčina odkladů, vady řeči, vyřešeno. Jo? Nebo jako ne úplně, ale prostě je to důležitý. Když jsme srovnali všechny podlimitní školy, kterých máme v Česku, hádejte, ano, 700, tak vlastně
u nich opravdu oproti těm běžným školám chyběli nejvíc jako učitelé kvalifikovaní, nejenom aprobovaní, ale kvalifikovaní. Samozřejmě potom je jiný právě schánět fyzikáře, němčináře, angličtináře. A Česká školní inspekce i dokázala, že nemají tolik pomůcek. Sice jde o ty školy, co mají jako 9 tříd a víc a jsou jako málo naplněný, ale nebylo tam tolik pomůcek. A co nám přišlo, si myslím, taky hodně zajímavý, a to, že proč byste dali dítě do vlastně malý venkovský rodinný školy, jo? No, protože tam bude mít přece ten individuální přístup. A my, když jsme udělali analýzu a sledovali jsme, kde děti propadají víc nebo častěji, tak nám nevyšlo nic. Jakože všude ty děti propadaly stejně, jak v těch malých školách, tak v těch velkých školách. I jsme to jako naroubovali na to, pokud ty školy jsou v Ústeckém kraji nebo prostě někde v Bruntále, jo, kde jsou ty strukturální problémy větší. Všude to bylo stejný. To znamená, že ty školy navzdory tomu, že jsou malí, nemají potom třeba ani ten personál nebo nevím, prostředky na doučování nebo čas na to, aby se postarali o někoho, kdo jim tam propadá. Takže ten individuální přístup v tomhle úplně potvrzený nebyl. Děkuju. Petra Pecková chtěla reagovat právě na tu kvalitu školy. Tak co se podařilo, i když tady třeba je poznámka nebo dotaz od ředitele školy malé o 200 žácích, jak se tvoří komunitní vzdělávání ve škole, která má 800 žáků, tak ale pojměme to i s tou kvalitou. Co to pomůže vyřešit, když se spolupracuje? Já musím říct, že velmi často jsem od naší paní ředitelky slyšela, paní starostko, cihla a kámen je jedna věc, ale to, co je uvnitř, je to podstatné a to tak je a já to tak vnímám. Takže to materiálně technické zázemí je velmi často jako velmi už dobré, ale musí se pracovat právě s těmi lidskými zdroji. A myslím si, že v tom je strašně důležité opravdu mít osvícené zřizovatele, kteří by pomáhali prostě těm ředitelům škol. Ano, považuji, že zcela zásadní je ředitel školy. Říkám, myslím si, že by měly být nastaveny normální věci, které v civilizované zemi jako jsou a pořád ve spoustě škol nejsou, a to je teda evaluace ředitelů tím zřizovatelem, autoevaluace těch škol samotných, plus třeba evaluace právě zase z celé školy ze strany zřizovatele. Pak by to měl být podpora prostě v rámci nějakého mentoringu, leadershipu. My jsme třeba udělali na Středočeském kraji skvělý projekt Ředitelna, kde si ředitelé mezi sebou sdílejí právě příklady dobré praxe, metodiku a tak dále. Třeba snažíme se podporovat formativní hodnocení, snažíme se opravdu řešit u těch škol ředitelů, ale i těch jednotlivých pedagogů jejich vzdělávání, kariérní prostě postup, rozvoj. Tak vy jim dneska jako musíte dát i důvody, proč mají učit zrovna u vás na té které konkrétní škole, a oni to už nejsou zdaleka jenom peníze. A samozřejmě s tím dotazem souvisí i třeba řešení atmosféry v té škole, právě komunitní přístup a tak dále. A my víme, škola pro 880, a to máme teda ty detašované pracoviště a ještě jednu školu v sousední spádové obci, takže celkem těch dětí je prostě přes 1000, ale současně víme, že ne všem dětem je samozřejmě dobře ve velké škole. Takže třeba my jsme udělali projekt, který se hrozně osvědčil, a to je škola, kde jsou jenom první třídy a je to takový mezistupeň prostě mezi školkou a tou velkou školou. A pak víme, že je strašně fajn mít nějaký menší objekt, kde, když prostě to dítě má nějaké speciální potřeby a je mu lépe v menším kolektivu, tak má i tu možnost. Vy to samozřejmě neuděláte paralelně v každé třídě, aby každá třída mohla být prostě v malé budově, ale máte tam nějakou možnost si s tím prostě pohrávat. Ale samozřejmě opět je to o tom řediteli a o tom, jakým způsobem pracuje prostě třeba s atmosférou v té škole. Je to strašně důležité, není to samozřejmě o tom, že každému je dobře ve velké škole, ale velká škola umožňuje, a zejména si myslím, že to platí i hodně u těch středních škol, kdy středoškoláci už jsou zase dospělí lidé. Ty mohou jezdit o kousek dále, mohou být ve velkých kampusech a nám se daří odstraňovat právě takové věci, o kterých hovořila paní ředitelka, že jsme na některých středních školách neměli třeba na některých, neříkám, že na všech, ale neměli jsme třeba jedinou odučenou hodinu anglického jazyka aprobovaným učitelem na angličtinu. Takže to pak právě umožňuje dělat větší celky, kampusy a zaměřit se prostě na kvalitu té výuky, na kvalitu třeba laboratoří, inovací ve výuce a tak dále.
Když jste říkala, záleží to všechno na kvalitě ředitele, tak asi pak je samozřejmě těžké pro 2635 škol, jestli si dobře pamatuju to číslo, sehnat 2635 skvělých ředitelů. Když se tady podíváme, opět nám dochází čas, takže mířím do finále a do nějakého shrnutí, protože tady zaznělo, jak jste někdo poznamenali taky v prvním panelu, že sakra, tak ale už ty věci dělejme a dělejme je rychle. Proč nám to tak dlouho trvá? Ale přidám vám k tomu jenom otázku, která mě třeba osobně překvapila, protože je tady odkaz na to, že pan ministr mluvil o personálním nenaplnění kapacit, co ale oblasti, kde učitelé nemohou najít pozici, lze řešit mobilitu učitelů. No tady myslím si, že narážíme na téma, kterému se budeme věnovat v posledním panelu dnešního dne, to je ta flexibilita české pracovní síly, tak tam si myslím, že práce je dost. Takže pokud někdo pracovat chce, tak si myslím, že ve školství ji určitě najde. Ale zpět k té rychlosti. Ani mi nepřijde, že byste se rozcházeli v názoru na to, co je potřeba. Tak proč to jde tak pomalu? A co půjde rychle? Za mě by to šlo hrozně rychle, ale já nejsem ten, kdo dělá ty zákony. Já jsem teda hrozně netrpělivá a už na to čekám 12 let a myslím, že snad konečně. No. Já asi teď budu jako kacířsky mluvit, nevím, střílet do vlastních řad, já bych asi šla cestou aspoň nějaké regulace, protože já si myslím, že to dává jako smysl, jo? Že když úplně dáme všem volnost, tak se v tom postrácíme, tak si řekněme, dobře, mějte školu, ale holcí teda financujte, když ji chcete mít malinkou, anebo prostě spolupracujte. No, tak pojďme do toho. Návod z praxe. Já, protože vy řeknete taky spoustu věcí, tak já bych řekl jenom hodně k tomu zjednodušení si tu svazkovou školu nebo společenství obcí vytvořit, protože teď ta metodika, když budu ředitel a chci si tu školu udělat, tak má asi 70 stránek, tak prostě z toho člověka už potom bolí prst, jo, když jde dolů. A myslím si, že je důležitý na to mít jako nějaký odborníky, protože vy, když si jdete dělat jako hypotéky nebo cokoliv na úřad, tak taky jako chcete, ať vám s tím někdo pomůže a někdo tomu rozumí, daně, jo. A proto ty ředitele by měli mít tak nějaký komfort, obzvlášť když se jim do toho nechce a někdo je vlastně ještě tak trošku probodává očima a oni ještě musí řešit ty papíry. No. A je zmodernizovaná školská právnická osoba, takže už nic nestojí v cestě. Tak já nechci do toho na závěr hodit vidle, ale jako myslím si, že je fér si přiznat, že vždycky to končí tím, proč se něco rychle nedělá, ale pardon, tady jsme, ne, že by nešli dělat rychle legislativní změny, ale než se cokoliv projeví, není větší nebo jiná oblast, kde by se ty výsledky projevovaly se zpožděním takovým, jako je školství. To znamená, že pokud chcete změnit způsob, jak učí 150 000 učitelů, tak to prostě, kdo to slíbí, že to udělá za rok, neudělá to. A i kdyby to udělal za rok, tak než se to projeví na první generaci dětí na základních školách, tak se podívejte, jaká je povinná školní docházka, kolik let tam budou chodit, než se to projeví. Ale pak to jako země budeme sklízet dalších 35 let, takže to stojí za to. Ale rychlé řešení nejsou, ale to neznamená, že se teď nemá začít. A já si myslím, že řada věcí tady jakoby padla, respektive co se týká třeba prstence 1, prstence 2 v té investiční oblasti, tak se ukázalo, že to funguje, ta motivace. Jo, ty školy jsou fakt nádherný a i to obce, a já jsem ty starostky jako viděl, oni se nebyli schopni dohodnout, ale ta motivace mít tu krásnou školu, jak když jsem začal psát, tak skončím, oni to všichni viděli, jak to vypadá a zjistili, že dostanou 800 000 na toho žáka, pokud to bude jako plně organizovaná škola, tak to nakonec udělali. To znamená, ono to funguje, ale i než tu školu udělá, než začne fungovat a než z toho vylezou ty děti, o kterých budete moct na základě nějakých měřitelných výsledků říct, že jsou vzdělanější, tak bude nějakou dobu trvat. A udělat to ze dne na den ani v tom školství nejde, ne kvůli tomu, že by se zedmula vlna odporu těch rodičů, ale i tak tam musí být nějaká přípravná fáze, aby to bylo ku prospěchu těch dětí a ne, že to bude dobře vypadat na papíře. To je všechno, co jsem chtěl říct. Takže zpoždění ve školství bude vždycky, ale ono to není úplně špatně. Proč za mě to jde pomalu a ne rychle, tak za prvé si myslím, že je strašně důležitá politická kontinuita napříč politickými reprezentacemi. Prostě ten volební cyklus je takový, jaký je, jednou za 4 roky a když někdo něco rozdělá a připraví a další to zruší a zase předělá, tak je to prostě jako nešťastné. A druhá věc je opravdu to, že v České republice jsme jako národ odborníci na fotbal, na hokej a na školství. Každý má pocit, že školství rozumí, protože do školy někdy chodil a má
má pocit, že se k tomu má vyjadřovat a je to opravdu strašně náročné. Takže já teď za poslední dobu jsem opravdu měla spoustu telefonátů, e-mailů i osobních interakcí, když se právě vykopla ta snaha sloučit u jednoho zřizovatele ty školy a jednotlivé subjekty do jedné právní subjektivity, když mají méně než zhruba 200 žáků. Tak to vyvolalo hroznou paniku a každý mi říkal, paní hejtmanko, udělejte hlavně něco pro to, ať se to nedělá, protože v té školce, která má 100 žáků, ta naše paní učitelka Alenka učila už mě a ona teď učí naší Aničku a ona je skvělá a vy ji teď chcete vyhodit. Takže je to neustále o vysvětlování a strašně by pomohlo, kdyby těm politikům v těch krocích někdy při vysvětlování té veřejnosti právě pomohli i odborníci, kteří by se nebáli a řekli, ano, je to krok správným směrem, byť je nepopulární a byť vzbuzuje tady prostě určité emoce. Ale opravdu to, co jsme si my zažili ve Středočeském kraji, bylo něco strašného, ale stejně si myslím, že to stálo za to a nelitujeme toho. Proto tady máme paní ředitelku, proto tady máme člověka, který to dává opravdu do těch tvrdých dat. Tak, pane ministře. Já teda sklízím ten rok a půl pořád kritiku za to, že dělám změny příliš rychle, jo, jako ze školského prostředí. Tak ono, jako ten pohled na čas je relativní různými aktéry. Já myslím, že se některé změny dějí a je to proto, že prostě upřímně řečeno dozrál čas. My jsme prostě v 90. letech udělali extrémní reakce na předtím centralistické řízení všeho tím státem. A teď se postupně dobíráme nějaké balance, není to jednoduché. Myslím si, že ve školství ty změny probíhají, byť by mohly z pohledu řady aktérů být rychlejší. Je o tom poměrně široká politická i odborná shoda. Samozřejmě ne v detailu, ale o tom trendu ano. Myslím si, že teď máme změnu financování už v prvním čtení ve sněmovně, která umožňuje indexaci rozpočtu, tedy pozitivní motivaci škol k různým cílům. Pokud změníme způsob financování nepedagogických pracovníků, což bychom rádi ještě stihli tahle vláda, tak přibyde další motiv ke spolupráci těch škol, protože to pro ně prostě bude výhodnější a pokud bude schválena ta novela zákona, tak také přijde ta regulace té velikosti té druhé školy. To jsou první kroky, to nevyřeší zdaleka všechno, ale ten trend se tím nastavuje. Ten, který přiznávám, vlastně začal v těch investičních věcech. Tam je to nejvíc vidět, jenom samozřejmě role těch investic bude důležitá někde a někde bude ta spolupráce, tak jak to říkala paní ředitelka, prostě se spojí obce se stávajícími budovami, nemusíme všude stavět nové budovy za miliardy, to zase není všude racionální. Takže já věřím tomu, že se to daří a moc děkuji za spolupráci, třeba pak research na těchto tématech i partnerství 2030, protože v tomhle tématu opravdu se ta debata za poslední roky výrazně posunula. Tak já věřím, že to je krásný pozitivní konec, věci se dějí, dít se budou a snad se to nikdy nezasekne. Mikuláš Bek, Petra Pecková, Robert Plaga, Šárka Vondrová a Jan Zeman. Díky. Díky. My se teď dostáváme opět ke krátké přestávce. Prosím vás, neznamená to, že po každé přestávce musíte mít kávu, protože máme vždy jenom 10 minut a to nestihnete všichni, ale někdo z vás ano, ti příští to stihnou příštích 10 minut. My budeme poté pokračovat situací malých a mikropodniků a pokračovat budeme ve 14:45. Díky.
Krásné odpoledne, dámy a pánové. Aspen Annual Conference roku 2024 pokračuje tématem role klíčových aktérů v posílení konkurenceschopnosti České republiky a klíčovými aktéry tady míníme malé a mikropodniky. Mikropodniky, abychom si to tak jako nastavili, to jsou ty do 9 zaměstnanců, malé to máme do 50, čili si to dovedete představit, jde o opravdu malé podniky, kterým se málo kdo věnuje, protože oni nemají tak silný hlas jako ti velcí. A tak jsem ráda, že my se tady tomuto tématu věnujeme. Vás opět pozvu sem dopředu, do prostoru před pódiem, tak abyste se i vy mohli zapojit do diskuze prostřednictvím aplikace Slido, která je vám stále k dispozici. No a možná jenom naznačím, malé a střední podniky v Česku, ale my se to dozvíme podrobněji, mají opravdu významný vliv jak na tvorbě hospodářství, tak na zaměstnanosti. Ale když se podíváme, jak jsou na tom trendy dnešní doby, o kterých se neustále bavíme, digitalizace, automatizace a tak dále, tak samozřejmě to tam vůbec nejde tak rychle jako u těch větších podniků. Proč? Ohrožuje to jejich konkurenceschopnost a ohrožuje tohle konkurenceschopnost České republiky jako takové. I na to se budu ptát. Na tohle téma i tentokrát vznikla studie, na které spolupracoval Aspen Institute spolu s Prague Data Ethics Lab při Vysoké škole ekonomické, a to za podpory programu Strive Česko. A Richard Antonín Novák, autor studie z Data Ethics Lab, nám teď řekne, co ze studie vyšlo. Malé a mikropodniky tvoří základ evropské ekonomiky. V Česku mají přibližně 40% podíl na HDP a zajišťují práci pro polovinu zaměstnanců. To je v souladu s průměrem Evropské unie. V roce 2023 Aspen Institute Centrální Evropa a jeho partnery zjišťovali situaci o stavu digitalizace malých podniků v Česku. Z výsledků je jasné, že i když jsou malé firmy ekonomicky důležité a zvyšují konkurenceschopnost státu, jsou také velmi zranitelné a v globální konkurenci zaostávají. V roce 2024 jsme se více zaměřili na konkrétní důvody tohoto problému. Realizovali jsme kvalitativní výzkum ve 3 regionech České republiky, který se soustředil na klíčové instituce a aktéry na úrovni krajů. Mluvili jsme s regionálními autoritami i s malými podnikateli. Zajímal nás pohled na specifika regionů, vnímané bariéry a digitální gramotnost zaměstnanců. Cílem bylo zjistit, co brání digitalizaci a co ji naopak podporuje. Nejmenší firmy a podnikatelé mají v české ekonomice zásadní roli. Je pro ně mnohem náročnější se správně rozhodovat, a to i pro nedostatečné využívání digitálních nástrojů. Podnikatelé potřebují mít přístup k relevantním zdrojům informací a odborníkům, kteří jim pomohou vhodné nástroje vybrat. To vše může v regionech zajistit pobočka státní instituce nebo i malý klub podnikatelů, které organizuje místní nezisková organizace nebo univerzita. Efektivní využívání digitálních nástrojů ve svůj prospěch a přístup ke vzdělávání, financování a mentoringu mohou být klíčové faktory pro zvýšení odolnosti proti krizím, udržení biznesu při životě a zajištění jeho růstu. Bez digitálních řešení už si dneska nedovedu představit naše podnikání. Pomáhá nám v mnoha oblastech, například digitální správa dat nám krásně dává všechna data na jedno místo a můžeme je rychle a efektivně sdílet s třetími stranami. Nebo digitální marketing nám perfektně pomáhá zacílit na naši cílovou skupinu a máme efektivnější kampaně. Obecně nám digitalizace pomáhá v tom být rychlejší, méně chybovat, být přesnější a taky nějaká úspora času a lidských zdrojů. Překážkou v digitalizaci vidím hlavně v informovanosti, ani ne tak v informovanosti o dostupných produktech na trhu, ale spíše informovanost směrem k nám, malým podnikatelům, o tom, jak digitalizace může změnit náš život na denní bázi a posunout i podnikání o kus dál. My jsme v Moravskoslezském kraji v době, kdy jsem byl hejtmanem,
založili Moravskoslezské inovační centrum Ostrava právě s cílem, jak pomoci s digitalizací malým a středním podnikům. A právě toto Moravskoslezské inovační centrum Ostrava společně s Národním superpočítačovým centrem, který máme při Vysoké škole báňské a s Fakultou elektrotechniky a informatiky, jsme potom založili Evropský digitální inovační hub. A ten má za cíl 3 věci. Za prvé, nechat firmy otestovat, do jaké míry tyto technologie potřebují. Za druhé, zajistit, aby ty firmy byly připraveny na to, tyto technologie využít. A za třetí, se podílet na zkušenostech, které s tím mají. Pomohla nám s tím Evropass z finančních zdrojů z takzvané digitální Evropy. Podnikání ani digitalizace není pro každého. Malí podnikatelé často nevědí, jak s digitalizací začít. Zaměřují se na krátkodobé cíle a často nemají komu rodinný podnik předat. Jejich IT rozpočty jsou malé a potřebují větší impuls, aby se do inovací pustili, pokud zrovna nejde o startup. Příklady dobré praxe ukazují, že vhodným začátkem je nasazení cloudových služeb, jako je software pro účetnictví nebo marketing. Tyto technologie nevyžadují složitou implementaci, přinášejí rychlé výsledky. Klíčový faktor úspěchu je také specifikum regionu, přítomnost univerzit, inovačních center a duch spolupráce, který může digitalizaci výrazně urychlit. Slyšeli jsme? A teď se na to vyptám podrobněji. Na pódium přichází Lukáš Vlček, ministr průmyslu a obchodu. Také Pavla Břečková, místopředsedkyně Asociace malých a středních podniků a živnostníků a zároveň ředitelka pro zahraniční obchod a strategii společnosti Audacio z Jihomoravského kraje. Robert Králíček, poslanec Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, člen výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj a také podvýboru pro ICT, telekomunikace a digitální ekonomiku. Zuzana Bílková, zakladatelka a majitelka společnosti Besky. Na světě je hezky, když vás hřeje Besky, tedy beskidská manufaktura na vlněné přikrývky a lůžkoviny. Dobrý den. František Štrupl, ředitel Google Česká republika. A Richard Antonín Novák, zakladatel Prague Data Ethics Lab a CEO Omnicrane a taky autor předchozí studie. Dobrý den. Asi nepřekvapivě začnu u pana ministra. Uvědomuje si stát význam těch nejmenších, tedy mikro a malých podniků? No, uvědomuje, on se to musí uvědomit. A podívejte, pojďme se, a mě to možná nebudete trochu věřit a možná vás s tím překvapím, uvedla jste mě jako ministra průmyslu a obchodu, ale já budu mluvit o přírodě. Otázka ekonomického hospodářského ekosystému je svým způsobem podobný přírodě. Aby ekosystém fungoval, aby byl funkční, aby byl životaschopný, aby přestál krize, tak malé a střední podniky v těch kategoriích, jak vy jste správně uvedla, tak prostě nutně potřebuje. Protože pokud je mít nebude a přijde-li jakákoliv krize, a jakékoliv ohrožení, jakákoliv strukturální změna, tak samozřejmě ten ekosystém zemře. A to platí právě nejenom pro přírodu, ale pro ekonomiku a pro hospodářství to platí velmi obdobně. Tak to bylo přirovnání k přírodě. Máme tady taky Roberta Králíčka. Tak schválně teď role regionů v celém tom trojúhelníku, když ho vidíme, stát, regiony, malé firmy, nebo možná čtyřúhelníku, velké firmy. Jaká je role regionu? Co by měly dělat regiony a co by měl dělat stát? Vy můžete mluvit vlastně z obou hledisek. Tak když začnu trochu humorně, tak stát by se do toho neměl plést hlavně. Ale myslím, že ta role regionu je zásadnější. Ona je, protože těm firmám je blíž. Ten stát samozřejmě má nějakou funkci regulátor a hlavně podporovatele, ale stát obecně s digitalizací má problém. Sám nemá odborníky a sám v té digitalizaci, co si budeme, není příliš úspěšný a myslím, že zaostáváme za tím soukromým sektorem. Proto ten snaha o ten vtip, že bychom se do toho neměli těm firmám plést a nějak se jim přílišnou byrokracií jakoby spíš házet klacky pod nohy, ale ty regiony jsou daleko důležitější. Ono to tu zaznělo. Ty kraje a i ty menší celky
mohou daleko lépe podporovat malé mikrofirmy, střední firmy nebo malé firmy v tom daném regionu. Problém toho státu je, že opravdu těch odborníků je málo a on musí spolupracovat s tím soukromým sektorem, což mnohdy ne nám úplně dobře funguje, je to složitější, ale bez toho soukromého sektoru ani ten stát nemůže pomáhat těm soukromým firmám v té digitalizaci. My jsme se tady o té nutné spolupráci bavili i v sekci věnované obraně a bezpečnosti, také spolupráci firem, soukromých a státu. Ale teď by mě zajímal pohled malých a středních podniků, živnostníků, které zastupuje Pavla Břečková. Vlastně, když se bavíme o digitalizaci, tak většinou jsou v tom takoví hráči jako Google, že jo? Fakt ti velcí. Jak na to koukají malé firmy? Vy jste mi nahrála otázku, kterou jsem vůbec nemyslela, že řeknu hned takhle na začátku. Oni se nesmírně potýkají právě s nedostatkem nezávislých malých technologických firem, za kterými nestojí žádný obří korporát, protože právě ty malé firmy se setkávají velmi často s tím, že když už jim někdo chce nabídnout nějaké IT řešení, tak je to Oracle, tak je to SAP. A tohle je vlastně něco, co ty firmy rozhodně nepotřebují. Ale já jsem chtěla asi úplně v úvodu zmínit, že ta digitalizace firem vypadá velmi různorodě. On totiž ten segment malých a středních podniků je extrémně nehomogenní. A oni se i úplně jinak chovají v rámci té digitalizace. To vyplývá nejen z této studie, ale vlastně ze všech studií, které jsou dostupné. Zejména v řemeslném segmentu například se setkáváme s tím, že ty firmy vůbec nepociťují, nebo ne vůbec, nepociťují potřebu růstu digitalizačního. To znamená, oni oborově si seženou, co potřebují, oni určitého stupně digitalizace dosáhli, no ale nemají potřebu nějakým způsobem růst, abychom se tím mohli pyšnit. Oni to nepotřebují. Dám úplně konkrétní příklad. Kominík, instalatér, elektrikář bude mít vždycky zakázek víc, než dokáže zvládnout. Takže on skutečně oborově si pomůže, organizačně nějaký level té digitalizace má, no a marketingový nástroj on nepotřebuje. Jo? Ale je to jeden z příkladů řemeslných firem. Samozřejmě ten segment potom pokračuje dál, a to tady asi možná zmíní. Ano, máme tady Zuzanu Bílkovou, která je vlastně částečně řemeslná, je to manufaktura, ale založená na nějaké historii. A když se samozřejmě podíváte na Besky, tak zjistíte, že si rozhodně uvědomuje sílu digitálního marketingu. Takže v čem ještě si uvědomujete tu sílu digitalizace? Dobrý den. Já bych možná k té naší výrobě řekla, že u nás jsou to takové dvě roviny, kdy první je ta výroba, kdy my vlastně navazujeme na mnohasetleté zpracování ovčí vlny u nás v Beskydech a používáme k tomu tradiční stroje, které mají fakt třeba i 100 let. A takže nejsou digitalizované, napojené na nějaké vedení. Tam opravdu přistupujeme k nějakým jako technologickým změnám velmi obezřetně, citlivě, aby to stále byla ruční výroba, aby pořád jako ten produkt prošel několika rukama našich švadlenek a k těm inovacím přistupujeme opravdu, když vidíme, že je nutný posun třeba v kvalitě těch našich výrobků a potřebujeme nabídnout zákazníkům něco, co oni požadují a my v tu chvíli třeba nejsme schopni to vyrobit. A ta druhá rovina je, co se týče naší prezentace, to se bavíme o tom digitálním marketingu, digitálních technologiích, třeba pro prodej našich výrobků, protože využíváme online přímý prodej přes náš vlastní, nebo přes e-shop, přes e-shopovou platformu, kdy vlastně nemusíme investovat do nákladných kamenných prodejen, jako obejdeme klasickou distribuční síť a jsme schopni si ty naše produkty prodat napřímo. Můžeme díky digitálním technologiím s zákazníky komunikovat online. A co je ještě další skvělá věc, tak je, že my vlastně i jako mikrofirma si můžeme dovolit spolupracovat s externími nezávislými experty napříč Českou republikou, protože vlastně díky těm technologiím nám je to umožněno. A
těch jako přínosů je celá řada, takže co se týče třeba produktivity práce, tak tam ty přínosy jsou taky jednoznačné, protože vlastně můžeme omezovat ty rutinní činnosti, zavádět procesy, dneska už i částečně AI a ten přínos je pro nás velký. Teď jste mě vlastně přiměla přemýšlet o tom, no jasně, my tady máme maličkou firmu, která ale digitalizuje, takže já se jí mám na co ptát a úplně jsem si říkala, jak by vypadala moje otázka na firmu, u které vím, že vlastně říká, ale já to nepotřebuju. Setkáváte se, a mířím za Googlem, s tím, že opravdu ty menší firmy říkají, ale já vás nechci, já to nepotřebuju. Jo, setkáváme se s tím a myslím si, že stačí relativně krátká diskuze většinou, aby pochopili, že to možná není tak úplně, jak si mysleli. Já jako věřím tomu, že digitalizace je opravdu pro každýho, stejně jako služby Google nebo ty firemní řešení jsou pro každýho, to znamená nejenom pro velký nebo středně velké firmy, ale opravdu i pro mikrofirmy, i pro jednotlivce, živnostníky. Já myslím, že je důležité si uvědomit, že a existují data na to, z posledních výzkumů vyplývá, že když my vlastně nebudeme v té digitalizaci důslední, a zejména teda je to dneska o zavádění umělé inteligence, tak se tím připravujeme o obrovskou ekonomickou příležitost. Z těch výzkumů vychází, že když to uděláme dobře, tak během následujících 10 let můžeme navýšit náš hrubý domácí produkt o nějakých zhruba 15 miliard, což představuje třeba 5 až 8 % našeho hrubého domácího produktu. Když to dobře neuděláme, tak o tohle to můžeme přijít. Celá ta hra je hlavně o té produktivitě práce, která už tady zazněla. A abych byl trochu konkrétnější, protože vím, že je vždycky dobrý si to na nějakým příkladu představit, tak tady byl třeba ten příklad komínka, který má těch zakázek dost, možná i víc, než by chtěl. A jeho hlavní je čistit komíny nebo poskytovat služby, které jako souvisí s čištěním komínů. Ale dneska ten komíník tráví většinu času nebo velkou část svého času třeba tím, že vlastně jako spravuje ty zakázky, že komunikuje s těmi zákazníky, že si řídí nějaký kalendář, že si domlouvá ty schůzky nebo je překládá na jindy. A tohle je třeba přesně příklad, kdyby to dělat nemusel, protože tohle už dneska ta umělá inteligence zvládne za něj. A on se může... Vyplňuje ty povinné kontroly kouřovodů. Takže digitalizace určitě je pro každýho, jenom možná pro každýho nebo pro každou firmu v trochu jiný podobě. A myslím si, že je zcela zásadní pro nás tohle si uvědomit, protože na tom vlastně závisí naše budoucnost. Richarde, co vám vyšlo z té studie? Co si tedy ty firmy uvědomí, jak k tomu přistupují? A možná, protože my se dostaneme k tomu, jak je třeba inspirovat, aby se o to víc zajímali, tak co jim pomáhá v tom, aby si řekli, no tak vlastně jo. Já jsem technooptimista a ta věta, že digitalizace není pro každýho, vlastně vyplývá z konfrontace s tou realitou, kdy jsme objeli ty kraje, regiony Královéhradecký, Moravskoslezský a Vysočinu a vlastně jako ta OSVČ, jako jedna osoba samostatně výdělečně činná, jako jednočlenné mužstvo, tak když vlastně se podíváte na jeho celou denní agendu, tak a nebo i ty mikro a malý firmy, to z 90. let hodně často založený těm lidem je nějaký věk a to jsme mysleli tím, že digitalizace není pro každýho. Jo? Oni vlastně bojují o přežití, jsou poměrně daleko, často i od univerzity, třeba na tom kraji Vysočina je Polytechnika v Jihlavě bez PhD programu, má to ohromný vliv. Ty jako talentovaní mladí lidi se stahují buď do Brna nebo do Prahy. Jo? A to znamená, že vlastně já souhlasím s tím, že je tam nějaká jako oportunita, příležitost, kterou jako míjíme, ale jako když mluvíte s těma lidma, kteří ráno stávají v 6 a večer končí v 10 a jako administrativu vyřizují večer, tak si vlastně uvědomíte, že pokud oni nepřekonají svoji kritickou velikost a mnozí z nich by chtěli růst, jo, tak si nemůžou dovolit nějakého ajťáka nebo administrativního člověka, který by jim zařídil dotace. Takže překvapivě tyhle podpůrné programy jako zadministruje a úspěšně získá a pak vykáže jenom někdo, kdo pro to má aparát. A když nejdřív získáte tu dotaci, tak pak si třeba i dovolíte IT člověka. A ještě zajímavý aspekt, ty rodinné firmy těch lidí z těch 90. Jo, ty děti, ty synové, ty dcery, tak ty většinou z těch regionů, oni rádi to kafe latte v nějakém korporátu a nejlíp v metropoli. Jo. Takže jo, i když překvapivě, některé ty firmy jsou v dobrém profitu, jo, ale není to atraktivní. Vy jste tady, Lukáš Vlček, tady úplně veselé, tak jako se hlásil o slovo, když mluvila Zuzana Bílková, protože si myslím, že vám to dělalo jako ohromnou radost, že jo? Teď nevím, jestli vás trošku Richard zase jako neusadil, že a sakra. Právě že ne, on mě uvedl na jeden příběh, který já jsem viděl na vlastní oči před 3 týdny. Přijdu u nás na městě do hospody v pátek večer po basketbalu a tam u jednoho stolu vždycky sedí štamgasti a já vím, že jeden je topenář, druhý je zedník, třetí je instalatér. A oni tam sedí u toho stolu, pijou to pivo a mají ty mobily.
mají ty dotykové mobily a říkám, hele, pánové, co se jako děje, jako já už si tady vidím, že jako spolu nejste schopni mluvit. A říká, ne, my spolu řešíme zakázky. A říkám, jak to? Říkám, pro nás je efektivnější, že se taky takhle v pátek sejdeme na tom pivu, vezmeme si ty naše systémy, které máme, do kterých jsme investovali a my tady vyřešíme během té hodiny koordinaci našich zakázek, vyřešíme si účetnictví a říkám, super, to je přesně to, co já si myslím, kam by ta společnost měla směřovat. A že jim to pomůže zlevní, protože je živý ta topenařina, je živý ta instalatéřina. A to je dobře. Krásně tady padlo, že vlastně malé a střední podnikání vlastně zaměstnává 50% obyvatel, tvoří 50-40% hrubého domácího produktu a opět tou mluvou té přírody je to prostě otázka digitalizace, je za mě prostě otázka jako evoluce. A mně se třeba ten příběh se mi hrozně líbil, protože si říkám, OK, jako takhle přesně si představuju, jak by ta společnost mohla být se vyvíjet dál. A dovolte mi ještě jednu větu, abych reagoval na tu roli státu. Právě stát jako takový by měl v určitých úrovních právě toho, řekněme, mikropodniku a malého podnikání se do toho právě neplíct. Kdo nechce dále růst, neplíct se do toho, neplíct. U velkých firm zároveň jsou zdroje. Tam nemá smysl takto ještě zdroje investovat a plýtvat veřejnými financemi. Ale kde by role státu mohla svým způsobem hrát určitou roli, tak je právě, když někdo chce vyrůst, tak ho nějakým způsobem podpořit. Jo? Ale do určité hranice. Pokud překročíš nějakou hranici, už prosím, nechtěj od státu nějaké finanční garance a tak dále. Takže takhle já bych osobně viděl roli státu, nebo respektive ten takový milý příběh mě nějakým způsobem usvědčil v tom, že je to prostě otázka nějaké evoluce. Pavla Vřečková chtěla reagovat a samozřejmě i Robert Králíček, a jenom jsem chtěla říct, vy se vlastně shodujete. Richard říkal, že to řeší večer, neříkal kde, takže v hospodě. V pořádku. Pavla. Já bych jenom chtěla říct, že tady zaznělo, ale ne teda ode mě, že digitalizace není pro každého. Já si myslím, že je a já jsem to možná nespecifikovala úplně přesně, když jsem řekla, že ti řemeslníci někteří nemají pocit, že prostě potřebují nutně vyrůst, potřebují tlačit se na další stupeň té digitalizace a tak dále. A to je přesně ten krásný příklad. Jo? Oni to potřebují pro svoji organizaci, oni to potřebují a vždycky si najdou ten nástroj, který prostě nutně potřebují, ale nepotřebují se tlačit, aby splnili průměr Evropské unie. Jo? Přesně tak, protože jim to dává smysl. A to je prostě obrovská, oni nemají kapacitu na víc, než to, co jim dává smysl. Protože, jak tady zaznělo, oni opravdu stávají v 6 ráno a fakt se pracuje. Já jsem jenom chtěla ale říci, druhý příklad. My jsme se tady zaměřili na ty malé mikrofirmy a vlastně ta debata vzala ten směr, že ta digitalizace možná je a možná není tolik užitečná. Není to tak. Úplně jiný obrázek nám totiž nabízejí malé firmy výrobního charakteru. Tam i z našich průzkumů, naše asociace dělá pravidelné průzkumy, ona se snaží pomáhat v tom růstu těm firmám, které chtějí. To je strašně důležitý moment, co tady řekl pan ministr. A i tam se nám ukazuje, že asi 40% těch výrobních firm by strašně rádo poskočilo na další stupeň digitalizace, že by velmi rádi automatizovali, robotizovali a samozřejmě tedy ruku v ruce s tím jde ta digitalizace, ale mají nějaké bariéry, které jsou poměrně velmi těžko překonatelné. A ono jich je samozřejmě víc, ale já bych tady zmínila asi 2 zásadní. První je to, že se potýkají s nedostupností implementace vyšších digitálních technologií. Jo? Vysvětlím. Jednak jim k tomu často chybí finance, protože prostě v určitém stupni už je to prostě drahé. A druhým takovým velmi významným momentem je, že oni nenajdou dodavatele, protože dodavatelé automatizačních nebo vyšších digitalizačních technologií raději vezmou zakázku jednu velkou, než aby prostě spravovali 8 malých zakázek pro 100hlavou firmu například. Jo, a to je malá zakázka. Takže a s tímhle se potýkají nesmírně a už léta, jo, a neumíme s tím úplně pohnout. Na to určitě bude reagovat František Štrup, ale Robert Králíček se předtím, tak počkáme, ano,
reakce? Jo, budu reagovat rád. Samozřejmě ono se to liší hodně případ od případu. Pokud se budeme bavit o nějaký jako sofistikovaný robotizaci výroby, tak tam se asi bez nějakého silného partnera neobejdeme a tam si dokážu představit, že to je určitá bariéra. Na druhou stranu já si myslím, že digitalizace, že není potřeba se dívat na digitalizaci jako v každém případě extrémně komplexní a těžko dosažitelný proces. Ono to začíná prostě i po malých krůčcích, vlastně i u jednotlivců. Vlastně ten první krok za mě je třeba, pokud jsem firma, která má vůbec nějaký zaměstnance, tak jim dát k dispozici nástroje, který jim právě umožní zvýšit produktivitu práce, což znamená zejména v dnešní době umělá inteligence. A to si nemusíme představovat nic jako z vesmíru. To jsou prostě běžný třeba kancelářský nástroje, ať už je to e-mail, nebo jsou to dokumenty, prezentace, tabulky. S tím se dneska běžně pracuje a je jakoby jasně prokázaný, že tam třeba umělá inteligence a její zavádění dokáže tu produktivitu výrazně navýšit. Zároveň, co tady zaznělo třeba a co si myslím, že je taky pro velkou část firem, tak je ta oblast toho digitálního marketingu, protože zdaleka ne každý má ten luxus, že má těch zakázek přebytek. Je pořád celá řada firem, nebo troufl bych si říct, že většina firem, která spíš se snaží ty nové zakázky získat, a tam digitální marketing je bez pochyby jako zcela unikátním nástrojem, jak vlastně ty zakázky získávat je velmi cíleně a zároveň s jasnou možností vyhodnotit si návratnost té investice, jo? Protože tam vy vlastně každou korunu, kterou do toho marketingu digitálního vložíte, tak hnedka v podstatě v okamžitém čase vidíte, jak moc se vám vrátila nebo nevrátila. A zase to není nic, co by jako nezvládl v podstatě i živnostník nebo malá firma, mikrofirma, protože ty nástroje už jsou dneska velmi dobře dostupný, nejsou složitý a zároveň my třeba jako firma k tomu poskytujeme celou řadu jako edukačních možností. Takže kdo má chuť a zájem se v tom vzdělat a do tohohle z toho vlastně se pustit, tak ty možnosti dneska má. Richard chtěl komentovat. No, já vlastně zkusím spojit tady vlastně, co komentují kolegové z Google a z Asociace malých podniků, že ty podnikatelé jsou extrémně pragmatický ve smyslu, čemu věnují svůj čas a já souhlasím, že je agenda, to nám vyšlo i z té studie, jo, účetnictví, prostě daně, sales, digitální marketing, to jsou agendy, které vlastně jsou bez ohledu na vaše obor podnikání, jestli jste řezník, topenář, prostě, nebo střední firma, hodně výrobní, jako třeba ta Vysočina je specifická tím, že tam je hodně návaznost na automotiv, tak tyhle ty horizontální sales, marketing, finance, tam souhlasím, že vlastně to je pro každýho a je to vlastně za jako software as a service za pár korun v cloudu. Otázka je ta vyšší úroveň automatizace, kdy vy vlastně máte nějaký zdroj konkurenční výhody, proč vlastně existujete, to je to, co vyrábíte, nebo to, co vás odlišuje, a tohle zautomatizovat je problém. Jo? A pokud jsme zemí, kde má největší počet e-shopů prostě na obyvatele, vážu na to, že prostě něco prodáváme, marketujeme, tak já myslím, že ta vyšší úroveň digitalizace by měla jít právě tímhle směrem posilování té unikátní konkurenční výhody a tam nastává ten problém. Ale pravdou je, že ten první krok zdigitalizovat nebo zautomatizovat z workflow těch jako horizontálních sales, marketing, finance, to spousta podniků neudělala a jako to nevyužitý potenciál. A jako tohle jako bychom měli udělat hned a všichni a není to těžké a stojí to pár korun. Zuzano, samozřejmě, co vás vedlo k tomu pořídit si ty nástroje, který vám vlastně ten takzvaný, jak říkají velké firmy, back office digitalizuje, automatizuje? No tak... To, na čem to, co není to gro vaší firmy, ta výroba, ale nutné. Tak určitě to je jako jedna z věcí, jak být produktivní, efektivní a být vidět. Jako my jsme, jak když jsem tu firmu v roce 2010 přebírala po původním majiteli, tak vlastně tam nebyl internet, byla tam jenom pevná linka. Když jste si chtěli udělat objednávku, tak jste museli poslat fax do vedlejší budovy Pálenice a vlastně oni prodávali jenom v tom místním obchůdku, který byl součástí výroby jako lokálním lidem. Takže pokud my jsme se chtěli dostat za hranice toho našeho regionu, tak nebyla jiná možnost, než prostě se dostat do online světa. K tomu všechny tyhle kroky byly potřeba. Dovedu si představit, že přesně rozvoj, nějaká expanze a co teprve za hranice, že jo? Ten internet najednou nás propojí úplně široce. Určitě. My teďka máme i nakročeno vlastně k cizojazyčnému e-shopu a chceme zkusit jako v blízké budoucnosti i zahraniční prodej, takže to nám samozřejmě taky otevírá dveře do Evropy, do světa. Zaznělo tady vlastně od obou politiků, že neházet klacky pod nohy, neplést se do toho přes příliš a pomoct těm, kteří chtějí.
Čili nehrozí nám, že by tady vlastně ve velkém, a to samozřejmě i na Pavlu otázka, firmy ztrácely konkurenceschopnost, protože nebudou dostatečně digitalizované? Kdo začne? Můžu začít? Můžete. Já si myslím, že nepochybně. Že pokud to opravdu nepojmeme jako ten evoluční nástroj, tak to bude mít nepochybně ohromný dopad právě na naši konkurenceschopnost. A já opět použiju konkrétní příklady právě od nás z Vysočiny. Já vidím středně velké truhlářské firmy, které robotizují, digitalizují, automatizují, protože nedokážou jinak být konkurenceschopní. Já vidím zednické firmy, které investují do zdících robotů, automatů. Já vidím například velkou dřevařskou společnost, třeba Storu Enzo ve Ždírci, když teda vidím ty krásné dřevěné stropy tady, která potřebuje dneska datové analytiky, protože každé to prkínko do těch jejich panelů musí projít prostě rentgenem. A potřebují zpracovat ohromný objem dat a všichni si to uvědomují. A já se opět vrátím k tomu, kde je ta role státu. Právě v tom roli toho živnostníka opravdu přinášet nástroje, abychom mu tu práci nekomplikovali, a u těch, kteří opravdu chtějí nějakým způsobem vyrůst, protože pro samotnou ekonomiku, hospodářství, ale i daně samozřejmě tohoto státu, tak potom přicházet s některými nástroji. Šetřit dotacemi jako šafránem. Jo? Nejsem velký zastánce dotací, ale pokud některé věci finančně, anebo třeba otázka spíše určitých finančních nástrojů, zvýhodněné půjčky, bankovní záruky a tak dále, mohu pomoci někomu vyrůst a ten někdo potom samozřejmě se posune nějaký vyšší level a pro tu společnost to má nějaký smysl a z pohledu hospodářského růstu společnosti a třeba i těch daní, tak pak to podle mě smysl má. To znamená, k té otázce je to prostě nezbytná nutnost pro to, abychom náš hospodářský model se prostě vyčerpal. Lidsky, technologicky, personálně. A tohle je podle mě úplně zásadní věc, kterou když nepodchytíme, tak logicky to vyčerpání našeho hospodářského modelu České republiky jenom a dál budeme prohlubovat. Tak já bych na to ráda navázala, když jsme tady zmínili ty firmy, které chtějí automatizovat, ale mají tam určité ty překážky. Já bych chtěla říct, že ty firmy jsou extrémně pragmatické. To tady už zaznělo. Oni skutečně dělají jenom to, co jim dává smysl, co jim přinese nějakou přidanou hodnotu. Oni musí vidět jasný benefit, co z toho prostě přijde. Jo? Ať je to snížená zátěž pro ty zaměstnance, budou zdravější, budou méně nemocní a tak dále, finanční nástroje a tak dále. Je to samozřejmě obrovský nástroj konkurenceschopnosti, jak tady zaznělo. A v rámci té konkurenceschopnosti oni vidí, že by se jim výrazně zvýšila produktivita, kdyby automatizovali, zvýšila by se jim efektivita provozu, produktivita a snížily by se jim náklady. A to jsou takové ty hlavní principy té konkurenceschopnosti, pokud nemáte nějaký unikátní nápad, pochopitelně. Jo. Dalším úskalím, které tohle provází, a to teda tady zmíním, protože je tady pan ministr, jedná se o vlastně ty robotizační a automatizační tendence. Ono totiž my jako Česká republika jsme v první desítce v použití robotů. To je samozřejmě impozantní, ale všichni víme, že je to taženo něčím úplně jiným a naopak ten segment mikro, malých a středních firem je extrémně pod průměrem v České republice. A ono se to, jak jsem řekla, impozantní, je to krásný pořadí ve světovém měřítku, ale bohužel nám příliš nepomůže a my bychom potřebovali, i když tady pan ministr řekl, šetřit dotacemi jako šafránem, já s ním souhlasím, těch nástrojů dalších je dost, ale jestliže ty dotace jsou v evropském prostoru, se kterým my vlastně si konkurujeme, tak asi od toho úplně neutečeme. A teď, v případě, že tohle číslo vychází takhle dobře, jsme v první desítce světové, tak proč to vlastně podporovat? Tak ono se to i odráží do toho, že vlastně potom třeba ty dotace, které u nás máme, nejsou vůbec nastavené šťastně. Že těm firmám vlastně nakonec vůbec nepomůžou, protože když jsme v robotice tak daleko, tak proč vlastně podporovat robotizaci? Robert Králíček přikyvoval.
Ne, tak ono to je těžký reagovat, ono se to vždycky posune někam jinam, ale já jsem chtěl říct nebo reagovat na pana ministra v tom, že jednak na začátku, já si myslím, že i ty nejmenší ten stát může motivovat k té digitalizaci, ale ten stát musí sám digitalizovat. Ono je hrozně fajn a když si sami odpovíte, kdo z vás třeba používá blbou datovou schránku, nebo obyčejnou datovou schránku, pardon, nebo nějaký jiný nástroj pro komunikaci se státem v té digitální podobě. Takže pokud my budeme motivovat i ty nejmenší živnostníky, že nebudou chodit na ty úřady, pokud stát poskytne propojený datový fond, což znamená, že přijdete na jeden úřad a máte všechny data, nemusíte vyplňovat daňový přiznání pořád, ale ty věci prostě jdou relativně jednoduše zprocesovat technicky, legislativně je to mnohdy horší, tak díky tomu můžete motivovat ty lidi digitalizovat taky, protože uvidí nějakou pozitivní motivaci a pozitivní příklad toho státu, že nemusí chodit na úřad. Já jsem třeba na úřadě nebyl 8 let. Mám tu obyčejnou datovou schránku a fakt, když nemusím, tak tam nechodím. Ale prostě samozřejmě to nefunguje, protože když přijete na jiný ministerstvo, na jiný úřad, vyplňujete to všechno znova a tam říkám, stát tam má velké rezervy a v tom by se měl ten stát zlepšovat, tou pozitivní motivací. Když stát sám bude digitalizovat a úspěšně, konec konců posledně se to státu moc nepovedlo, kdo je tady z toho stavebního průmyslu, asi může vyprávět. Ale tam musí ten stát primárně jakoby zabrat. A potom já souhlasím i s těma dotacemi, ale na druhou stranu souhlasím, že pokud jsou evropské dotace, tak bychom naopak měli čerpat, aby jsme nestráceli tu konkurenceschopnost, protože ty okolní státy prostě čerpají. To, že to jakoby bude nějaké pokřivení trhu, tak o tom si nemusíme vyprávět, ale pokud je to celoevropské, tak tam bychom vlastně ztráceli. Je to úplně jako v některých segmentech obdobné. A poslední jenom věc z dnešního rána, no některé segmenty jsou nuceni digitalizovat, protože můj kamarád má síť, nebo má pár hotelů, má problém tam sehnat personál. Prostě je problém v pohostinství sehnat personál, který vydrží a když už jakoby někdo pracuje třeba. A pracuje, tak to vůbec, anebo vůbec nastoupí. Takže dneska on zainvestoval do umělé inteligence a představoval první humanoid, vlastně virtuální recepční na úrovni umělé inteligence. Takže přijedete do hotelu a tam proti vám bude sedět prostě umělá... Leknu se a uteču. No to ne, ona vypadala dobře relativně, ale prostě on neměl na vybranou. On neměl na vybranou, protože nechce, aby ty hotely byly, jakoby, řekl, bezemoční. To znamená, aby tam byly kiosky, kde jenom skenujete doklady a nikdo tam nikde není, je to čistě jako sterilní. Tak se rozhodli touhle cestou, protože přece jenom pro spoustu lidí to bude daleko příjemnější, když s vámi bude někdo jakoby komunikovat. Takže některé obory budou dotlačeny díky tomu, že nebudou mít nebo nebudou moc růst nebo budou jim chybět pracovní síly, tak budou donuceni digitalizovat. A tam ten stát prostě musí i pozitivně motivovat. Jen počkejte, až v příštím panelu ukážeme analýzu pracovního trhu 2035, jak to bude s tou chybějící pracovní silou. Ale Zuzka se hlásila, Lukáš Vlček se hlásil, František Štrupl se hlásil, tak v tomto pořadí poprosím. Jenom k té pomoci státu napadlo, že by bylo třeba skvělé, kdyby byl vyvíjený větší tlak na úředníky, aby byli vůči nám podnikatelům vstřícní, nápomocní a spolupracovali s náma, aby tam nevznikaly nějaké takové třecí plochy. Vy po nich něco chcete třeba digitálně, že jo? A to pak občas nefunguje. Pane ministře. Přemýšlím, Robert má pravdu, že ta debata se vždycky posune někam dál a pak člověk zapomene vlastně, co chtěl říct, ale ne, podívejte. My, a to jsem rád, že tady v tom i trochu politickém panelu nejsme, ježišmar, teď je strašný, my nejsme vepři, my jsme Vlček a Králíček a ještě nekrásná, opravdu krásná. Ale ta debata se opravdu bude muset do budoucna vést a ona bude opravdu velmi, velmi silná v tom následujícím volebním roce, kdy ta debata nepochybně v těch ekonomických otázkách to bude jedno ze zásadních témat, jaký vůbec má být fyzický rozsah státu, jeho výdajů, aby tento stát vůbec mohl fyzicky si dovolit kromě svých mandatorních výdajů i jiné nástroje, jako je například otázka podpory digitalizace a podpory obecně hospodářství, ale zároveň potom samozřejmě otázka daní, jakým způsobem na toto všechno nějakým způsobem vybrat prostředky. A k té otázce zdrojů, no my když jsme nedávno představovali novou hospodářskou strategii, tak právě, a já vám dám za pravdu, co jste tady teďka řekli, že my se musíme primárně koukat na zdroje, které můžeme
můžeme jako společnost využít, řekněme, z těch jiných peněz. To jsou, řekněme, ty evropské peníze, to jsou, řekněme, peníze například z modernizačního fondu třeba v oblasti zelených technologií. Takže ano, takže vložím dotaz, který přišel z publika na vás. Jak hodnotíte efektivnost EDIH? Na Slovensku sice pomáhají, je to ve slovenštině, já jenom čtu v češtině, pomáhají digitalizovat, ale kvůli složitým administrativním procesům a špatné pomoci je to velmi neefektivní. Já na to hned odpovím zase prakticky. Já když jsem se stal před měsícem ministrem, tak říkám, podívejte, pojďme se podívat právě na ty grantové programy, které máme, protože jak vidím čísla, tak bychom určitě měli se v tom jako nepochybně jako zlepšit. A to první, za kým musíme jít, tak musíme jít za konkrétními žadateli a ptát se jich, jestli ty programy, které stát má třeba v mém rezortu nastaveny, tak jestli nejsou opravdu administrativně, byrokraticky prostě zbytečně jako náročné. Pojďme si udělat znova určitý audit a říct si, jestli nejsme schopni ty programy ještě nějakým způsobem zjednodušit. Děkuju. Františku, už jsme vám úplně utekli od toho, co jste chtěl? Ani zas tak vlastně ne, protože pořád se to týká podpory státu a mě vlastně překvapilo, že tam zatím nezazněla jedna věc, která mně přijde extrémně důležitá a myslím si, že taky vyplývá z těch výzkumů docela výrazně, a to je vlastně zvyšování kvalifikace a rekvalifikace lidí, protože ten svět se extrémně rychle proměňuje a je jasný, že ten model, kdy člověk něco jako vystudoval, ať už to byla střední nebo vysoká škola a vlastně po zbytek života z toho v nějakém smyslu žil, že to už není funkční model a že ta rekvalifikace nebo to zvyšování kvalifikace se stane jako, musí se stát přirozenou součástí toho produktivního věku. A my jako Google se v tomhle velmi jako angažujeme. My jsme od roku 2016 díky našemu programu Digitální garáž vyškolili přes 600 000 jednotlivců i firem, ale zároveň právě, abych se vrátil k té roli státu, bych tam vnímal ještě další potenciál pro to, aby tam třeba vzniklo nějaké partnerství mezi třeba i veřejným a komerčním sektorem, protože tohle je, myslím si, oblast, do které můžeme společně investovat, ve které bychom mohli být ještě úspěšnější a efektivnější. Jednu větu. Vám k tomu přidám pak otázku, Richarde. Výrazně větší tlak na celoživotní učení. To je prostě to, bez čeho se naše společnost neobejde. Ano. Já taky jednu větu, jenže tohle, co říkáte, jsou dlouhodobé věci. Když chceme ty věci, a to si tady říkáme, já jsem v politice 6 let a to si říkáme furt, že jakoby já s tím souhlasím, nerozporuju to, ale je to fakt na dlouho. To jste se měli zeptat toho panelu předtím, proč nemění ty učební osnovy rychlejc. My jsme se pokoušeli s Lukášem, vlastně byli jsme, než se stal ministrem, i v komisi hybridních hrozeb a snažili jsme se, je to na dlouho. A já se domnívám, že tady je právě ta role těch velkých gigantů, ty mohou nabízet ty kapacity, protože oni je mají. A tam si myslím, že ten stát musí najít cestu, jak může využívat ty kapacity, protože na druhou stranu, a já to chápu, ty úředníci taky mnohdy na ministerstvech i politici jsou strašně kriminalizovaní. Když se rozhodne politik, jakože něco využije, tak nějak to udělá, nebo mnohdy je svázán, tak vždycky se kriminalizuje. Ale tady prostě jde o to, že krátkodobě ten stát ty kapacity mít nikdy nebude. Ani nebudou na trhu. A to se nebavíme o kybernetické bezpečnosti, nebavíme se o umělé inteligenci. A navíc teď nás třeba v té umělé inteligenci přijde ten digitální akt z Evropské unie a teď máte na to sehnat na ČTU, které to bude mít na starosti, máte na to sehnat odborníky, no to prostě neseženete. A tady bude role těch velkých gigantů, že oni je mají a my je potřebujeme. My musíme najít, oni nám je nedají, ale. My musíme najít tu možnost, jak si budeme moci jako vlastně je koupit, jak stát bude muset jakoby najít cestu, jak je platit, aby se to dalo vysoutěžit, aby to bylo podle práva a tam bude ta naše role. Já s tím úplně souhlasím a myslím si, že my je musíme společně vytvořit. Oni prostě jako nejsou. Jo? Teďka se ukazuje podle posledních dat, že v Evropě chybí asi 1 milion odborníků na kyberbezpečnost, což je obrovský téma. Zase já řeknu, my vlastně jsme zavedli v minulém roce kariérní certifikáty vyloženě na kyberbezpečnost a snažíme se vzdělávat nebo dovzdělávat co nejvíc lidí v tomhle oboru. Ale když jsem mluvil o tom partnerství s tím veřejným sektorem, tak jsem měl na mysli třeba spolupráci s univerzitami. My budeme příští týden ohlašovat jeden z našich poměrně velkých grantů, který půjde do jedné z českých univerzit a bude zase zaměřený právě na vzdělávání v oblasti kyberbezpečnosti, ale vnímám, že ten prostor je tam určitě větší. Já souhlasím, že změna vzdělávacího systému je běh na dlouhou trať, ale zároveň věřím, že jsou tam i možnosti, jak něco dělat krátkodobě nebo střednědobě, než třeba se k té změně toho vzdělávacího systému dopracujeme. Jenom zeptejte se jakékoliv státní instituce, když si vyberou nějakého studenta, tak než se státní instituce nadechne, tak jim ho seberou tyhle.
Prostě ale to už je od střední školy, jo. Já nevím, to potom ten stát bude muset vybírat na základkách, aby je předběh. Prostě když se zeptáte NÚKIBu i tajných služeb někoho, tak oni vždycky přijdou, že se jim někdo líbí na tom trhu, jako přijdou mezi ty studenty, a než se nadechnou, že mu nabídnou práci, tak už je tam. A už jsme utekli do panelu, kterému se budeme věnovat. Richarde? Já bych něco rád nasdělil z té studie, z těch výstupů, které ukázaly jako velkou rozdílnost regionu, specifičnost. Jo? My vlastně se tady asi shodneme na důležitosti digitalizace a o tom, že generativní AI, jazykový modely, ale to vlastně zpátky, že to není pro každýho, že vlastně nám třeba v tom Královéhradeckém kraji řekli, že jsou rádi, že jsme to jako spolupráci s Astanem zorganizovali, že se poprvé takhle viděli dohromady, jo, na jednom místě. A je vidět, že některé jakoby ty kraje prostě mají tam tu univerzitu, mají tam ten PhD program, mají tam inovační centrum, někde spolu nemluvěj, prostě čtvrtý volební cyklus a někde to přežívá, Moravskoslezský kraj, tady byl jakoby v tom videu pan Vondrák, tak to tam všichni jmenovali, že od té doby, co tam jakoby působil, tak spolupracují, i když už tam není. A vlastně my potřebujeme tyhle jako high-tech technologie dostat k těm malým podnikatelům a to, že vlastně nějaký, tady padlo Oracle a prostě Microsoft, prostě ta cesta toho konzultanta se neuskuteční do firmy o 2 lidech, jo? Takže je možnost, jak to nějak jako na dálku, vzdáleně a spolupráce, univerzity a dělat, ale my vlastně musíme jako říct, co zítra a pozejtří, protože vlastně ta zranitelnost těch, jakoby, oni nemají žádný finanční rezervy, tady ty malí podnikatelé, jo? A vlastně ta economy of scale, ta produkce z té Asie, tak to je něco, co je ohrožuje a my vlastně musíme co nejrychlejš a do těch regionů, které jsou velmi odlišný, přinést to, o čem tady mluvíme, na čem se shodneme, ale co tam není, hodně často. Lukáš Vlček? No, my musíme dělat, ono je to několik rovin. Ta jedna z těch rovin je, že ten, řekněme, plošný přístup je celostátní. To je přesně ten velký důraz na malé a střední podnikání právě z pohledu skillů a vyšší produktivity a tak dále. Ale pak na druhou stranu, když se zpátky vrátím k té debatě o několik roků zpátky, k té, řekněme, roli státu, tak a ten stát se snaží cíleně přivádět velké investory a primárně, když to mají být investoři, kteří zároveň jsou s tím spojena třeba i nějaká státní pobídka, tak to musí být věci s vysokou přidanou hodnotou, na které právě mnohdy je malé a střední podnikání velmi silně navázáno v oblasti služeb a tak dále. Ale tady ta role státu, když jsem před chvilkou hovořil o tom, že bychom měli s dotacemi používat jak s šafránem, tak ale tady na druhou stranu bychom měli systematicky a cíleně, pokud hledáme investory a máme řadu kvalitních lidí, to Robert řekl i v jiných oblastech, jako je třeba takové agentury, jako je Czech Invest, Czech Trade, a ti lidé jsou opravdu jako velmi schopní, velmi pracovití a myslí to s tímto státem velmi dobře. Tak pak ale na druhou stranu musíme cíleně hledat ty regiony, které jsou slabší. A tyto velké investice právě dostávat do těch regionů. Já myslím, že to neradí úplně slyší tady kolegové třeba z Prahy nebo ze středních Čech. Já vím, diskriminace. Ale na druhou stranu pak ty socioekonomické aspekty a dopady a přetížená doprava, tak ty společenské náklady jsou mnohem větší. A já když použiju několik konkrétních příkladů a třeba i této vlády, tak podívejte se, kam směřují ty největší investice. Jaderná energetika je na hospodářské sociálně ohrožené Třebíčsko a tu řekněme jižní část Jihomoravského kraje. Oncemi, velká investice za 40 miliard jde do Zlínského kraje. Polovodičové technologie jsou Ústecký kraj a mohl bych pokračovat. To znamená, tady ta role státu, to je, řekněme, pozitivní diskriminace, která ale zároveň může mít velmi pozitivní dopad na rozvoj malého a středního podnikání v těch, řekněme, hospodářské a sociálně ohrožených regionech, může přinášet pro vysokou přidanou hodnotu. Pavlo? Já totiž zmíním jenom, teda, to je jako úžasné, co teď tady zaznělo, ale já zmíním taky temnou stránku téhleté věci. Dlouhodobě právě ty malé a střední podniky nejenom, že se na ty firmy napojí, ale někdy se taky nenapojí, ale hlavně to, co tady zaznělo i od pana poslance Kráhlíčka, tak říkal, že než se nadechnou, tak jim to ti velcí seberou z toho trhu. Tak úplně stejnou mrkvičku ostrouhají ty firmy ze segmentu malých a středních podniků, protože oni skutečně potřebují automatizovat a oni prostě neseženou vůbec nikoho, protože prostě Honeywell byl první. A Honeywell byl samozřejmě i díky tomu, že má lepší podmínky pobídkový a tak dále, tak samozřejmě je zajímavějším zaměstnavatelem pro toho, kdo se zaměstnat nechat chce. Jo. Co teda? Vy jste chtěl jednu větu? Dvě věty.
tyto velké investice, o kterých hovořím, nikdy nebudou fungovat, pokud se na žádný takovýto projekt právě s velkým pozitivním dopadem na malé a střední podnikání nebudeme koukat z více nadhledu. Jaderná elektrárna není pouze o tom samotném bloku nebo o blocích. Je to o dopravní infrastruktuře, školství, kapacitách bezpečnostních sborů, je to o propojení s regionálním a vysokým školstvím. Prostě pokud se na tyto věci nebudeme koukat s větším dopadem, tak to prostě nikdy fungovat nebude. To máte pravdu. Přidám otázku, na kterou už jsme částečně odpověděli, ale není bariérou digitalizace i lepší uvažování o podnikání jako takovém, například mít chuť inovovat? Nechybí nám i dobré business vzdělávání, tedy to vzdělávání k té podnikavosti? Ta atraktivita toho podnikání nebo ta reputace toho, co to je jako podnikatel v České republice, nějaký negativní konotaci z 90. let a že vlastně ta velká firma, ta korporace je vlastně jakoby zajímavější magnet pro ty digitální talenty, dává jim víc možností. To je určitě něco, co se v té studii ukázalo, že vlastně i ty rodinné firmy, které by se měly předat dcerám a synům, mají s tím problém, ale vlastně třeba se stane, že ten syn jako je ajťák, jo, majitele té firmy, ale půjde radši do té Prahy, Brna, Ostravy za tou větší atraktivitou. A co nám fungovalo, jak pan Vlček zmiňoval, ty se šli v hospodě a povídali, tak vlastně na těch hospodářských komorách hodně často říkali, že oni úplně nevěří plošné komunikaci, ale když jim to řekne soused nebo úspěšný podnikatel na té hospodářské komoře v menším, takže ten impact nebo ta relevance toho sdělení, to sdílení v tom menším, v tom regionu mezi jako takovýma celebrityma místníma na Třebíčsku nebo někde takhle, tak má daleko větší dopad. Spolupracujete v Beskydech? Já bych právě chtěla říct, že si myslím, že zásadní roli tady v tom, jako to povědomí o zavádění digitálních technologií ve firmách zbuzovat, jako zvyšovat je pomocí networkingu. My třeba v Moravskoslezském kraji máme spoustu akčních komunit podnikatelů, zrovna třeba dneska tam máme jedno setkání patriotů Moravskoslezského kraje a vlastně komunita na volné noze, je tam GUK, třeba máme tam Filipa Gošlera, který ho vede tenhle klub a je těch možností, kde jako přijít a s těmi lidmi si ty zkušenosti předat, je celá řada. Lukáš Vlček se hlásil, nevím, jestli už jsme to nevyčerpali. No ne, dokud zase neutečeme z toho tématu k jinému tématu, takže pokud jsme u tématu podnikavosti, tak já jsem se horlivě hlásil, protože já tuhletu větu používám každý den několikrát a ta věta zní nápady vítány. A já jsem rád, že zrovna tímhletím tématem, když vidím časomíru, míříme do finále a to je přesně, my můžeme nainvestovat mnoho peněz do různých věcí, ale pokud nebudeme mít podnikatelského ducha a nebudeme podněcovat podnikavost, tak je to vlastně všechno víceméně jako k ničemu. To znamená, a zase dvěma větama krátce odpovím, co pro to reálně jako Ministerstvo průmyslu a obchodu děláme a já o to budu prosit i kolegy ve sněmovně, tak jako jsem minulý týden prosil kolegy na hospodářském výboru, když jsem obhajoval rozpočet mého rezortu, a to je určitý přesun finančních prostředků právě ve prospěch nápadů na podnikavost. Jsme zachytli pár zajímavých myšlenek a proto já si využiju i tohoto fóra, aby kdo by měl vůči Ministerstvu průmyslu a obchodu jakýkoliv zajímavý nápad ve vztahu k vzdělávání mládeže nebo celoživotnímu učení na zvýšení podnikavosti, takže přátelé, nápady vítány. Nápady vítány, tak teď pojďme sem s těmi nápady. Jak inspirovat ty drobné podnikatele, kterým nezbývá čas na to sledovat, co se děje v Praze a co se tady digitalizuje a jak si o tom hezky povídáme, tak jak je inspirovat k tomu, aby třeba zašli někam, kde se dozví, co to je, nebo co může kdo z vás udělat proto, aby se to dozvěděli? Ta kombinace té hybridní komunikace, to znamená té digitální a toho, že někdo je blízko v tom regionu, se ukazuje asi nejvíc efektivní. To znamená, jestliže tady máme nějaký prostě hyperscalery, jako je Google nebo Microsoft, který mají ohromný know-how a vlastně dneska my jako na té univerzitě nebo i v tom podnikání, co děláme, vlastně hodně čerpáme z otevřených zdrojů, které jsou zadarmo, ale jako potom, aby tomu uvěřili ty podnikatelé a implementovali, tak je někdo musí jako dotlačit do té implementace a to musí být blízko, jako fyzicky blízko. Robert Králíček. Já si myslím, že to tu zaznělo. Ono je to o tom networkingu. Je pravda, že i my jako politici, když chceme oslovit
naše voliče, tak začínáme jezdit. Konec konců tady vidím pana ministra vnitra, tak ten taky začal jezdit, takže je to i prostě, je to o tom fakt... Networkujete v těch krajích. O tom networkingu, prostě musí člověk přijet jako do toho kraje, do toho města, funguje to podle mě jak v biznisu, tak i u nás v politice, to fakt neuděláte ani virtuálně, ani z Prahy, ani nikde, prostě jezdit a ten stát v té edukaci, v tomhle může podle mě pomoct, protože on má, řekl bych, tu síť těch svých krajských úřadů, obecních úřadů, kde může prostě informovat ty lidi a hlavně ono to fungovalo i v biznisu, když jsme dělali v korporaci, tak to byly ty use casey, kdy jenom ukázat ten pozitivní příklad nějakého úspěšného člověka. Františku? Já jenom úplně v rychlosti jako potvrzuju, zdůraznil bych tam to, co zaznělo, to hybridní, že já si myslím, že ta jako lokálnost je strašně důležitá, myslím si, že třeba jako oborový svazy, jako je hospodářská komora nebo svaz průmyslu, že v tomhle dělají skvělé věci a hlavně třeba ta hospodářská komora v těch regionech je silná, tak to si myslím, že hodně pomáhá. Na druhou stranu žijeme v globalizované době, kdy vlastně člověk má na dosah, jako na dosah konečků prstů informace z celého světa. Myslím, že by bylo škoda vlastně toho nevyužívat a nebrat si tu inspiraci opravdu klidně i z jako druhého konce světa, protože už když jenom vezmu, co třeba dneska všechno je na naší platformě YouTube, která vlastně taky patří Google, co všechno se tam člověk může naučit a ta forma toho učení prostřednictvím třeba toho videa je extrémně efektivní, tak si myslím, že by bylo škoda tohle nevyužít. A to samé vlastně zase se vrátím ještě k tomu tématu umělé inteligence. Dneska prostě chatboty založený na bázi umělé inteligence dokážou být vlastně docela dobrým parťákem i do různých biznisových konverzací. Člověk s nima spoustu těch problémů nebo těch situací může řešit jako vlastně s osobním asistentem a konzultantem. A tohle může využít každý dneska. To není jako omezený žádnou velikostí ničím. V základních verzích je to všechno dostupné navíc i zdarma, takže tam neexistuje vlastně žádná reálná bariéra než ta mentální nebo dejme tomu časová, ale pak je to otázka nějakých priorit. Děkuju. Co by poradila Zuzka ze své praxe? Jak motivovat další malé firmy k tomu, aby využili ty nástroje, které tady dnes jsou? Nebo aby se o ně zajímali aspoň? Tak musí jako to být takové to uvědomění, že je potřeba změnit něco, co jsem zvyklý dělat běžně, vystoupit z toho každodenního kolotoče různých povinností a snažit se něco jako přenastavit. Na to chvíli zabere čas, ale potom zase ho nesmírně šetří. Takže taky asi těmi příklady nějak těm lidem uvádět, jak velký posun díky těmto věcem můžou udělat. Pavlo, nechcete ještě něco dodat, než dám slovo panu ministrovi na závěr? No, vlastně ani ne. Já myslím, že tady zaznělo všecko, co bylo třeba. Děkuju. Takže co nám slíbíte? Já slíbím a já se vrátím na svém závěru k tomu, co jsem říkal na začátku a vrátím se zpátky k přírodě. No, člověk je na jednu stranu tvor velmi líný a na druhou stranu tvor, který je velmi soutěživý a evolučně nadán tím, že musí bojovat o místo na slunci. To znamená, když otázka digitalizace, tak je to opravdu otázka evoluce a nejenom pro člověka samotného, ale pro český průmysl, pro který je to nezbytná nutnost. Děkuju. A přemýšlela jsem, když tady zaznělo o hospodářské komoře, napadlo mě, kdybychom tu ještě měli pana Zajíčka, Králíčka a Vlčka, tak by se Vlček musel rozhodnout, který ho půjde zakousnout. Ale naštěstí nikdo se tady nepopral, ani se nikdo nehonil a jsem ráda, že jsme to krásně stihli i v tom čase. Děkuji panu ministru Lukáši Vlčkovi, Pavle Břečkové, Robertu Králíčkovi, Zuzaně Bílkové, Františku Štruplovi a samozřejmě Richardu Novákovi. Díky. Digitalizace samozřejmě má obrovský vliv na trh práce, my už jsme to tu nakousli a budeme v tom pokračovat v 16 hodin. 16 hodin, takže do té doby rychlá káva a budu se opět těšit tady u pódia a s někým i na pódiu. Naschledanou.
Krásné odpoledne, dámy a pánové. Věřím, že jste dočerpali alespoň trošku energie. Vím, že je to náročné, jsou to těžká témata a to, kterému se budeme věnovat právě teď, není o nic lehčí. Spojíme vlastně dohromady to, o čem jsme tady mluvili. Následující hodina bude o vzdělávání souvisejícím s tím, jak technologie mění požadavky na naše schopnosti a taky o tom, že nám bude chybět čím dál víc správných lidí, kteří budou potřeba ve firmách a institucích. Než se dozvíme, co vychází z expertní studie, bude pódium patřit Vítu Rakušanovi, prvnímu místopředsedovi vlády a ministru vnitra České republiky, protože jedním aspektem onoho nedostatku správných lidí pro prosperující ekonomiku je i migrace. A tedy nejen schopnost začlenit ty, kteří k nám přišli za bezpečím, ale třeba i nalákat experty z celého světa a dokázat je v rozumné době prosít administrativou. Přichází Vít Rakušan, první místopředseda vlády a ministr vnitra. Hezký den, vážené dámy, vážení pánové. Já především děkuji za pozvání. Já jsem tradičním hostem na této konferenci, přijdu si multioborovým hostem, každý rok vystupuji v úplně odlišném panelu, ale vlastně nějaké společné rysy tady najdeme. Já jsem byl upozorněn na to, že můj proslov, který jsem poslal ke kontrole dopředu, je příliš dlouhý, tak já se ho nebudu držet a budu z něj brát pouze některé tematické výseky, které považuji za velmi důležité. Tak naše ministerstvo je zodpovědné samozřejmě za migrační politiku jako celek. Pan vicepremiér Jurečka, který sedí tady přede mnou, mě zakazuje používat termín pracovní migrace. Milý Mariane, pro dnešek mě to dovol, tady nikdo předsudky vůči migraci nemá a já to jako terminus technicus v téhle chvíli používat chvíli budu. Tak pro českou ekonomiku je to určitě věc zásadní, nedostatečnost pracovní síly našich vlastních kapacit tady, dostat na náš pracovní trh kvalifikované pracovní síly, byť zatím přicházejí spíše ty méně kvalifikované. A už od roku 2019 existuje vládní program, který láká k nám do České republiky pomocí kvót pracovníky ze zahraničí, nabírají se žádosti na zastupitelských úřadech a docela se tenhle produkt rozeběhl. Ale my se díváme na realitu světa 2019, kdy k nám chodil určitý počet lidí na pracovní trh, který jsme si sami nějakým způsobem přáli a zadefinovali. A potom přišel rok 2022. A obrovská výzva pro Českou republiku. Máme tady téměř 400 000 lidí, kteří přišli v rámci té ukrajinské vlny, jako lidé, kteří utíkali před válkou sem do České republiky. A mimochodem, nechci nikoho děsit, ale nekončí to. Stále máme 2000 lidí měsíčně přicházející do České republiky. Máme různé scénáře vývoje situace na Ukrajině a nikde není psáno, že ty počty vlivem okolností, které si nikdo nepřejeme, mohou i nadále narůstat. A i tito lidé samozřejmě znamenají nějaký potenciál pro náš trh práce. Tady je velký úspěch Ministerstva práce a sociálních věcí ve spolupráci s námi. Třeba ve srovnání s Německem je ten počet u nás pracujících, legálně pracujících Ukrajinců opravdu veliký. Přes 120 000 lidí je na pracovním trhu a vlastně vracejí nám svými odvody do našich systémů tu naši pomoc, kterou jsme jako Česká republika dali. To je velká zbraň do debaty s různými typy populistů. Prostě ti lidé si ten pobyt u nás často zaplatí tím, co odvádí našemu státu vlastní prací. A tady ministerstvo vnitra chystá jednu změnu. Stále platí dočasná ochrana v celé Evropské unii, platí až do března roku 2026,
ale my přicházíme v rámci nového Lex Ukrajina, zákona, který se toho týká, s možností, aby lidé tady přešli do 5letého standardizovaného pobytu na území České republiky a bude jim dávat mnohem větší možnost a jistotu, že tady v České republice nějakou perspektivu mají a že tady v České republice mají i perspektivu na trhu práce a zaměstnavatelé vědí, že tito lidé za docela přísných podmínek se rozhodli v České republice minimálně těch 5 let pobývat a pravděpodobně to bude třeba i předstupeň pro získání občanství. Jedna vsuvka, možná trochu mimo téma, ale ne úplně. Já když se bavím se svým ukrajinským protějškem, tak ukrajinský ministr vnitra mě žádá o to, co my mu nemůžeme splnit. On mě žádá, prosím, neintegrujte ty lidi do vašich systémů a vaší společnosti. Bavte se o adaptaci, ne integraci. My budeme chtít, aby ti lidé se vrátili a pomohli nám zrekonstruovat naší zničenou zemi. Ale my nemůžeme tady se omezit jenom na to, že je budeme nějakým způsobem tolerovat. My v rámci zachování klidu, bezpečnosti, všech aspektů, které s tím souhlasí, potřebujeme ty lidi integrovat a základním prvkem integrace je to, že ti lidé tady mají práci, příjem, stabilitu, budoucnost, děti chodí do školy a podobně. To je jeden aspekt. Ten druhý aspekt se týká toho, co už jsem zmínil, kvóty, kdy samozřejmě bychom rádi upřednostňovali kvalifikovanou migraci nad tou nekvalifikovanou a ty kvóty jsou stanoveny v těch vybraných státech, kde existují důvody pro regulaci objemu a struktury pracovní migrace do České republiky. V současnosti je realizováno 5 vládních programů a ty jsou určené pro různé skupiny zahraničních pracovníků. Těm vysoko kvalifikovaným je také dáváno vysokorychlostní zacházení, snažíme se upřednostňovat ty jejich žádosti a co je důležité, konečně, a to byla velká žádost i komor, svazů, konečně dochází k digitalizaci cizinecké pobytové agendy, k digitalizaci, která doufám bude fungovat a snad si ještě ministr v téhle zemi může dovolit vyslovit. A od roku 2026 i na základě nového zákona má fungovat digitální systém, kdy ty agendy si budou moci lidé vyřídit mnohem a mnohem rychleji. Ale já se nechci bavit jenom o těch pozitivních stránkách, které tady jsou, protože jsou tady i stránky, které úplně pozitivní v rámci té pracovní migrace nejsou. My musíme klást velký nárok na spolupráci, ale i nárok na zodpovědnost zaměstnavatelů, protože v současné době jednoduše celkem nízké mzdy a relativně vysoké životní náklady celkem omezují českou konkurenceschopnost té evropské i globální soutěži o ty nejlepší kvalifikované pracovníky. Bohužel 1/4 zahraničních pracovníků během 2 let po příchodu do České republiky opět odchází. A to je věc, nad kterou se musíme zamyslet. A kde ty pobídky nejenom jako stát, ale i jako zaměstnavatelé, i jako business sektor, i jako firemní sektor musíme nastavit takové, aby se nám tohle nedělo. Usnadnění administrativy a tak dále, o tom všem jsem samozřejmě mluvil. A co je vlastně ta udržitelná pracovní migrace v té České republice? Na tom je potřeba se taky zamyslet. Jaké jsou vůbec počty, které kapacitně zvládneme? Uvědomme si, a málo kdy si to uvědomujeme, v současné době legálně na území České republiky žije více jak 1 milion lidí cizí státní příslušnosti. Více jak 1 milion cizinců. Uvědomme si prosím, že jsou problémy nejenom kapacitní, třeba s bydlením, s poskytováním dostatečných služeb a podobně, ale v téhle chvíli máme bohužel kapacitní problémy i v rámci systému Ministerstva vnitra. Snažíme se navyšovat počty, tady jsme nešli žádnou formou snižování, snažíme se digitalizovat, ale ti samí lidé, kteří se ještě před pár lety tady na území České republiky starali o 500 000 cizinců, se starají více jak o 1 milion lidí. A znamená to poměrně velkou agendu. Je taky potřeba, a to v tom novém zákonu o pobytu cizinců na území České republiky je, prostě tu odpovědnost za toho člověka z velké části přenést i ve větší míře na zaměstnavatele. Aby on garantoval i
nějakou udržitelnost toho jeho života a blízce spolupracoval s tím státem, že ten člověk tady bude žít za nějakých důstojných podmínek, nebude zneužíván na tom trhu práce, to je určitě velmi důležité, a že ten člověk, nebo že ten zaměstnavatel, firma za něj nějakým způsobem tady bude i ručit. My chceme, aby ta imigrační politika respektovala ty strukturální kapacity, které tady máme, se zajištěním bydlení, zdravotní péče, vzdělání pro dětí příchozích, schopnosti státu tyto kapacity v potřebném rozsahu a v potřebné rychlosti vytvořit. A jako ministr vnitra musím myslet i na ten bezpečnostní aspekt. Pravděpodobně u těch vysoce kvalifikovaných pracovníků to není nějaká aktuální otázka, ale u té širší pracovní migrace přicházející sem na trh práce, tak ano, vytváří se třeba různými ubytovnami a podobně lokality, které mají minimálně vliv, když nebudu říkat objektivně na bezpečnost, tak subjektivně na pocit bezpečí obyvatel. A aby pracovní migrace byla udržitelná, tak i tohle musíme udržet na takové hladině, která prostě bude v akceptaci naší české populace. To je jenom nějaký rychlý úvod. Druhou věc, kterou už nestihnu, chtěl jsem mluvit o tom, že jsme splnili slib a modernizovali jsme zákon o státní službě. Modernizovali jsme ho výrazně, kde už umožňujeme rychlé nostrifikace zahraničních kvalitních vysokých škol. Dali jsme tam něco, co z biznisu znáte dobře a stát to neznal, i nemanažerskou kariérní linku. Ne každý odborník musí být manažerem ve státní správě. Dali jsme tam přijímání lidí, třeba i bez magisterského titulu, do pozic jako IT specialistů a podobně. Vždycky záleží na tom služebním úřadu, jestli taková místa vytváří a komu je nabízí. Takže ten nový zákon o té státní službě má taky veliký dopad na to, aby i stát byl zaměstnavatelem, který bude schopen vytvářet lidem podmínky tak trochu na míru a nejenom zaškatulkovaně v určitých omezeních, která jsou tradiční a pro ten systém mnohdy neperspektivní. Je to 10 minut? 5 vteřin úplně. Výborně, děkuji. Skvěle, děkuji. Vít Rakušan, který se na pódium samozřejmě za chvíli vrátí, protože bude i součástí diskuze a naznačil, myslím, téma, kterému se tady taky budeme věnovat, onen služební zákon. Ale teď se podíváme na onu studii. Z té vychází například, že prodavači, dělníci a montéři jsou nejohroženějšími profesemi blízké budoucnosti kvůli technologickému pokroku. Ohrožených je ale samozřejmě mnohem víc z nás a právě na to se zaměřilo rozšíření studie, původně z roku 2022. Tehdy se Aspen Institute CE a Boston Consulting Group zaměřili na výzvy pracovního trhu do roku 2030. Teď model rozšířili a namířili ho k roku 2035. Co nás čeká, shrne Jiří Švejcar, partner a associate director Boston Consulting Group. Náš aktualizovaný model trhu práce pracuje s granulárním výhledem do roku 2035 a bere v úvahu 3 nové faktory. Příliv a integraci ukrajinských uprchlíků, rychlý rozvoj generativní umělé inteligence, Gen AI, a zejména její vliv na produktivitu pracovní síly a obnovu ekonomiky po pandemii a nedávném ekonomickém zpomalení. Poptávka po pracovních místech se díky růstu ekonomiky do roku 2035 rozšíří o přibližně 600 000 pracovních míst na 6,1 milionu. Naopak nabídka poroste pomaleji, což povede k přibližně 60 000 chybějících pracovníků. Mění se ale také struktura trhu a technologický pokrok a inovace zvyšují poptávku po kvalifikovaných pracovnících. Odhadujeme, že Gen AI ovlivní více než 40% pracovních míst, především díky rychlé syntéze a analýze informací a automatizaci rutinních úkolů. To bude mít dopad na přibližně 2,3 milionu pracovníků, z nich 600 000 pocítí zásadní dopady. To zdůrazňuje nutnost zvyšování kvalifikace a dalšího vzdělávání, zejména v oblasti digitálních a technických dovedností a schopnosti adaptace na rychle se měnící prostředí. Upskilling a reskilling jsou pro transformaci pracovního trhu naprosto klíčové. Přináší jedinečnou šanci k tomu, jak snižovat segregaci v oblasti vzdělávání,
a jak zásadně zlepšit životní podmínky a životní perspektivu vícero zranitelných skupin v naší společnosti. Vzdělávací programy a nabídky je moc důležité plánovat maximálně inkluzivně, aby se jich mohlo zúčastnit co největší množství mužů i žen. Právě ženy bývají v českém kontextu ještě bohužel a výrazně dominantně zatížené péčí o děti či starší nemocné handicapované příbuzné. Pokud se vzdělávací programy realizují během pracovní doby, nemusí tak ukrajovat z toho drahocenného osobního a rodinného času. Ukazuje se podle nejnovějších prognóz, že pravděpodobně máme za sebou recesi, kterou jsme procházeli po období covidu. Dokonce ty poslední predikce zvyšují růst HDP ještě nad 2%. Na český trh práce to samozřejmě bude mít vliv jako i nějaká řada dalších prvků. A jedním z těch hodně důležitých prvků bude relativně rychlý nástup generativní umělé inteligence, která samozřejmě ovlivní obrovské množství pracovních pozic. A z toho důvodu nás teďka ty nejdůležitější úkoly čekají vlastně v oblasti toho, že potřebujeme připravit naši pracovní sílu na tyhle ty změny a nasazujeme velké úsilí na to, abychom poskytli příležitost zaměstnancům a vůbec pracovníkům se vzdělávat, zejména v digitálních kompetencích. A tam směřujeme naše největší úsilí teďka, protože to bude znamenat velký vývoj na pracovním trhu a je potřeba na to být připraven. Já rád někdy dávám za příklad studie, které jsou už staršího ražení. Například jedna ze studií Světového ekonomického fóra z roku 2020 uváděla, že 50% všech zaměstnanců bude do 5 let potřebovat reskilling a že 40% základních dovedností současných zaměstnanců v roce 2020 bude do 5 let vlastně změněna. Už teď si můžeme říct, že takhle to prostě nebude a na tom jenom ilustruji, že ta rychlost změn vlastně není taková, jak to někdy v médiích vypadá. Co je ale jasné, je, že kdo bude generativní AI umět využívat a bude umět s ní pracovat, tak bude mít na pracovním trhu výhodu a náskok. Závěrem se asi dá říct, že generativní AI tady s námi je a stává se součástí obecné digitální gramotnosti a vlastně skýtá takovou výzvu nejenom pro trh práce, pro celou společnost, ale samozřejmě pro každého z nás. Odhadujeme, že skoro 300 000 zaměstnanců, již pracovní místa zaniknou, přejde na nové pozice v příbuzných oborech, ale budou potřebovat nové dovednosti. A dalších skoro 70 000 pracovníků bude vyžadovat významnou podporu a zásadní rekvalifikaci. Abychom ale v ekonomice plně využili potenciál Gen AI, je klíčové podstatě plošně zlepšit připravenost lidského kapitálu i firem. Bez důkladného brožkování zaměstnanců hrozí pokles konkurenceschopnosti České republiky a pomalejší růst produktivity, což by mohlo negativně ovlivnit celou ekonomiku. Čísla, která možná, když jsou takhle vyslovená nebo na obrazovce, nevypadají zas až tak hrozně, než když si představíte dav těch lidí, kterých se to bude týkat. A právě na jejich otázky bych ráda odpověděla, co tedy mají dělat, nebo co je čeká. Ale možná mě bude i zajímat, jestli oni vůbec ty otázky mají, jestli si to uvědomují. No a o tom budeme diskutovat s našimi hosty. Zpět na pódium přichází Vít Rakušan, první místopředseda vlády a ministr vnitra, taky Marian Jurečka, místopředseda vlády a ministr práce a sociálních věcí. Jana Matesová, ekonomka, bývalá zástupkyně České republiky při Světové bance. Jiří Švejcar, partner Boston Consulting Group, autor studie. Daria Hvíždělová, ředitelka AI Skills and Learning 42 London, zástupkyně výběru Forbes 30 pod 30 a expertka na umělou inteligenci. A Daniel Krištof, generální ředitel Úřadu práce České republiky.
Viděli jsme čísla, která vychází z expertní studie BCG a Aspen Institute. Co vidí ministr práce ve svých číslech, co vám vychází? Kdo už dnes musí začít, nebo možná měl včera začít s přípravou na ty změny, které nás čekají? Dobrý podvečer, já děkuji za pozvání také. My jsme vlastně u těch čísel společně, protože vlastně před těmi 2 lety jsme dali dohromady data MPSV, Úřadu práce a s podporou jak Aspen Institutu, tak BCG z daty, které nám také dali k dispozici zástupci podniků, Svazu průmyslu a dopravy, Hospodářské komory, jsme vlastně společně dokázali si zmapovat tu situaci v České republice, vidět ten výhled, takže já ta čísla, která tady zaznívala, vůbec nebudu rozporovat, protože to jsou čísla, se kterými pracujeme my společně. A vlastně snažíme se teď dohnat ten vlak, který nám trošku jako nabral zpoždění a motivovat maximálně lidi, firmy, školy k tomu, abychom dokázali opravdu nastartovat dobrý způsob a model fungování celoživotního vzdělávání v České republice. A zároveň se teď snažíme s MŠMT a s kraji, teď čekáme, jak se rozeběhnou jednotlivé kraje po volbách, vlastně i pomoci nastartovat to, aby naše školství vzdělávalo pro budoucnost a ne pro minulost. Tak to tak stručně asi, pak půjdeme do těch věcí detailů, kdy opravdu úřad práce i díky novému vedení, panu generálnímu řediteli a jeho týmu prochází obrovskou transformací. My opravdu jsme nastartovali v posledních měsících opravdu velmi intenzivní a daleko kvalitnější práci z hlediska rekvalifikací, z hlediska opravdu nabídky, dostupnosti toho vzdělávání. Nečekáme, až člověk přijde, že ztratil práci. Nabízíme to lidem, kteří dneska běžně pracují, ani si nemyslí, že třeba jejich práce v tento okamžik ohrožena, ale už na ně cílíme, aktivně se snažíme to promovat a dělat to tak, aby to bylo dostupné online a digitálně a tak dále. Jenom abychom si řekli, jako že ten vlak nepřijíždí teprve, už tady je. Není vidět už dnes na číslech úřadu práce, protože nám se pořád zdá, že máme tu nezaměstnanost jako extrémně nízkou, ale jak se potkává to, koho firmy hledají, s tím, kdo práci hledá. Teda nejsme už tam, že nám ti experti prostě chybí? Asi není o moc větší nuda, než oznamovat nezaměstnanost v České republice. Ona prostě dlouhodobě variuje mezi 3,5 a 4% a dlouhodobě je nejnižší v Evropě. Ale jsou tady 2 výrazné změny. Skutečně ubývá zájmu o ty nízkokvalifikované profese, to je výrazný trend a zároveň úřad práce díky té transformaci se zlepšil v té kondici, jak lidem dokážeme najít práci. Za to patří velký dík všem zaměstnancům úřadu práce. Jenom ať si to představíte, za prvních 10 měsíců úřad práce našel práci 238 000 lidí a je to o 82% více než loni za prvních 10 měsíců. Takže to je, kdybyste měli celý Liberec i s Jabloncem a přidali k tomu třeba České Budějovice. Takže ten úřad práce je v lepší kondici a pak vidíme 2 velké trendy. Kdyby jsme tady seděli loni, tak já bych byl totálně nervózní, protože to digitální vzdělávání, na které my máme 5,5 miliardy díky práci právě Ministerstvu práce a sociálních věcí, máme 5,5 miliardy na digitální vzdělávání v té době těch účastníků, těch kurzů, které máme na e-shopu, který se jmenuje semvkurzu.cz a nabízí tam přední české firmy vzdělávání, jako třeba Čekytas, jestli jsem tady viděl Ditu, tak těch účastníků byly 3 000, teďka jich je 51 500, takže tam je obrovský skokový nárůst a zároveň nám na dvojnásobek roste i počet rekvalifikací. Takže se zdá, že tím, že jsme skutečně posílili tu komunikaci k běžným lidem, tak oni převzali větší odpovědnost za svoji kvalifikaci, tak aby právě ty potřeby zaměstnavatelů lépe naplnili. Což je skvělé, protože když se podíváme na to, jak se mění vlastně to, co vychází třeba z té studie oproti roku 2022, kdy jsme se teda dívali o 5 let dřív, než se díváme teď. Já schválně nechám reagovat Janu Matesovou, protože si myslím, že i jí to překvapilo, ale jsme v tom rychlém vývoji nejsme sami přeci. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ano, mě to překvapilo, protože skutečně jsou to jenom 2 roky
A i třeba to pořadí nebo ten okruh ohrožených profesí se částečně změnil. Tady sice bylo ve videu řečeno, že ty trendy nejsou tak rychlé, jak možná některé alarmistické zprávy říkaly, ale oni jsou i tak velmi rychlé, určitě rychlejší, než je připravená společnost. Já bych tady k té problematice se zmínila o 4 věcech, ne teď najednou, ale řeknu, které 4 to jsou. Jedna věc je, že Česká republika opravdu má ekonomický model, business model, který se přežil. Už to tady bylo zmíněno. Dneska to víme. Někteří z nás ekonomů měli analýzy dřív, které říkali, my jsme někdy na začátku druhé poloviny minulého desetiletí ztratili nebo začali se zmenšovat výhody z toho modelu, který máme. Z letošního roku má takovou velmi důkladnou studii Česká národní banka, ten jistě musíme brát vážně, není to, že jeden ekonom říká, jiný ekonom říká, a ta říká ano, v roce 2017 se každoroční přínosy z tohoto investovaného kapitálu, lidí, které zapojujeme, všech možných prostředků potřebných k té výrobě, začaly zmenšovat každým rokem. Čili tento model nám nezajistí 2 až 6% růst, v průměru 2,3 až 2,5% růst, jaký jsme měli v minulých 2 desetiletích. Ten nám prostě nezajistí. Čili obsadit těch 190 nebo kolik volných míst v současné době jistě by přineslo trošku zrychlení růstu HDP, ale nebude to žádná velká sláva. A to bude mít všechno i důsledky na ty změny kvalifikací, které potřebujeme. To je první oblast, ten business model. Druhá věc, tady opravdu v české společnosti, ne v tomto sále, ale v české společnosti chybí uvědomění toho, že vzdělávání není to, že vychodím nějakou vysokou školu nebo skončím nějaké školy. Vzdělávání je celoživotní proces, musí být celoživotní proces. Lidé v průběhu toho života mohou dramaticky změnit několik profesí. Já bych třeba docela ráda viděla pohádky, vnukům takové pohádky vyprávím, kde ta hlavní postava začne jako řidič a pak dělá šéfa logistiky a potom na stáří se třeba věnuje zahrádkářům, ale je potřeba vnést do společnosti nějakým srozumitelným, to je pro politiky hodně, ale je to samozřejmě i pro tu veřejnou komunikaci, nakonec i v té kulturní oblasti, v seriálech, vnést informaci o tom, že vzdělávání je věc každého člověka, jak řekl pan Krištof, a je celoživotní. Třetí oblast, ono to má nějaké důsledky pro vzdělávání, měli jsme tu o vzdělávání celou sekci, některé věci tam nepadly a mně přijdou důležité, takže to bych ještě ráda se někde zmínila, krátce. A poslední oblast, já bych teda velice pochválila to, co dělá Ministerstvo práce a sociálních věcí a Úřad práce v tom posledním roce. To je opravdu obdivuhodné a já předpokládám, že se chystáte jít dál a že ještě půjdete, ale řeknu teda tu jednu věc. Inspirace z jiných zemí je, že velmi dobře působí aktivní politika zaměstnanosti, která dneska vypadá jinak než na začátku 90. let, kdy jsme v ní byli mistři, a která vlastně znamená kariérní poradenství, abych tak řekla, připravit kariérní dráhu i se všemi těmi možnostmi, které systém dává, třeba i veřejný systém pro každého jednotlivého člověka. Něco, co jste dělali v Liberty, ale dělá to v širším prostředí. Samozřejmě to nemůže obsáhnout jenom Úřad práce, to chce zapojit univerzity a neziskové organizace a poradenské služby, ale je to něco, co hodně pomůže v těch rychlých změnách práce. A pak bych ale měla ještě nějaké i třeba návrhy k inspiraci, co by se ještě z mého pohledu dalo dělat. Děkuji. Já věřím, že se k tomu dostaneme, ale my tady máme Dariu, která se zaměřuje na umělou inteligenci a když jsem viděla tu studii, ono to tam velmi stručně padlo, ale když se podíváme na to, co nás čeká, kde ještě nejsme, to je ta obecná nebo generativní umělá inteligence, pak obecná, která už nám bude pomáhat úplně se vším. Co nás tedy čeká teď, v nejbližší době, ale neměli už bychom se připravovat i na to, jak rychle jde umělá inteligence dopředu?
Ve studii zaznělo, že víc než 40% pozic na pracovním trhu budou a už teďka vlastně jsou do nějaké míry ovlivněné generativní umělou inteligenci, ale chtěla bych zdůraznit, že to jsou zejména pozice v rámci znalostních pracovníků a nejsou tím nástrojem eliminovaný, ale naopak ten nástroj může sloužit jako něco, co umožní rychlejší a jinou rekvalifikaci, vzdělávání, pomoc tím pracovníkům i z těch jiných pozic vlastně získat možnost rychlejšího upskillingu a upskillingu, který může být i pravděpodobně levnější. Generativní AI v rámci těch znalostních pracovníků má vlastně největší dopad na automatizaci rutinních úkolů, generaci obsahu a tak dále. A já věřím, že tenhle typ úkolů je často spojený s juniorními pozici a vstupem na pracovní trh. Takže pravděpodobně se dá očekávat, že toto bude ta vrstva, pro kterou bude potřeba promýšlet ve spolupráci státu a privátního sektoru, jakým způsobem můžeme udržet tu motivaci firem, podporovat jejich rozvoj a investovat do jejich rozvoje, ale taky dát jim spolu s ostatními pracovníky možnost se v té oblasti rekvalifikovat. Nad rámec studie o českém pracovním trhu nedávno vyšla zajímavá studie od společnosti Microsoft a LinkedIn, která hlásí, že už kolem 60% manažerů celosvětově by preferovali v rámci náboru lidi, které mají zkušenost s použitím generativních AI nástrojů. Ale zároveň pouze kolem 30% firem reportují, že provedli a uskutečnili nějaké školení v rámci AI pro svoje zaměstnance. Z toho vlastně vzniká situace, kde to břemeno vzdělávání v oblasti AI, aby byly konkurenceschopnější, spíše padá na ramena těch jednotlivců. A v tu chvilku to je samozřejmě něco, co může zvyšovat řadu rizik spojených s etickým využíváním AI, spojených s bezpečností firemních dat, obecných dat a naložení s těmi tématy, ale zároveň samozřejmě rozevírat ty sociální nůžky těch, které mají možnost tak udělat, anebo nemají. V tom mám opravdu radost, že teďka vznikají programy a zahajují se programy, které umožňují přístupnit vzdělání v oblasti AI i dál. Takže věřím, že ty nůžky zase možná nebudou tak široce otevřené. Jsou už ale na celosvětovém měřítku otevřené v rámci genderové roviny, protože teď vlastně vznikla první studie, která naznačuje, že muži používají generativní AI nástroje v práci o něco víc než ženy. Ano, ženy si dokážou pokecat i sami se sebou, muži k tomu používají. A nebo si to odvést poctivě a neulehčit si tím nástrojem, což vlastně můžou. Ano, Jiří. Děkuju. Dobrý den, já jenom rychle doplním, že právě spousta profesí jako softwaroví vývojáři, juniorní právníci, úředníci, kteří dělají syntézu, velký datový vzorku a tak dále, ti budou skutečně prudce dotčeni tou generativní umělou inteligencí a už se to děje dneska, to znamená tam, kde to začínají využívat, tak ty firmy najednou zjišťují, že mají vlastně nepotřebují tu juniorních vývojářů, ale jak potom udrží tu pyramidu, jak z nich vychovají ty seniory, když nebudou mít juniory, takže ono to vytváří poměrně velký tlak na ty firmy, aby inovovaly svoje obchodní modely a budeme toho vidět ještě mnohem víc. Já jenom ještě na tu vaši otázku doplním, že generativní umělá inteligence určitě ano, v tom horizontu 2035, naopak, kde si myslíme, že to ještě nebude, řekněme nějak, nestane se to, nebude to široce integrováno, nebo nebude to mít dopad na ten trh, tak je jednak singularita, takové to uvědomění si umělé inteligence, že existuje, to znamená tomu nevěřím, že se stane v další dekádě. Stejně tak si nemyslíme, že bude nějaký prudký rozvoj humanoidních robotů, byť vidíme nějaké prototypy a tak dále, za 10 let to tady ještě nebude, ale třeba za 20 už si myslím, že to bude úplně jiná diskuze. A hodně to možná bude do budoucna řešit právě nedostatky lidí v oblasti péče o staré, o nemocné, ale i učitele a tak dále. My tady máme skvělý příklad. Vy vlastně máte na starosti ty státní zaměstnance, jo? A není jich málo. Jak jsou motivovaní používat nové nástroje, digitální nástroje? Používají je nebo naopak nesmějí? Neměli bychom mít příkladem právě v té státní správě a připravit lidi na to, co je čeká, nebo spíš už co přichází? Tak ono už to tady z částí je, o tom jsme se tady bavili a každý z nás, kdo má jenom trochu zájem,
tak je tím fenoménem fascinován. My na ministerstvu vnitra, ale potom bych se bavil za celou státní správu, máme vlastně dvě skupiny, které se věnují umělé inteligenci. Dvě pracovní skupiny. Jedna z nich je taková prostá, jednoduchá a míří tím směrem, o kterým vy jste mluvil, a teď nechci nikoho ze státních zaměstnanců vyděsit, ale naše obsáhlá legislativa má řadu nejrůznějších komparací a podobných záležitostí, na které se většinou berou právě lidé v nějakém juniorním postavení, a tady se samozřejmě ukazuje, že nikoli vytváření nějakých rozhodnutí a přímo těch podkladů pro rozhodování vlády a podobně, ale řada těch činností prostě může už být v téhle chvíli generována umělou inteligencí, anebo alespoň ta doba, kdy se tak stane, je už velmi blízko. Další část toho, čím my se zabýváme, a to je trochu jiný typ diskuze, je využití umělé inteligence v bezpečnostních technologiích. Tady už narážíme ale na to, co bylo zmíněno, to je nějaká etická rovina toho celého, to je i nějaká regulace umělé inteligence a velká diskuze o tom, co a jakým způsobem má být regulováno. Někdo to slovo regulace ve všech možných kontextech nenávidí, na druhou stranu je to natolik nový fenomén, který samozřejmě kromě toho využití může být i silně zneužíván. Vidíme už v téhle chvíli nejrůznější deepfake videa a podobně. Na evropské úrovni nám zaměstnanec Interpolu ukazoval během 20 minut vytvořené deepfake video s námi v té místnosti, které prostě bylo geniální a na první pohled opravdu nerozeznání. A v rámci toho my se snažíme vytvářet edukační materiály právě pro školy a snažíme se vytvářet edukační materiály třeba i v rámci té strategické komunikace k veřejnosti o tom, jak rozeznávat třeba produkty umělé inteligence a podobně, na co si dávat pozor. No a v té celé státní správě, tak já jsem rád, že ten člověk, který stojí vlastně za tou obrovskou prací a mimochodem taky za spolupráci s Aspenem, pan nejvyšší státní tajemník Frič, který se na tu státní správu dívá velmi nově, inovativně. On vnesl spolu s lidmi z Rekonstrukce státu a Aspenem právě tu nemanažerskou kariérní linku do zákona a nejrůznější nové trendy. No a ten právě připravuje pro státní správu vlastně pokyny pro ty jednotlivé tajemníky na těch státních úřadech, aby tohle bylo součástí nějakého školním slovem kurikula dalšího vzdělávání zaměstnanců ve státní správě, toho, čemu říkáme upskilling, to znamená, aby ta státní správa v téhle chvíli alespoň v nějaké informovanosti nasátí těch trendů, které jsou, výrazně nezaostávala za tím ostatním světem. A myslím si, že i v tomhle se ten stát změnil. Tady jste chválili pana ředitele úřadu práce Mariana Jurečku, ty si to určitě zaslouží, ale celkově ta státní správa třeba i díky Jindřichu Fričovi a dalším lidem dostává přeci jenom trošku větší chuť se učit a někam se vyvíjet a vzdělávat i lidi, kteří tam pracují. A nejenom je vzdělávat, ale dávat jim i možnost nějakého rozvoje a snad i lákat lidi, kteří by třeba ještě před 5, 10, 15 lety o tom, že by pracovali pro stát, možná ani nepřemýšleli. Já to možná doplním, protože tohle je vlastně úplný zázrak, co se stalo, ta změna. Já když jsem vlastně pracoval dlouho pro velké banky a energetiky po Evropě a když jsem před rokem vlastně nastoupil na úřad práce, tak jsem věděl, že poběžím maraton, ale nevěděl jsem, že ho poběžím se spoutanýma nohama služebního zákona. A teďka ty změny, které se opravdu chystají, tak oni odstraní vlastně většinu těch bariér, které tam byly. Takže za to jakoby patří velký dík. A k tomu se děje teda ještě jedna výrazná změna a to je tím, že tou digitalizací skutečně odpadá velká část těch rutinních, otravných úřednických úkonů, tak tu státní správu si nově volí lidi, kteří vlastně hledají smysl práce a je pro ně smysl práce něco, co je pro ně ten větší důvod, než třeba ten plat, který je tam prostě přeci jenom nižší, ale díky tomu, že vlastně tu úředničinu už teďka může dělat digitalizace a že ten služební zákon skutečně teďka je tam ta perspektiva, že bude volnější, tak nám skutečně přichází nesmírně zajímaví lidi, kteří věřím, že ještě před rokem by do té státní správy vůbec nešli. Děkuji. Marian Jurečka. Já na to navážu. Jsme minulý týden s Microsoftem měli jako MPSV 3denní hackathon. Měli jsme tam tematické věci a samozřejmě tam jsme třeba řešili vlastně pojmosloví, slovník, proto aby jsme mohli daleko lépe v naší agendě využívat vlastně umělou inteligenci pro chatboty, pro komunikaci s klienty, do budoucna pro psaní těch rozhodnutí a tak dále.
A zároveň jsme také začali řešit s kolegy ze spravedlnosti toto sladit v oblasti legislativy, což musíme udělat a uděláme, čím dřív, tím lépe. V zásadě můj odhad je za 4, za 5 let, nechci se dotknout nikoho z mých kolegyň a kolegů z rezortů, my nebudeme potřebovat legislativní odbory. My budeme potřebovat ty věcňáky, které pomohou doladit to, co chceme, ale tu legislativu už nám bude opravdu schopna psát umělá inteligence, my jenom drobně možná skorigujeme. A když my dneska děláme změny v legislativách, tak kolikrát se staví ty chyby, že to nestíháme propisovat do všech těch dalších zákonů a podzákonných předpisů a podobně. Toto všechno dokážeme odbourat v provazbě i na ta rozhodnutí potom, která na základě té legislativy budeme dělat. A to je jenom malá odbočka. A teď jako zpět k tomu trhu práce se chci vrátit. Pro mě je to osobně důležité, nejen z pohledu posílení výkonu ekonomiky a naší konkurenceschopnosti. A vidíme, že firmy, které začaly využívat firmy systémově, ne ad hoc, že někdo ze zaměstnanců to používá a umí, ale firmy, které systémově začínají využívat umělou inteligenci, tak jim roste jejich výkon a je tam vidět, že ten potenciál u takovýchto firm je výrazně větší. Je to konkurenční výhoda. To si musím uvědomit jako biznisově a firmy v České republice. Ale zároveň k tomu já tam třeba vidím i ten silný sociální aspekt. My vidíme dneska v datech, díky tomu, že konečně máme data jako MPSV, začínáme je vytěžovat, k tomu začínáme používat umělou inteligenci, protože máme desítky milionů dat. A jedna z těch výstupů je, který dneska vidíme za poslední rok, že změní-li člověk práci sám o své vůli, třeba právě proto, že má lepší kompetence a je lepší na trhu práce, tak jeho výdělek nově vzroste v průměru o 12%. Změnili tu práci, protože dostane výpověď, tedy nedobrovolně, jde přes úřad práce, tak jeho průměrný výdělek vzroste o 8%. To je jako hodně dobrá zpráva. Pro toho člověka, pro jeho domácnost, pro tenhle stát, pro odvody atd. A my vlastně musíme to otočit a neříkat, hele, tady digitalizace, generativní AI, to jsou nějaké hrozby a teď vlastně z toho má takový pocit všichni, jako já už jsem ta generace, která jako může závidět svým dětem, jak oni jsou jako schopní v oblasti využívání digitálních technologií. A vlastně to je příležitost. Příležitost i pro toho 40, 50 a vlastně, kdo jsme viděli film Stážista, tak víme, že jako nic není nemožné ani v tom vyšším věku. Jiří? Už jenom rychle, já jsem taky chtěl říct, že ten obrovský penzum práce, který byl odvedeno tady úřadem práce a Danem Krištofem je fakt velký a je to klopogru. Podařilo se udělat katalog vlastně těch školení a spousta lidí to využívá, ty peníze z Evropské unie se efektivně utrácejí za něco, co dává smysl, takže to je výborná cesta. Já jsem 2 roky dozadu ani nedoufal, že se to povede takhle rozjet. Co bych si ještě přál, jestli to s tím souvisí, je trošičku adresnější to využívání. To znamená, bychom se chtěli dostat do modelu, kdy každý zaměstnanec, každý pracovník, kteří jsou zaměstnanci, bude správně chápat, co umí a neumí, bude chápat, co ten trh potřebuje a bude vědět, co jsou ty mezery, které potřebuje zavřít. A na toho ideálně nějaká forma portálu nebo státní digitální podpory navede, aby přesně tohle to zavřel. Dneska je to takový, že kdo tomu věří, tak to může dělat, a kdo tomu nevěří, nerozumí, tak to dělat nemusí. Takže ještě potřebuje udělat ten krok, udělat adresnější tu pomoc. Já si myslím, že jsme na dobré cestě. Díky. Tak Daria taky chtěla reagovat, tak pojďme na to. Děkuji. Já jenom potvrdím, že k realizaci úspěšného projektu integrace umělé inteligence v podstatě v jakékoliv oblasti jsou vždy potřeba 3 věci, kde ta první jsou vstupní data, strukturovaná takovým způsobem, aby to šlo. To další je konkrétní zadání, konkrétní problém, který se ti technologií řeší. Pak není nic horšího, než si říkat, chceme implementovat umělou inteligenci jen proto, že to je modný, aby ale nevíme na co a co od ní chceme. Přesně tak. Mít to konkrétní zadání, abychom mohli změřit ten dopad. A pak v rámci realizace ten 3. bod je vlastně budování kultury toho, že ten, kdo zadává to konkrétní zadání a pracuje s tím výsledkem, je člověk, je ten expert. V tu chvilku nebavíme se o tom, že umělá inteligence nám něco vygeneruje a tím se nějaký úkol nahradí, ale musíme vzdělávat zejména v rovině toho, že ten výstup je něco, co slouží člověku, expertu, k tomu, aby mohl dělat svoji práci efektivnějším způsobem. A s ohledem na to, jakým způsobem se dezinformace šíří, tak si jednoduše dokážu představit scénář, kde bez kontextu fráze o tom, že generativní AI bude generovat nějakou legislativu, může znít hrozně, zatímco to může být naprosto skvělým nástrojem k tomu, aby pracovníci a experti to dokázali fungovat efektivnějším způsobem. Ale samozřejmě ten přínos pak bude záviset na té kvalitě zadaných dat nebo kvalitě zadání, což třeba vidíme dnes často u veřejných zakázek, že? Ale
Já bych chtěla zůstat u toho vzdělávání, protože to vás docela zaujalo a uvidím, kdo se tady o to podělí. Chci se zeptat, a jsem v kurzu, mimochodem díky za to, kontrolujete kvalitu nabízených vzdělávacích počinů? Děkuji moc za tu otázku. Já, když jsem před rokem nastoupil, tak přeci jenom mít před sebou takhle velký úkol nebylo jednoduchý. Pro mě bylo nesmírně dobře, že jsem v té době měl studii Aspenu, protože jsem věděl, že v zásadě ty digitální dovednosti bude potřebovat prakticky každý a že než to nějak státem regulovat, tak je lepší fakt vytvořit marketplace, kde se potkávají prostě prestižní digitální vzdělávací firmy a lidi si mohou svobodně vybrat. To, co já vidím zatím v datech, je, že lidi volí typicky z 5 oblastí, volí základní digitální dovednosti, volí použití umělé inteligence v běžné praxi, potom volí datové analýzy, volí a pak typicky právě třeba řemeslníci nebo lidi, co podnikají, tak volí hodně často tvorbu webových stránek a účetní programy. Tohle je vlastně v top 5, kdybyste se dívali na těch 50 000 lidí, co se přihlásilo. My máme systém měření kvality, ale ten skok, kdy skutečně vyvedeme úřad práce z období temna, kdy skutečně ty data pospojujeme jednotný měsíční hlášení zaměstnavatelů, kdy uvidíme už na konkrétních rychlých měsíčních datech, jak ty lidi skutečně po té akci vydělávají víc. Nyní to řešíme spíš nějakými dotazníkovými šetřeními nebo na relativně pomalých ročních datech. Díky. Jenom doplním, že u nás není důležitá jenom ta kvantita, která tady možná zazněla v úvodu, ale my jsme jako teď velmi důslední i v té kvalitě, to znamená i v motivování toho pracovníka úřadu práce, který má na tom částečně postavená KPIčka, aby se snažil pro toho člověka, pro toho klienta vybrat pomoci mu, případně, když to o to stojí, vybrat tu správnou jako strategii, protože ten zaměstnanec je motivován tím, jak dlouho ten člověk se na pracovním trhu udrží, nebo jak brzo se nám vrátí zpátky na úřad práce. A to je taky důležitý prvek, aby opravdu ten člověk byl motivován dělat dobrou kvalitní práci v tom poradenství. Ideálně vnitřně motivován. Jano. To je samozřejmě skvělé, protože to je to, v čem se tady všichni shodneme. Oni musí být trošku šité, ty nabídky co nejlépe vyhovovat tomu pracovníkovi a jeho realistickým možnostem a zájmům. Já bych se v tom vzdělávání trošku vrátila o jeden krok zpátky ke školnímu vzdělávání, protože ono záleží také na tom, kdo na ten trh práce přichází. Jedna maličká poznámka k tomu, co jsme tu měli ráno. Finsko bylo obdivovanou vzdělávací velmocí v základním a středním školství, ne už v univerzitním, ale ne v terciárním, ale základním a středním. V první dekádě tohoto tisíciletí, ono to tak nějak jede to povědomí jede samotíhou, nicméně i pan finský ministr školství tady zmínil, že teď analyzují, co jsou důvody toho, že tak velmi klesají jejich výsledky čínských 15letých absolventů toho jakoby našeho základního vzdělávání. My si nemáme v Česku proti tomu, na co stěžovat. My jsme v matematice na tom lépe než Finsko. V čtenářské gramotnosti jsme o 1 bod, oni mají 490, v tom posledním hodnocení mezinárodním 489, o 1 bod a 1 místo za nimi a jenom v přírodních vědách jsou o hodně před námi. Mimochodem dneska tímto obdivovanou zemí v rámci Evropské unie, co do výsledku je Estonsko. Ale přesto i Finsko, i my vidíme, že někde je nějaký problém. Bylo tady ráno v tom prvním panelu mnohokrát padlo, že v Evropě, to byl mezinárodní panel, kdo jste tu nebyli, tak v Evropě obyvatelstvo tak úplně nevnímá koncept risku, třeba proti Severní Americe, a že je s tím potřeba něco dělat. A v České republice to platí obzvlášť. Ono to možná vyplývá nějak historicky. A proto já teda nesmírně vítám, že se má od základních škol, možná od 1. stupně, začít učit pravděpodobnost, protože to je jednak o tom, samozřejmě přiměřenou formou, že život je stochastický, aby lidé chápali, že se můžou sebelíp snažit, ale faktory, nad kterými nemají žádnou kontrolu, bohužel způsobí, že to nedopadne dobře. To neznamená, že ten člověk je podvodník a kriminálník, ne, prostě měl smůlu.
jedna věc. Druhá věc je, že to chápání konceptu rizika je potřebné pro podnikavost a je nevyhnutelné prostě proto, abychom podnikavostí zrychlili inovace a růst české ekonomiky. V českém školství bohužel teda peníze tečou do velmi špatné struktury a když teče spousta peněz do velmi špatné struktury, tak to nepovede k něčemu významně efektivně lepšímu a může to dokonce zafixovat nějaké struktury. Tady o tom bylo hodně řečí, o té rozdrobenosti, hodně diskuse o rozdrobenosti českého školství v tom vzdělávacím panelu. Já bych ráda řekla jednu věc. Opravdu nejde o to ušetřit, ale opravdu jde o vyšší kvalitu, jak tady několikrát říkala paní ředitelka Svazkové školy Vondrová a jak konec konců říkal současný i minulý pan ministr. Existují studie mezinárodní, existuje i jedna česká na tohle téma, není to ta studie PAC Research, je to studie, kterou si nechali udělat z CIO školy, které ukazují, že kvalita výsledků je nejlepší ne u těch malých škol, to vůbec, a ne u těch velikých, ale u takových škol, které mají, já to teď nebudu úplně, protože to mezinárodní srovnávání v různých systémech to vychází různě, v těch, které mají od mnoha desítek po nepříliš mnoho stovek studentů nebo žáků, ale to kvalitativní kritérium, bych řekla, pro širokou veřejnost je, že mají početnou sborovnu. A že v té sborovně probíhá, je iniciovaná, je stimulovaná konstruktivní diskuse. Čili musí mít od každého oboru aspoň 2 učitele a ředitele, který stimuluje takovou diskusi. A to pak vede k tomu... Vidět, že jsme Janu Matesovou měli pozvat i do předchozího panelu. Já se omlouvám, ale ono je to vlastně důležité i proto, že to školství nás musí naučit, že se budeme pořád muset učit. Vít Rakušan chtěl reagovat. Mě jste možná taky mohli pozvat tam. Mě ta oblast školství taky velmi zajímá a baví. Ne, ale já jsem se tomu dlouhodobě věnoval a hlavně tady chybí jedna představa, kterou stále jako nemáme a neumíme, nebo ještě jinak. My stále žijeme v tradici. My říkáme, že české školství je kvalitní a v tom žijeme. Neničme kvalitní české školství. A ta realita, teď nikoho neurážím, mám syna 7letého na státní škole a mám 14letou dceru na SCIO škole a jisté rozdíly vidím. A ty rozdíly vidím v tom, že ta SCIO škola vnímá trendy okolo nás a uvědomuje si, že ta základní kompetence, která protíná všechny předměty, má v sobě 4 složky. Tou složkou je vědomost, druhou složkou je dovednost, to znamená umět s tou vědomostí zacházet. Třetí složkou je nějaký postoj, to znamená dítě je učeno, ne že mu někdo říká, co si má myslet, to je taková ta zkratka, ale je učeno si vytvářet vlastní postoj. A 4. složka, obrovsky důležitá i pro budoucnost a pro trh práce, je návyk. A to je návyk se učit, to je návyk se vzdělávat, to je návyk si vytvářet postoj a to je návyk vnímat ten svět okolo sebe celistvě. A my se můžeme bavit o rámcových vzdělávacích programech a já to říkám často, určitě jejich zadefinování je absolutně stěžejní, ale pokud učitelé v téhle zemi nepochopí, že tohle je podstata toho, jak vychovávat, tak ani žádné rámcové vzdělávací plány nepomohou. Co s těmi, kteří ten návyk nemají? Já možná to doplním. My jsme vlastně zoufale špatní v tom, jak málo měníme práci. Češi se prostě zoufale drží zaměstnavatelů, který nevydělávají dost, drží se na svých současných pracovních místech. My máme nejnižší fluktuaci z celé Evropy a tohle je nějaký pattern, který to školství a asi společnost produkuje. To znamená,
jako my dokážeme zadotovat digitální vzdělávání. Dotujeme prostě 82%. Dotujeme to i firmám, jejich digitální vzdělávání. Máme poradce, který ty lidi dokážou provádět, když tu práci hledají. V tom jsou nesmírně úspěšní. 87% lidí, kteří jdou rekvalifikacima, si najde dobrou práci. Ale překvapivě ti lidé se toho bojí, zatímco třeba v Dánsku v maturovaném trhu je prostě 30% fluktuace a ty lidi se nebojí změnit práci a šáhnout si na trochu jinou profesi a na víc peněz, tak u nás ta společnost je vlastně zamrzlá. To hlavní doporučení, co bychom všichni měli říkat, je prostě jako nebojte se rekvalifikovat, nebojte se vzdělávat a nebojte se potom zkusit udělat změnu, protože i to, když jde člověk přes ten úřad práce, tak pak dopadne s 8% vyšší platem, dokonce u žen, dokonce ještě víc, dokonce když ho vyhodí, tak dopadne ještě líp, pak bude o 10% víc. Takže vlastně ten trh je zamrzlý, ty Češi mají dobrou kvalifikaci, i oni dokážou i s tím dokážou pracovat, i my jim v tom dokážeme pomoct, ale oni často neudělají tu poslední míli, aby vlastně tu svoji kvalifikaci pak zmonetizovali tou změnou, ať už u současného nebo u jiného zaměstnavatele. Marian Jurečka, Vít Rakušan, Jiří Švejcar. Já bych to stručně oglosoval, co teď říkal Dan Krištof. Vlastně jako chcete-li si vydělat více, zajděte nebo podívejte se na web Úřadu práce a využijte jeho služeb. Ale opravdu já jsem to tady před, myslím, rokem nebo 2 sliboval, že se to změní, že uděláme tuhle transformaci, já jsem to myslel smrtelně vážně a my to děláme. Ale to, co říkal Dan Krištof, ten příklad to Dánska, tak já jsem se snažil, ne, že úplně jsme schopni skopírovat Dánsko, to nejde jako z mnoha důvodů, ale teď jsme aspoň dali ten poměrně výrazný krok v tom redesignu podpory v zaměstnanosti, aby jsme ty lidi dokázali motivovat a podržet, aby měli tu odvahu a věděli, že ty první 2 až 3 měsíce je ten stát podrží mnohem lépe, když se to nepodaří, než je vlastně podporoval do posud. Tak to je důležitý krok, ten redesign v příštím roce naběhne, nebo v 1. 2026 jsem přesný. A druhá poznámka ještě k tomu, co říkal Vítek Rakušan, já to vnímám i jako rodič, taky velmi podobně, a nevím, jestli tady byl dneska pan ředitel Radko Sáblík, já ho vždycky jako rád zmiňuji, jak si představuju střední školy, a mnohokrát jsem na Smíchově byl a tam přijete v 6 hodin večer, ta škola je plná, protože ty děti nejdou domů, ty studenti, ne děti, jsou studenti a chtějí v té škole být, chtějí si rozšířovat ty své dovednosti, chtějí prakticky si šáhnout to, o čem se učí teoreticky. Já jsem měl teď syna na střední škole, taky soukromé, a vidím ty rozdíly mezi těmi některými státními nebo krajskými školami a ten syn tam mohl v té škole i přespat, s kamarády stavili funkční letadlo, a prostě ta škola jim nechala vlastně vytvořené naprosto kreativní podmínky pro to, aby se mohli rozvíjet ty svoje talenty rozvíjet. A to má být o tom, že do té školy chodím nejenom proto, že musím, ale protože mě to taky baví. Já mám pocit, že to tady zaznělo, že my vlastně nesmíme uvažovat o tom, že říkáme někomu, musíte se to naučit, ale vy chcete si s tím hrát, nebo chcete, aby vám to odlehčilo, ale 3 poznámky. Kdybych jako někdejší před 15 lety gymnaziální kantor řekl středoškolákům, děti, končí moje kariéra. Takže to je dobře, že se opravil. Ne, ale teď vážně, zase já nechci mít tak úplně pesimistický pohled, protože těch ostrovů pozitivní deviace v českém školství začíná být čím dál tím více. Je to mladá generace ředitelů, na to bych také upozornil. Je to jiná generace, mění se to, přinášejí tam nejrůznější trendy, ale bohužel, a to přiznávám, mnohdy je to celkovému nastavení systému navzdory a ne kvůli dobře nastavenému systému. To určitě tak je. A potom jedna poznámka, a ta už se týká toho trhu práce. No, jakým způsobem motivovat lidi, aby nezůstávali jenom v té jedné práci, aby pro ně nebylo cizím slovem pracovní mobilita, stěhovat se a podobně, ale hlavně se jako vzdělávat dál. No tak ale to je právě ten návyk se učit. A ten člověk, který se učí a vzdělává nezávisle na tom, jestli v ten aktuální moment chce měnit práci. To není člověk, který čeká na ten rekvalifikační kurz ve chvíli, kdy o tu práci přišel. Ale je to člověk, který se vzdělává a tím výrazně zvyšuje svoje kompetence. A to je absolutně propojené a logické, on také nabývá sebevědomí. A to nabité sebevědomí vede k tomu, že ten člověk je odolný a nebojí se změny. Jiří. Jenom rychlá reakce. Čísla máme 5,5 milionu lidí na pracovním trhu a v další dekádě na ten trh vstoupí 1,9 milionu nových. Jsou tam imigranti, je tam 75 000 ukrajinských dětí, ale je tam podstatná část těch českých, kteří jsou na těch školách. Takže nebavíme se o
pár desítkách tisíc lidí, ale je to opravdu jako masivní armáda lidí, kterým bychom měli, ten stát by měl pomoct být na to připravený. Co já vnímám je, že ten směr je správný a občas to děje. Mám taky 2 syny, jeden na státní, jeden na soukromý, absolutně souhlasím se vším, co bylo řečeno, ale já mám pocit, že je to takový jako velký tanker, který reaguje s obrovským zpožděním. My, když teď uděláme změnu, tak za 5 až 9 let ty lidi teprve dostudují podle toho, kdy ji dělám a budou nebo nebudou připravení. A my většinou reagujeme 2letým, 3letým zpožděním na to, co jsme aktuálně zjistili, co vychází ze starých dat. Takže ten náš jako poměr otáčení toho tankeru je obrovsky pomalý a tohle to musíme výrazně zrychlit. Ano, určitě ano. No ale u toho vzdělávání to prostě moc zrychlit nejde, protože to všechny politiky změn vzdělávacích systémů ve světě vědí, má absolutně největší efekt ze všech státních politik, ekonomických politik, ale čekejte na ten pravý efekt 20 až 30 let a musíte to vydržet a musíte být schopni vysvětlit veřejnosti, že takhle dlouho to trvá. Hlavně už nepochválí toho, kdo to udělal, že jo? To je jako jasný. Jasně. A já bych tady poslední větu k tomu, co by ty školy, nejenom střední školy, tam už ale od základní školy měli učit. Ještě bylo tady, oba páni ministři řekli, že jejich synové na středních školách nebo děti na středních školách mají hodně toho projektového učení. Já jsem vždycky říkala projektové učení od 2. stupně základní školy. Dneska u dobrých západních škol vidím od 1. třídy. Od 1. třídy prostě dáte dětem projekt přiměřený jejich věku, oni nějaké informace k tomu mají, na ostatní se aspoň naučí ptát, pracují týmově. To je to, co do té budoucnosti, která je plná nejistot, potřebují. A pak potřebují také ten svůj výsledek obhájit, prezentovat před těmi svými spolužáky, protože se musí naučit diskutovat, naslouchat a obhajovat. Anglicky. A anglicky, ano. Abychom uzavřeli tu část čistě vzdělávací, tak velmi jen stručná otázka. Opět se to týká chvály, náš jsem v kurzu, má skvělé výsledky, digitální transformace bude dalších x let hýbat trhem práce. Jak je zajištěna kontinuita financování projektu? Tak to je velká výzva. My víme, že teď máme peníze z Národního plánu obnovy. Ty peníze nám během zhruba roku a půl dojdou a v zásadě musíme od poloviny roku 2026 být schopni na to navázat a rozšířit ty možnosti, protože já řeknu, my dneska máme, si myslím, neskromně řeknu, takové už know-how, díky mnohým z vás, co jste tady v sále, a díky podpoře celé řady organizací, že kdybychom měli řádově ročně o 2, o 3, 4 miliardy korun více, tak do toho celoživotního vzdělávání jsme schopni velmi dobře investovat a té zemi se to vrátí. Takže o tom já se začnu v dobrém slova smyslu hádat při rozpočtu už na ten další rok, který budeme připravovat, to na 2026, 2027 a potřebujeme pokračovat dál. Jinak ta země prostě nebude mít tu schopnost konkurenceschopné, dobré, rozvíjející se země. A poslední poznámka, my musíme opravdu jako zvýšit ještě to zapojení středních, vyšších odborných škol a vysokých škol, aby i oni viděli obrovskou svoji vlastní příležitost v nabídce celoživotního vzdělávání. To tam zatím nevidím a snažíme se to jako opravdu trošku jako vyhecovat, aby se tohle začalo dít. Daniel se chopil mikrofonu, chtěl jste reagovat? No, když jsem nastoupil na úřad práce, tak jsem mluvil se Spirosem, který je generální ředitel úřadu práce v Řecku. On byl v administrativě Baracka Obamy a pak v té řecké krizi ho pozvali, ať to tam jde spravit. A on říkal, že první analýzu, kterou udělal, je, že chtěl vidět, kde skončily všechny ty evropské peníze. A zjistil zajímavou věc. Zjistil, že 90% teda promarnili, ale 10% toho šlo do vzdělávání nízkokvalifikovaných lidí a ten nárůst příjmů u těch nízkokvalifikovaných lidí, ten business case nahradil těch 90% a ještě šel do pozitiva. A my se budeme muset velmi chytře dívat na to, jak vlastně to vzdělávání brát, jako jestli to má business case a že úřad práce není kasička na peníze, ale je to normálně jako profit centrum a dívat se, kde ta investice má největší návratnost.
A jenom ať si to představíte, prostě když máte člověka, který je dělník, udělá se rekvalifikace na svářeče, což zase tak složitý není, tak prostě z 20 000 bere 40. Máme posledních 5 minut a vůbec jsme nestihli téma vlivu Gen AI na růst ekonomiky. A tady na to i míříte. Nejmenší pracovní fluktuace v EU, neměli bychom taky změnit kulturu štědré ochrany zaměstnanců vůči výpovědi ze strany zaměstnavatele, nemotivuje to ke vzdělávání. To pak samozřejmě má dopad na naši ekonomiku. A myslím si, že právě ten vliv Gen AI na ekonomiku je otázka na Dariu a na Janu. Tak budu moc ráda, když to stručně okomentujete v nám daném čase. Klidně. Já určitě věřím, jak tady bylo zmíněno, že vliv Gen AI na trh práce neprobíhá jenom lokálně. Je to otázka, kterou řeší každá země. Každá země to řeší s určitou mírou úspěšnosti, což znamená, že je to potřeba, je to úkol pro české školství, pro český vzdělávací systém udělat to minimálně podobně rychle, jak to dělají ostatní země, aby Česko v tom bylo konkurenceschopné. Protože jinak ti, kteří tomu budou rozumět, budou prostě pryč. A to už je vidět v rovině AI vzdělávání v rámci expertízy AI, vývoje AI a práce s AI systémy. My tady dneska to beru tak, že se spíše bavíme o AI skills v rámci schopností začlenit a začít používat AI nástroje v naší běžné práci. A to je úplně jiná rovina a nová výzva. Rozhodně. No, využívání AI a rozvoj AI, a nevím, jestli v tom budeme zrovna my jako země s velmi drahými energiemi, jestli v tom je ta naše podnikatelská příležitost, protože prostě všecko, co je založeno nebo na rozvoji AI, je velmi energeticky náročné. Ale ono to není jenom otázka samozřejmě toho trhu práce jako takového a školství jako takového, ale celé regulace, protože pro tyto profese, IT profese, máme tady spoustu velmi schopných lidí a utíkají v nějaké fázi rozvoje firmy, taky tady o tom už byla dřív řeč, když ty firmy potřebují růst, tak utíkají do zemí, kde je pro tyto inovativní firmy, pro ty velmi rychle se rozvíjející startupy lepší podnikatelské prostředí. Takže ono to je širší otázka. V tom vzdělávání ano, tak potřebujeme samozřejmě na digitální dovednosti se zaměřit zase od první třídy přirozeným způsobem, ale také na porozumění, teda jednak kyberbezpečnosti, samozřejmě pohybu v kybernetickém prostoru, ale také možnostem vnímání dat, práci s daty, analýzám dat, big data, dneska teda celé soukromé podnikání, to konkurenceschopné ve světě, je na nich založené. Většina lidí v budoucnosti s tím bude pracovat i ve svých soukromých životech. Takže tohle je něco, co školství musí na to. Ty generace dětí, které dnes vyrůstají, jsou ty děti, které už se narodily v digitálním světě a je potřeba s tím hodně pracovat, aby svět nešel rychleji dopředu, než naše schopnosti na trhu práce nebo na výsledcích vzdělávání. Ohledně lákavých příležitostí pro IT a AI profesionály v jiných zemích, tak Amerika je v dnešní době samozřejmě tím střediskem AI výzkumu a zajímavých aplikací generativní AI. Nicméně Amerika nemá téměř žádné regulace, které se týkají soukromí dat. Já v tom vidím AI Act a evropskou regulaci velmi pozitivně a věřím, že i když teďka to může vypadat velice lákavě jako krátkodobý způsob dostat se k zajímavějším příležitostem, tak dlouhodobě já pevně věřím, že budeme v Evropě rádi, že tu regulaci máme. A když jsme u toho nalákání těch kvalitních lidí, kteří třeba budou i inspirací, tak to je to téma, které jsme úplně nestihli. Proč to pořád firmám trvá, když si najdou experta, vyberou si ho, on řekne, jdu do toho, tak než za 8 měsíců, což jsem slyšela poslední případ, má to pracovní povolení tady, tak už dostal nabídku z Polska, dělá tam, takže do Česka prostě nedorazí.
Tak to je to, o čem já jsem hovořil, to je prostě nedostatek i v té digitalizaci a konečně po tlaku i soukromého sektoru. My jsme k tomu měli v letošním roce x sezení s hospodářskými svazy, komorami. Ten digitální systém se vyvíjí a bude tady třeba možnost pro firmy vyřízení, možná to bude znít, že to deformuje nějakou spravedlnost, ale prostě kdo má zájem o toho zaměstnance, tak si může i zaplatit za rychlejší vyřízení té žádosti v tom systému. Ta možnost tady bude. Bude se to vyřizovat online, bude možnost ty žádosti, aspoň jejich části, už od toho roku 26 podávat i v angličtině a podobně. To znamená takovéto jako české byrokratické prostředí, které výrazně brzdilo celý ten proces, už by mělo být i právě tím zákonem o pobytu cizinců a celou tou novou připravovanou soustavou přeci jenom trochu narovnáno. Marian Jurečka doplní. Já jenom stručně doplním. Dneska máme, nepletuli se, 10 zemí, kde jsme teď v letošním roce výrazně zrychlili příchod těchto pracovníků. Bereme to jako určitý pilot a v okamžiku, kdy se nám toto opravdu osvědčí, tak jsme připraveni u dalších bezpečných zemí hledat cestu, jak ten fast track pro tyto lidi umožňovat. Potřebujeme je a i firmy je poptávají. Máme tady dneska velmi dobré firmy v oblasti digitálu a oni ty zahraniční experty potřebují. Takže není to, že by se o tom mluvilo, že se to stane. Celá řada těch kroků pro to zrychlení se za poslední rok a půl fakticky stala. Z hlediska vydávání pracovních karet. A poslední poznámku, já nemám obavu o český pracovní trh ve slova smyslu, že by nám ti lidi chyběli. Samozřejmě porodnost je jedno téma, ale když si uvědomíme, že dneska nám pracuje zhruba 150 000 lidí z Ukrajiny, to říkal Vítek Rakušan na začátku, máme nejvyšší hodnotu z celé Evropy, ale zároveň dneska nám v těch odpovědích tito lidé říkají, že zhruba 65% z nich už by tady chtěla dlouhodobě zůstat a ono také budou přicházet jejich rodinní příslušníci. To znamená, k této skupině lidí, kteří tady jsou, pracují, jejich děti se vzdělávají, přibude ještě v zásadě další významná skupina, takže já tam nevidím těch 61 000, kteří by nám chyběli. Ti si myslím, že k nám postupně dojdou i díky tomu slučování rodin a příchodu lidí z Ukrajiny. Ač z pohledu Ukrajiny chápu, že to není žádoucí, ale to se stane, aniž bychom to my jako politici nějak zásadně mohli ovlivnit. Zrovna jsem chtěla říci, končíme pozitivní zprávou pro Česko, ne už tak pro Ukrajinu. Každopádně děkuju za tu diskuzi. Vít Rakušan, Marian Jurečka, Jana Matesová, Jiří Švejcar, Daria Hlíždělová a Daniel Krištof. Díky, děkuju, můžete se jít posadit na svá místa, díky. Ať stihnete přivítat vietnamskou delegaci, ano, za pana premiéra. To byl přehled všech panelů, které jsme tady na Aspen Annual Conference 2024 zvládli. A teď je na čase to krásně uzavřít a proto na pódium opět přichází ředitel Aspen Institute Center Europe Jakub Landovský a předseda správní rady Aspen Institute Center Europe Pavel Řehák. Krásné dobré odpoledne. Já jsem moc rád, že jste s námi vydrželi až do úplného konce a nebojte se, já nebudu rekapitulovat všechno, co se během dopoledního bloku stalo. Já pouze řeknu, že celým tím dopoledním blokem se nesla, řekněme, reakce na drtivé vítězství republikánů v souboji o Bílý dům, Kongres i Senát. A vedla k určité zodpovědnosti. Pan ministr Lipavský představil velice realistickou a zodpovědnou verzi naší zahraniční politiky. Misha Glenny se podíval s britským nadhledem na svět z pozice ostrova, který je vlastně chycen mezi Spojené státy na jedné straně a Evropskou unii na straně druhé. A pak promluvila Oksana Rubaňák. A ona je, přestože je poručice a kulometčice, velice slušně vychovaná, takže vlastně poděkovala za pomoc. A neřekla jednu důležitou věc. Neřekla, jak těžká situace na frontě je. Neřekla, že Ukrajina ztratila během posledního týdne zhruba to, co za minulý rok dobyla. To se ani v médiích moc nedočtete. Ale ten vděk
a ta důležitost té podpory, ta je skutečně na místě a my doufáme, že i ona si odveze z České republiky nějakou další pomoc. A pak následovat 2 bloky, já je shrnu v podstatě jednou větou. Obrana a zodpovědný přístup k ní a americké volby a všechny věci, které se týkaly toho, jak se Amerika do toho svého bodu té politické změny dostala, co čeká Evropu. A já jsem byl nesmírně rád za jednu důležitou věc. Byl tam s námi pan Boháček, kterému je 20 let a my musíme skutečně na všech debatách mít u toho mladé lidi, protože my často ty problémy řešíme na jejich úkor. Když se podíváme na letošní bilanci našeho rozpočtu, tak víme, že spoustu problémů jsme v podstatě odložili a posypali jsme je penězi, které bude muset jednoho dne někdo splatit. Takže to neberu jako naší benevolenci, ale jako naší povinnost, že ta nadcházející generace bude vždycky součástí těchto důležitých debat. S tímto bych rád předal slovo Pavlovi Řehákovi, který by vás patrně i pozval na příští ročník a uzavřel ten druhý blok. Děkuji, dámy a pánové. Za mě taky moc krát díky, že jste přišli. Já nebudu shrnovat ten odpolední blok nějak jako detailně blok po boku, ale když se nad tím zamyslím, tak jak dopoledne, tak odpoledne, jedním z hlavních témat bylo adaptace, schopnost adaptovat se, schopnost vyvíjet se, posouvat se a reagovat na to, jak se svět mění, ať je to v oblasti obranných schopností, ať je to v oblasti vzdělávání, nových technologií a tak dále, a tak dále. A já hrozně rád jsem slyšel, že plno věcí se už začíná dít. Minulé na loňské konferenci jedno z témat nebo jedna z výzev byla, pojďme s tím něco dělat, pojďme nenechat ty diskuze jenom tady na tomhle pódiu, ale pojďme každý z nás se snažit přispět k tomu, aby se věci reálně posunuly. A já jsem hrozně rád, že v mnoha těch diskuzích už zaznělo, ať už to bylo právě ve vzdělávání nebo v tom posledním panelu, že věci se daří a když se na to nasadí šikovní lidi a dá se tomu fokus a podpora, tak se dají věci posunout. Ale zároveň je ještě plno věcí, které musíme výrazně posunout. Ta mezera pořád existuje a musíme jít zalepit. A když jsem přemýšlel o tom, co by bylo super, kdybychom si odnesli každý z dnešní konference, tak možná si dovolím takovou malou otázku. Pokud už se některé věci dějí, ale pořád ještě existuje mezera, když budeme dělat pořád to, co děláme doteď, tak ji nezalepíme. Co začneme dělat, každý z nás tomu můžeme přispět. A ti z vás ve státní správě rozhodně výrazně. My v biznise můžeme výrazně pomoct, my v neziskových organizacích můžeme výrazně pomoct. Co budeme dělat jinak, než jsme dělali doposud, aby jsme tu mezeru začali ještě rychleji pokrývat? To je možná otázka, kterou bych chtěl, aby jsme si odnesli každý. Možná bude chvilku trvat, než si na ní najdeme odpověď, ale jenom tak se stane to, že ty odpovědi nebo ty otazníky budou odpovězeny a nezůstanou jenom otevřenými otazníky. Já bych rád využil téhle příležitosti taky k tomu, abych poděkoval vám v sále i vám, co jste se účastnili aktivně diskuzí v jednotlivých panelech. Myslím, že ta konference byla naprosto fantastická. Rád bych poděkoval Michale, ale k tomu se dostaneme potom úplně na závěr, tak jestli ještě chviličku vydržíte. Rád bych poděkoval organizačnímu týmu a celému týmu Aspenu, který byl na začátku roku ještě podporovaný Milanem Vašinou, a poté jeho podporu převzal Jakub, takže děkuji moc krát celému týmu i oběma ředitelům. Rád bych poděkoval správní radě, partnerům, sponzorům, prostě všem, kdo se na vytváření Aspen Community podílíte, protože já věřím, že to je pro všechny z nás nástroj, prostředí a základna k tomu, aby jsme se bavili o tom, co dělat, jak to dělat a aby jsme to potom taky dělali. Takže děkuji moc krát všem, díky za účast a těším se příští rok zase na zajímavých diskuzích. Věřím, že tam budou ještě větší diskuze o tom, co už se podařilo a bude méně otevřených otazníků, ale spíš těch věcí, které můžeme oslavovat. A jestli můžu, Míšo, poprosit, přidejte se prosím k nám a já předám slovo Jakubovi, aby vám mohl poděkovat. Samozřejmě dík patří z mé strany. Děkuji moc krát. Děkuji. Já už jsem si svůj tahák nechala dole, protože já už mám mlčet. Konečně, že jo? Myslím, že musíte mít pocit dobře vykonané práce, protože spousta těch věcí záleželo na tom, jak krásně budete vést tu debatu. A já si myslím, že se vám to opět nesmírně povedlo a chtěl bych vám za to za všechny moc a moc poděkovat. Já moc děkuju. To je krásná. Děkuji, Jakub. Moc díky.
Díky samozřejmě úplně všem. A uvidíme se příští rok na dalším výroční konferenci Aspenu a bude Aspen slavit 75. narozeniny, takže to bude určitě ve slavnostním duchu. Děkujeme moc.